tak si to reakční pic přeje a píce. Jste přímém přenosu, pecka. No, zdravím všechny, kteří dorazili na tento stream. Zdravím tady Patrika, Batemana, našeho oblíbeného koblíška, který mimochodem dorazil i na úterní herní random stream. Všichni dorazili na náhodný úterní random stream. Vnímám vás jako velice, velice krásné, silné a zdravé fanoušky. Nazdar Nikolko, zdravím všechny koblíšky. Hele, kolik tady máme lidí? Moment, ne takhle začátku. Dva souběžní diváci, v četu 50 lidí. No, matematicky mi to docela neštimuje ohledně toho YouTubeka, ale prosím. Nazdar Péťo995, doufám, že to není tvoje váha, to bys byl dvakrát těžší, jak si Běřan. <laughs> ty máme takový roustíček ze začátku. Zdravím všechny na dnešním streamu, dneska máme fakt jako dobrou chlastací hru, připomenuji ještě zhruba po nějakých 5-6 minutách. Dnešní chlastací hra bude, kdykoliv řeknu hlášku, dostaneš góla, nebo dáme mu góla. Pro ty z vás, co neví, co znamená, když někdo někomu dá góla, uh já jsem viděl seriál Narcos, že jo, a tam Pablo Escobar, když měl s nějakým dobytkem problém, tak mu zkrátka dal góla. A gola v jeho terminologii znamenalo, že ho prostě nechá zmizet. V mý terminologii to znamená, že je to někdo, že někdo je prostě jako ocas, jakoby chobot, idiot a tak dále, všechny možné nadávky, které si představíte, nebo mě prostě štve, slušně řečeno, takže když někdo štve, nebo je pro mě chobot, tak prostě dostane góla, jo, takže jakmile zazní dostat góla, tak se pije. Hned na začátek bych tady chtěl zmínit, mám to tady klasicky ve scénáři, že je zápas, zítra velký zápas, Brichta versus Mirca, když se to Brichtovi podaří, tak za A nedostane góla, za B bude to největší úspěch hned po Jirkovi Procházkovi pro český MMA. Přirovnal bych to k tomu, když Atila vyhrál Bellator, v době, kdy samozřejmě Bellator ještě nebyla taková střela. A zdravím Pavla, zdravím Dominika, zdravím Jana Hamouze, který si Hamouna. A chtěl bych tady připomenout hned z anketu, kterou tady máme, Red Flag u ženy, když nedělá Ačko, když fetuje, nebo když je očkovaná na COVID, či poslední možnost, když se nemeje. A jakmile ukončím anketu, tak vám tady řeknu můj osobní názor na největší red flag, který ti žena může říct nebo sdělit, jo? To je hlavní věc. Další, co tady budeme probírat, mám tady reakční příhody, záchrana života, poděkování a bouračka. <laughs> to jsou příhody, ty vole. Ahoj, Ondro. Témata streamu máme segmenta a jeho vnímání YouTubeka, potom Flygun a ban na Twitchi. OK, je to dnů stará záležitost, takže de facto, jak se to stalo před rokem, ale mám k tomu svoje pointy. Zdravím Violu, zdravím Jakuba Hrona, zdravím Hanéze, zdravím Eresa. Doufám, <laughs> že nejsi golf Eresovej, jestli jo, tak jsi střelec. A... Potom tady máme k tomu ještě doplňující komentář ohledně Čeka, Čeklauda Resta, který taky spolu řešili nějaké věci ohledně Twitche, tak si něco řekneme k Twitchi. K tomu segmentu si pak řekneme klasický výdělky z YouTube, aby jsme tady jenom nelakovali názvem. Jo? Vám to prostě tady řeknu černý na bílým, nebo bílý na černým, to už je jedno, to záleží, kdo vede, že jo? když se budeme bavit o té erotické sféře. Takže jdeme na to, probereme asi můj vysoký body count. <laughs> a tak dále, a tak dále. No to jsou témata, ty vole kluci, máme to projetý rychle a já vím, že to není golf RS, to je oktávka RSová, vole, ale, ale... může být, hele, když tam napíšeš RS, tak máš RS. Každopádně ano, lopata, kdo si pamatuje, před 6 lety to byla velice dobrá lháška, používal si ji hodně často, když jsem o někom chtěl říct, že dostane góla, ale jiným způsobem, tak jsem řekl, že je lopata. Takže přátelé, já si myslím, že jsme tady uvedli všechny témata. Jak jsem zmínil, popřejeme Brichtovi štěstí v zítřejším zápase. Když by vyhrál KSV titul, což se nepovedlo jak Buchingerovi, tak Kinslovi, tak by to byl fakt jeden z největších úspěchů pro české MMA. Takže štěstí přeji a bude přáno. Když to Brichta nezvládne, dostane góla. Takže jdeme na ráční příhody. Vezmeme to po pořadě, začneme poděkováním. A, poděkování. V pátek se mi stala taková věc, ztratil jsem tisíc korun. Prostě nejsem zase takový frajer, jak si o sobě myslím a jelikož jsem měl žaludeční problémy, utíkal jsem na záchod, sáhl jsem na telefon, vytrousl jsem tisícovku, bylo mi blbě, nevšiml jsem si toho a Zkrátka byl jsem litran do minus. Tak jsem to hlásil, včera jsem to ztratil na busáku, kde je to samá fetka, zloděj, lupič, kriminálník, bezdomovec. Hlásil jsem to, jestli tam mají kamery, paní, že nemáme kamery, tohle to, že se ztratila tisícovečka a už jsem se tak nějak v reakčním nebi smířil, že je na, na se to jakoby prdeli, jo, v průč, prostě fuč, tisícovka v hajzlu, že jo. Tak takhle mi takhle slzá jedna, jo, tak jsem si tam chtěl vytetovat po vzoru vězenkyň. Neudělal jsem to, nevadí. A v pondělí jsem šel na to samé místo, zastavila mě Borka a máš tady tu tisícovku, takže jsem se zeptal, jestli se paní tady nechala na sebe kontakt, že bych nějak poděkoval. Paní nenechala žádný kontakt, takže jí chci poděkovat prostřednictvím streamu, neboť stoprocentně sleduje, no, nesleduje, ale alespoň můžu takhle veřejně poděkovat za něco, že se takhle jako povedlo. Prostě se najdou ještě stále slušní lidé. V noci se mi zdálo, že se mi doručoval balík. Kámo, nemluv mi tady o snech. Mně se zdálo, prosím tě, že jsem šel pěšky a najednou takhle jakoby zatáčka směrem dolů. A tam zaparkovaný moje auto. Tak jsem do něj vlezl. Teď to auto se sesunulo, protože jsem zjistil, že mi to auto ukradl Aleš To se mi v tom zdálo. A on za mnou přišel a teď to auto se mi začalo rozpadat a úplně mi řekl, že bych si měl koupit nový auto. Ne, no, já jsem tam měl ve svým snu svého klasického reakčního golfa plus Beira. Takže o snech mi tady nemluv, protože mě se tenhle ten týden fakt zdály psychedelické blbosti, anebo se mi zdálo o Beirovi, jo? Takže jako kámo, nesouhlasím s tím, že by to bylo nějak skvělý, ale bacha na ty sny, jo. Takže jestli jsem tě doručoval balík, tak si myslím, že to je v pohodě, jo. Furt lepší, než dostat góla, nebo, nebo prostě, když se ti rozbíjí auto, jo. To se mi často stává. A hlavně já ve snech neumím bojovat, jako by musím látit jo. A neumím se ve snech vůbec soustředit, jako na jízdu autem a tak. vždycky jedu a zdá se mi, že mi ten auto, nezatáčí a furt se nějak záhadně držím na silnici. Takže to by byla první náční příhoda, reakční příhoda číslo dvě. Máme bouračku, hele, ty vole, je to takhle jakoby k Ternu, což je obchodák s českým zbožím, prodávají tam monstry, nevěděl jsem, že monstr je český, <laughs> evidentně v Ternu, jo, <laughs> takový drobný roustíček na obchodák, klasicky, a ty vole, přijedu tam, že jo, a najednou borec couvá a mrd do dodávky. Naštěstí to zastavila jakoby plást, zastavila to pneumatika, tak já vylezu, koukám na borce, borec taky vyleze a No, no, jako, já jsem vůbec nevěděl, že jsi tady jako přijel, no. Já už tady mám Peugeota, no, a on jako, on ty senzory jako nemá tak dobrý jako jiný auta. A já říkám, zpětný zrcátka jako nic. A Borec jako, no víš, to, A tak mu říkám, Prahere, ty jsi naboural do 3 metry vysoký červený dodávky. Co kdyby tam byla důchodkyně? Co kdyby tam bylo malý dítě? Prahere, nic, vole. Takže, prosím vás, Přátelé, nespolehejte se vůbec na nějaký senzory a blikačky. ty do zpětných zrcátek, nebo se otočte, pokud vám to krční páteř umožňuje. A zdravím tady Petra Krauze, a.k.a. P2TV. Péťo Krauzi, koblíšku, máš tam skvělou profilovku Píty, když byl mladý, nebo jsi mu jenom brutálně podobný. Všiml jsem si tvýho komentáře u veliká, kde si Frajerovi řekl, <laughs> aby tomu dal trošku energie jako já. Je, cením názor ty vole, ale zase jako opatrně, jo. On má takovou tu klidnou, a získou náturu a ty mu to úplně takhle posereš, jo? Takže, takže přátelé, to by byla druhá reakční příhoda. A potom třetí reakční příhoda. Dneska jsem Borce zachránil život. Hele, že jsme spolu zezadu, vzadu, ne ze vzadu, do, vzadu, do skladu. Chtěla mi něco ukázat, že jo? A najednou, bum, pavouk. Kámo, Borka mi skočila takhle na záda. Cítil jsem normálně vagínu na zadní části krku, jo? A ty vole, hned jsem prostě pavouka zneškodnil, že jo takže dostal góla, klasicky pavouk, a záchrana byla zvládnutá. Takže to by byly ráční příhody. Přejdeme na komentář týdne, který je taky velice důležitý. Vyjádřím se tady ke klasickému komentáři. Mimochodem, nebyl z TikToku výjimečně. Komentář týdne je: sestříhávej témata ze streamu do kratších, max 20-minutových sestřihů. Bude to mít větší dosah? Asi ano. Asi by to mělo větší dosah. Nicméně já si tady chci budovat to, aby mi lidi chodili na stream, aby mi tady šlapal chat, abych tady měl prostě lidi, aby tady lidi chodili rádi a hlavně, aby ty lidi potom sledovali streamy ze záznamu. Mně je jasný, že když bych ty videa nasekal, zapráskal bych s tím totálně kanál, který by byl velká nepřehledná žumpa, která by zkrátka pohltila takový ty kvalitní reakce, který dělám klasicky předpřipravený. A popravdě bych si musel jako říct, že by to nebylo úplně dobrý. Asi ano. Na čísla by to eventuálně mohlo být rychlejší. Na druhou stranu, já jsem osobně toho názoru, že pro mě je lepší si to budovat všechno v klídečku, pomalu, mě to YouTube nikam neuteče. Já tady budu minimálně s tím, že máme dobrou genetiku, že můj děda prostě se dožil vysokého věku, můj druhý děda je taky velice vysokého věku. Já budu točit reakce ještě v 90 letech, takže dost pravděpodobně nepotřebuji nikam chvátat, jo? Takže, hele, pomalečku, polehoučku, pimp, pijánko, jo? Takže já chci prostě, abyste tady si pustili tři hodinový stream a sledovali tři hodinový záznam a ne, abyste pak si řekli, proč bych sledoval streamy celý, když si můžu pustit tři témata, který pstruh z toho naseká. Jo, když se tady mrkneme na Agraus reakce, jen to takhle projedeme, jo, tak tady vidí, že tady má prostě x věcí a přirozeně Agraus má třeba 5 až 6 tisíc lidí na streamu minimálně a ty reakce na úkor té sledovanosti, některý jsou úplně zapadlý, prostě 16, 17 tisíc, některý trošku vyjedou, když jsou zajímavější na 60, na 50, ale nemyslím si, že to je pro mě osobně cesta. Na zdar zesku. Je to ten stream bez špetky duše? Ne, to ten stream je bez špetky humoru, bude to čistě suchý. Jo, neřeknu tady dneska ani nevtip. A jestli jo, tak se napíchlastu. Takže to by bylo k témat, tématům, ještě tady projdeme klasický memečko týdne, jo, z pátečního herního streamu, e, mám je v plánu dělat tak nějak random náhodou, jednou za nějakých 14 dnů vždycky, jo, nechci to přehletit zase, přeci jenom vnímám, že to je ode mě jeden z nejhorších kontentů, prostě hrát hry je nejhorší kontent, i e, když psal mi můj moderátor Sonic, že jo, je mu země lehká, <laughs> teď jsem mu tady oficiálně, dal mu tady rest in peace, Psal mi, že je to velký moderátor, že byl moderátorem na několika streamech, kde bylo hodně herních streamerů a musel jakoby podotknout, že jsem neustále mluvil, neustále jsem dával. To znamená, že jsem pravděpodobně lepší gameplayer než <laughs> většina youtuberů. Tak, dost flexení, přátelé. Máme tady memečko týdne, máme sestří týdne. Schutí do toho, jdeme na segmenta. Ještě než dám segmenta, protože to samozřejmě nás chlapec jakoby uspí takzvaně nudou. Tak tady si dáme jedno krátké video od Haftora, který ta Elephant Bar, já tady vypnu WhatsApp, protože mi píše nějaká kunda, který chtěl poradit s tréninkem. Vrážko, předtím radši na stream ty vole, a neptej si mi tady na blbosti. A tady máme Haftora, který se bude pokoušet o světový rekord na elefant Barku, na kterou má svůj světový rekord, myslím, že 474 kg nebo 480, pokusí se ho překonat a mrkneme se na jeho relativně hodně 454 kg. Jo, jakože ze světa sportu taková vsuvka, jdeme na to. Was performed dres, normálně jenom klasický osmičkový tračky. Jo, myslím si, že vzhledem k tomu, že je 9 měsíců po zranění a že nemá svoji bodyweight, co měl, tak je extrémně silný, extrémně se si bude zlepšovat. Myslím si, že dá si světák elefant barce a přeju mu, aby ji zatáhl i světák a zavřel všem hubu, protože je to nejlepší deceptor současnosti, že jo, 501 zatáhl jak papír. Chápu, že to většina lidí, hlavně teda Eddie Hall, ale Eddie Hall je v tom trošku trouba, takže jako ať si myslí, co si myslí. A <laughs> Prihledej si novýho moda, já do svých 90 let nevydržím. Vydrží Soniku, zařídím, jo. Myslím si, že ti tady Veronika Kordovská klidně ráda udělá masáž, aby tady žil klasicky minimálně do těch 100 let. Takže, přátelé, nedávám si nic večer, měl jsem na naposledy, teď jsem měl tohle, udělal jsem si kuřecí prsa na kary se zeleninou, takže nic do nosu jsem nedával, od toho tady máme jiný reakční youtubery, nejmenovaný. A my můžeme přejít na segmenta, jo. Takže segment tady klasicky vydal celkem pěkný video, Uh, jak YouTube zařídí, že můžete dát výpověď v práci. <laughs> pokouším se, pokouším se, <laughs> klasicky, jo, je to můj reakční cíl. Ale padlo tam pár myšlenek, pár zajímavých bodů. Já jsem to chtěl probrat už na minulém streamu, a minulém streamu nebylo dobře, takže si myslím, že to můžeme dát klídku dneska, protože tady to téma je stále aktuální, vzhledem k tomu, že kanály padají jak mouchy, že jo, chudák čekal, to odkadil, teď samozřejmě se může objevit ještě někdo další, komu to prostě takhle vypálí. A přesně tak, jak tady píše Georgie Hawking, vydržel 76 let, takže se čeho bát. A Hawkingovi říkali, že umře v dětství a frajer podívej se, jo, dožil se tolika let, přinesl obrovský úspěchy pro vědu a... Jeho knížky jsou napsané velice dobře ohledně vesmíru, jsou to psané takzvaně od chytrého člověka pro blbce, takže jsem je pochopil bez problému i já. Doporučuju Hawkingovi knížky o vesmíru a tak dále. Takže ať tady nemáme jenom vzdělávací téma, jdeme na pana segmenta, jo? Pak se můžeme vyjádřit, zhodnotím tady klasický segmenta, jak na mě působí a tak dále, co si myslím o tvorbě a tak dále. Znáte to je prostě klasická standardní reakce, takže schutí do toho a půl je hotovo. Dozvíte tajemství YouTube, když si jim chcete živit full time. Je to totiž asi rok a půl, co se mě všiml YouTube algoritmus a od té doby mi to změnilo život. Mohl jsem pro vás začít točit různá videa, pořídit si lepší kameru, lepší gír a věnovat se tomu, co mě baví. Za tu dobu jsme si společně řekli, proč by dávno měli skončit Simpsonovi, nakoukli jsme do jedné z nejpodivnějších zemí světa Turkmenistánu, popsal spolupráci KLDR a Česka i to, jak je Klasicky, jo, takže tak jako uvedení, že jo, máme tady drobný flex, co všechno zvládl. Hele, zvládáte úplně na poru na rychlosti 1,25, ne? Já si myslím, že Koublíček sem tam mluví rychle, protože má připravený videa, má tam víceméně minimum blbostí, co by říkal, takže si není jako není FOIK úplně nějak důležitý ho sledovat extra rychle, takže 1,25 si myslím, že bude optimálka. Ale musel jsem tady trošku stumit hlasitost, protože Borec má maličko přepálený videa oproti ostatním, takže kdyby vám to náhodou neladilo v uších, tak samozřejmě dejte vědět. Jo, a ještě bych tady chtěl Frajera, který psal komentář. Na můj herní stream, já tady ten komentář musím najít, jo. Borec poslal 49 korun, takže si myslím, že je moje právo se k tomu klasicky vyjádřit, že jo, protože za donaty se musí do děkovat, jinak je pak lidi neposílají. Jo, jak si lidi vychováš, tak to máš. Proto máme tři hodinové streamy, abyste se chrátka naučili sledovat 3 hodinový obsah se mnou. A musím tady koblížka pochválit, jo, povedlo se Borcovi. Jo, no, tady klasický reakční stronghold. Uh, odpolední mám zdárně za sebou, tak pojďme na naší oblíbené reakční debice nahrát nějaký ten watch time. Jakoby nestačilo se minulý jeden po večerech stěl. Komplet všechny záznamy. Díky za záznam. Hele. Tady tohle to uh, já cením na spoustě lidí, co mě třeba záhadně objevili uh, videem od Bejra, videem na Knedlíčka, nebo na nějakým streamu, nebo jim to řekla babička, že se pstruh vrátil. A frajer prostě přijde a řekne si, ok, tak co si pustím, zkoukne videa, že jo, má prostě jenom dvě, hotovo, ty vole, to má za 30 minut vy vyřešený, bum dnes bez stream, vodnul ho a jede každý stream a za týden to dá. A pak přijde v pátek na stream a napíše to. A takových lidí bylo hodně a takových lidí se skutečně vážím, že prostě to jsou fakt lidi, kterým jsem chyběl a který sjedou celý content. Jo, hned po reakčním knedíčkovi jste prostě šikovný a máte mě perfektně. A zdravím Miroslava, krále Miroslava, jsem rád, že dorazil tady království, ve kterým se může zpívat. A jedeme tady dneska segmenta. Já ještě jednou připomenu všem, co dorazili pozdě, máme chlastací hru, jakmile někdo dostane gol, jakmile řeknu, že jsem někomu dal gol, může se chlastat alkohol. Jo, takže chutí do toho a pokračujeme na pana segmenta. Těžké zmizet a už se nikdy nevrátit, nebo jak velké korporace vydělávají miliony na nostalgii. Popsali jsme si různé věci kolem nás, jak nás ovlivňuje technologie, psychologie, jak se žije jinde. Původně jsem si nemyslel, že by se to mohlo dostat až sem. Nemám nikoho slabého známého, kdo by mě doporučil. Algo Každopádně takový důležitý detail, bráško, až budeš točit v 50, ten mikrofon fakt v ruce nezvládneš udržet, jo, to se budeš klepat jak dědek. Doporučuju do budoucna, vím, že to je docela svek mluvit do mikrofonu z ruky, ale osobně bych byl raději za stativ, jo, ale to je samozřejmě věc kusu, jestli tě baví držet něco v ruce. Jako chlap jsem schopný to pochopit, já sám si teďka mačkám hadičku během streamu, jo, takže tak. Algoritmus to zařídil za mě. Zařídil, že můžu dát výpověď v práci a věnovat se jen a jen jemu. No a potom se mnou začal tak trochu věnovat. Řeknu vám realitu, které musíte čelit jako profi youtuber a kterou vám moc lidí upřímně neprozradí. Třeba pro... Já vám i prozradím, že jo, který musíš čelit jako profi youtuber. Když jdeš do nákupáku, chce se s tebou vyfotit malý vaší, to je celkem fajn. Když se s tebou chce vyfotit malá Tereska a chce tě obejmout, tak už to tak moc fajn není, je to tam samá kamera, jo, takže kluci, to je jediný je mínus, ale jinak samozřejmě být youtuber je krásný, potvrdí to i reakčník Nedíček, který se stal oblíbeným, jo, já jsem si četl, teďka jsem se koukal na nějaký rok starý video, ten tam dostával jenom hate. Jeho to musí hrozně hrát, že je konečně oblíbeným youtuberem a oblíbeným člověkem. No jo, no, bohužel se vrátil jeho reakční vzor, který ho poslal do hajzlu, no. <laughs> Já jsem chcanka, no, neuděláte nic, přátelé, jdeme na, na, tady na segmenta. Jak říkám, ale toto video bylo dost od něj celkem zajímavý, kde řekl i nějaký nějaké své názory, postoje, protože... A to je u něj asi největší průser, můžu ho tady hned zhodnotit na závěr. U něj je největší průser, že on si udělá prostě research nějaký téma, nastříhá, no napíše si scénář, udělá video a víceméně říká obecný fakta říká obecný fakta, což není špatný. Tím pádem ty videa mají nějakou informativní kvalitu, ale je to taková mluvící Wikipedie. A tím pádem, že tam nepřikládá svoje názory a svoje postoje, tak ty lidi se za mě osobně s tím nemají jak stotožnit. To znamená, že ten kanál nazbírá tolik lidí, kolik lidí zaujmou ty jeho témata, ale když ten člověk začne dělat třeba něco jiného, tak je pro něj podle mě problém, aby se ty lidi na něj přeorientovali. Víš, co myslím? Že když prostě Ho vidí, Tak vidí tu tvorbu, prezentuje se tvorbou, což je, myslím, že je úplně v pořádku. Prezentuje se nějakou kvalitní tvorbou na české poměry, ale není to osobnost. Jako třeba Jakub Angel, Filip Grznár a jiní sportovci. Jo, jakože když se prostě podíváš na některé určitý typy lidí, co jsou známí na internetu, co něco prezentují, nějak se tam chovají, tak mají nějakou osobnost. A u segmenta je pro mě osobně problém, že u něj jakoby osobnost nevidím. Jo? Že vlastně ta tvorba je taková, že je vyloženě, prostě je to přeložená Wikipedie jakoby formou, formou vole, videa. Jo? V pohodě není nic proti tomu, ale když se na tom mrkneš, tak jakoby ten člověk to by nic nezanechá. A to si myslím, že je problém na to, aby do budoucna potenciálně třeba ještě víc rostl. Jo? Ale to je jen můj pohled, říká to tady malá chcanka, ale více, víte, jak to se mnou je. Je jak NPCčko. Vašku zajíčku, Hrubě řečeno, ale v podstatě ano. V podstatě ano. Jdeme dál. Proč youtubery tak často s tvorbou končí a to i ti úspěšní? A odpovím na otázky, které jste se mě ptali na mém Instagramu. Já jsem Tony, tohle segment. Tenhle o tom, jak YouTube zařídí, že můžete dát výpověď v práci. Tohle video by měl až. Uh, každopádně bych tady odbočil. Uh, víte, co mi vadí? Nejvíc, ale hned úplně. Kámo, nejvíc mi vadí jak tam nemá na začátku to velký písmeno. Já vím, že to je drobný detail, ale frajer jakože na to, že dělá dražinu, tak tady tohle to mě vždycky tluče do očí. Já vím, že to tak dělá záměrně, ale hlavně hlavě o to zrovna celkem jako štvé, no. Každopádně klasický Filip, jsem rád, že si stěl svůj stream, jsem ještě víc rád, jsem stěl už konečně zpátky a posíláme lásku. Prosím tě, lásku si posílej svoji přítelkyni, tady se posílej jen donaty, jo? <laughs> Takže tak, jdeme dál až dokonce zhlédnout každý, kdo chce být youtuber. A nebo ti, kdo chtějí pochopit, co se děje za oponou téhle aplikace. A aniž bych to totiž čekal, tak jsem se nechal vystavit experimentu novodobého digitálního povolání, které lidstvo zná jen několik málo let. YouTube začal svůj monetizační program v roce 2007. To není tak dlouho. Navíc být youtuber tehdy. Že pán YouTube, jestli začal monetizační program v roce 2007, tak když začalo? 2.5? 2.6? Tak nějak? Vy to někdo za mě, já mám za to, že začalo 2.5, že tady první, nebo 2.4, takže monetizační program po třech letech a ty první legendy byl takový ten tlustěk, co tam dělal ten Star Wars, že jo, pak ten frajer, co zpívá My Lachy, a dost krásně tady tyhle ty internetové hvězdičky rádoby by spopularizoval a se zes, udělal ze South Park v jednom z dílů, jo, takže to byla jako výborná věc, no. Není pokrytecké, že knedíček dělá, kdo je, kdo není, vzor pro děti, ale dělá reakce na OFAS, které můžou taky vidět děti. z uh, úhlu pohledu to samozřejmě pokrytecký je, ale On dělá reakce na OnlyFans jenom proto, že je toho největší fanoušek, jo? Takže tak, klasicky. Ale to samozřejmě nemám ověřený, jo? Ale holaky jsi mi psala. <laughs> ne, nepsala, ale <laughs> jenom mi teda sdílela, sdílela mi TikTok, díky holi, jo? Můžeš se pak stavit, až dojedeš z Tajska, uděláme spolu nějaký, nějaký nový fotky. <laughs> na tvůj OnlyFans, chci z toho 30% klasicky. A, a tak dále, jo? Takže, takže tak, a nebo nedoráš a když nedorazíš, tak dostaneš góla. jo, jdeme dál. Třeba v roce 2014 a potom dnes znamenalo vždycky úplně něco jiného. Pokud jste na YouTube dlouhé roky jako já, možná jste si všimli, že celá řada dobých youtuberů, který jste měli rádi, skončila. Je mi 30. Viděl jsem toho dost a dopadly různě. Někteří přešli do reklamky, jení si založili produkční společnosti, no a někteří se prostě úplně stáhli, vyhasli nebo prostě zmizeli neznámokam. Například Jirka Král, jo, ten vlastně utekl doslova, jo, ty vole, tak dobrý Minecraftový hráč to byl. Musím si teďka koukat na jeho starý tutoriály, proč herní stream byl velice, velice povedený a velice populární. Dokonce jste mi tam psali, abych začal hrát Minecraft. Přátelé, jako jo, já se kvůli vám ten Minecraft naučím, napíšu Jirkovi, ať mi dá základní školení a vlítneme normálně na to. A South Park udělal dvoj díl na PewDiePie. Uh, Danieli, já si myslím, že South Park udělal celý celou sérii na internet jako takovej a PewDiePie tam pak byl ve dvou dílech ke konci se objevil. Nebyl to přímo díl na něj, ale udělal celou sérii ohledně YouTube a vydělávání. Jo, jakože to byla taková ta slabá éra South Parku, kdy oni dělali celou sérii jakoby tematicky a byla strukturovaná a navazovala na sebe a bylo to vlastně nejsmutnější období South Parku, protože to byla nejvíc slabá, slabá jakoby, tvorba od nich, jo? od Trey Parkra a Matt Stona, nebo Matt, tak nějak si to říkám správně. Když tak mě samozřejmě opravte v chatu, napište, že jsem idiot, že neznám ani jména dvou tvůrců South Parku, klasicky. Jo? nás jste se někdy sami sebe ptali, proč se to děje. Ještě než se k tomuhle dostaneme, pojďme úplně na začátek. Jedna z nejčastějších otázek, kterou jste se mě ptali na Instagramu, totiž byla: Tony, jak se k tomu celému vlastně dostal? Lidi, já už jsem naučné věci vyráběl na prvním stupni základky. Můj asi první výtvor nebylo video, nejbrž tenhle atlas. Byly tam všechny kontinenty a bůh ví, jak selektované země, no a vypadá takhle. Součástí je její obří mapa, ručně dělaná na starý balící papír, co jsem vyštrl. Kámo, není to špatné, hele, jako... Hezký, no, já zase jsem byl už vlastně od malečka reakčním youtuberem, protože jsem se živil pusou, byl jsem ukecaný. Veškerý zkoušení jsem měl vždycky zajedná bez učení, jo? takže já jsem věděl, jak věci okecat, věděl jsem, jak téma správně pojmout, to mi tak nějak zůstalo. Dokonce i tehdy při předávání maturitního vysvědčení, mimochodem maturita bez učení, klasický flex, tak to jsem dosáhl tehdy toho, že měl mluvit jeden ze spolužáků, měl prostě mluvit před těma lidma a říkat tam nějaký ten proslov a všechno tady tohleto a borec byl úplně z toho vyklepaný, takhle jsem mu klepala ruka, vole, a to tam jenom seděl a říkám, takhle jsem k těm přišel, a štěl se jsem do něj ramenem a řekl, hele, já to vezmu za tebe. Já dal jsem klasický proslov, poděkoval jsem tam všem, ty vole, Farajerovi na keyboard, co tam hrál, poděkoval jsem lidem, co ani neznám a vidím je poprvé a naposled v životě. Hlásil jsem tam, rozesmál se tam obecenstvo a v té době jsem věděl, že budu jednou reakční youtuber. Dokonce za mnou přišli i ty lidi z toho magistrátu a spolužák, by rodiče spolužáků, řekli mi, že to strašně kam dotáhnu. Učitelem řekli, že to kam dotáhnu. A ty vole, já jsem, já jsem se stal jenom reakční chcankou na YouTube, takže jako nevím, jestli se to dá brát jako úspěch a... Asi jo, hele, asi měli pravdu, Já jsem vlastně, <laughs> jsem se nejznámějším jihlavským youtuberem, což si myslím, že hned po vlastnění nějakého dolu na černý uhlí je veliký úspěch životní, jo, takže takže jo, paní učitelky měly pravdu klasicky, takže tak. A jestli by si prosil zpět video pepřák v Fighting, Selfish, Bráško, něco takového si myslím, že určitě bude. pak tady k oblížek píše, že Valery zná osobně a říkala, že pan si viděl jednu Jo, zrna holakis, bla, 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 jasný, jasný. hele, o tom se asi ani nemusíme blavit klasicky, Filipe, že by oblížek, to s holkama neměl už od malička těžký. A Verčo, kam jsem chodil na střední, chodil jsem na obchodní akademii a státní jazykovou školu s právem státní jazykové zkoušky, je hlava, jo, zkráceně OA a Još je hlava, takže. Takže tak, ale vždycky hrozně rád flexím tím názvem a mám ho krásně naučený, budu ho recitovat i ve spánku, takže pohoda. Ale schutí do toho jdeme na segmenta, jo, segment tady flexí, že vlastně tě co dělá od malička a že se mu to pak hodilo, ten koncept tvoření i do videí, to já souhlasím, není na to, když máš nějaký muster, podle kterého pracuješ, jo, já jsem se zase živil tlamou, já už jsem od malička věděl, že v roce 2023 začnu dělat reakční streamy a jak vidíte, můj plán do písmene a do puntíku vyšel trchal někde doma. Prostě řekněme, že dělat si různé věci na koleni, co předají nějakou informaci dalším lidem, mám v krvi už nějakou dobu. Tehdy mě ani ve snu nenapadlo, že bych to ne, mohl ho. dělat i pro další lidi a že bych za to mohl dostat zaplaceno. I když jsem o tom už v tom dětství dávno snil. Když jsem se přestěhoval do Prahy přes různé joby, přičemž první z nich zahrnovalo i počítání obřího množství peněz v jedné firmě, kde kradl František Procházka, dostal jsem se k psaní. Počítání peněz, takže týpek evidentně dělal pro pana Escobara, že pak dával lidem góly. Takže ceníme jeho bývalý zaměstání. Jdeme dál. Brácha nacová před peny do autobusu. Uh, tvýho brách je mi líto, že nacoval do autobusu, měl by samozřejmě vrátit řidičák a já jsem se s tím, s tou mojí dehodou, ne, do mě borec nacoval, já jsem se tomu pochlubil mimo moderátorovi a kámo, za hodinu a půl mi posílá fotku, že Borka vole do něj nacouvala ze dvou metrů. Tak jsem řekl, pošli mi SPZ, poslal mi SPZ, Borka dostane góla, jo, takže, takže tak, hele, hláška dnešního streamu, když se někdo naštve, tak dostane góla. Jdeme dál. Postupně jsem se propracoval k profesionální novinařině, kdy jsem dělal rozhovory z politiky, ale v jedné chvíli jsem k tomu chtěl se naučit i stříhat a občas si natočit něco na volnější téma, které mě zajímalo. Prostě se do něčeho začíst, nacházet si o tom kvantum informací, ty ověřovat a potom předávat dál. Princip novinařiny zaobalený do natáčení videí, který mě bavilo. V srpnu 2022 jsem si zaplatil první kurz na Adobe Premiere Pro a začal jsem stříhat. Už tehdy jsem věděl, že chci nějaký YouTube kanál. A potřeboval jsem dobrý jméno. Něco, no, co se bude do... Odbočím, já jsem v Canka co furt ve Vegasu, ty vole. <laughs> nějaký 12, ty vole. Jakmile tam dáš jiný rozlišení než HD nebo Full HD, tak ti při rendru spadne celý stream. Jakmile tam dáš něco na výšku, rendruješ to zase na Full HD, tak ti spadne celý video. Takže jako popravdě žádná sláva a <laughs> budu muset Sony Vegas dát góla. Jo, <laughs> ty vole, jakože jestli tady někdo chlastá, tak si myslím, že má v sobě tak minimálně už 8 panáků a je to s ním velice špatné dobře pamatovat. Chtěl jsem jedno slovo, nějaké, které bude abstraktní, abyste si na první dobrou nemohli nic konkrétního představit. Padlo slovo segment. Segment je část, díl, úsek. Moje videa jsou takovým úsekem internetu. Dílek informací, od kterých pokud... Ale... Pojmenování borce celkem legit, jo. Jako není to tak dobrá přezdívka jako Sibiřan nebo Pstruh a jiní tady, tady ty reakční kluci. Jinak <laughs> mimochodem koupil jsem si zubní pastu ze Sibérie, ty velčistím si teďka tím zuby. A Jo, ale mám je asi maličko bělejší, no, jako by evidentně ten severanský styl jako funguje, no, takže. Ale podle mě to funguje až moc dobře, protože se mi zdá, že i celkem jako blednu a to jako aktivně naštěvu solárko, jo. Pravděpodobně to bude mít na svědomí ta zubní pasta, no. Nebo to bude tím, že je prostě mráz, že jo, a že vlastně ty jako moc na sluníčko nevycházíš, respektive sluníčko nesvítí, jo. Ale to je jenom taková jako dedukce. Jinak že samozřejmě název segment ujde, jo, chápu ten koncept. Na druhou stranu je smutný, že si Borec nevymyslel jakoby přes dívku jako toho, by jakým byl. Což je, jakoby, nevím, samozřejmě záží, jak někdo ostavuje. Asi, asi lepší segment, než kdyby si dal jakoby něco třeba jiného, jo, klasicky. Solární chcanka. Ano, ano, naštěvu solárium, chodím do něj a vlastně si ho, vlastně si ho kompletně jakoby financuju z donateů, takže je vidět, že se daří, jo, protože jako jsem docela opálený. Popravdě, jsem, jsem celkem tmavý a Cítím se tím jakoby velice dobře. Jo? A dokonce, dokonce, i vězenkyně romského původu si chválí moji opálenost. Popravdě, je to tak, kluci. Ale jako nechci tady flexit s takovouhle věcí, ale jsem krásně snědy. Fakt jako pěkně. Jo, když to vidíš v kontra té bílý zdi, tak jsem doslova černý. Chcete, se můžete odpíchnout a hledat si k tématu sami. A nebo taky ne a dozvědět se zajímavé úhly pohledu, o kterých jste třeba nevěděli. V popisku každého... <laughs> <laughs> jo, <Májí> legy. <laughs> Tady bude napsal, ne, že jak může být nemítí red flag, že není nic lepšího, než a voňavá přírodní žena po šichtě. Chápu point, bráško. z části bych asi souhlasil, že je lepší tam v úzovkách mít jako chuť ženy, než chuť mídla. Jo, a jak se říká, každý po chcankách je cítit jenom chvilku, ale <laughs> tady se bavíme spíš, že se jako neměje vůbec, jo. Představ si takovou typickou jituš, jo. Takovou tu jituš bezdomovkyni od Bejra, kterou měl spolu na nějakým podcastu u Kit Iwena. Takže, brácho, jako <laughs> fair point, ale zase pomalu, jo. Nesmíš být takový hovado klasicky. To videa je odkaz na zdroje, z kterých vycházím, a tam se můžete proklikat a zahloubat sami. V tom létě 2022 jsem testoval svůj natáčecí setup a potom uploadnul úplně první epizodu, která je teda masivně cringy, jsem na ní brutálně nervózní a tak jsem větu po větě odříkával z papíru. Byla o tom, jak se stát youtuberem? Pořád ji mám na svém segment účtu, ale je offline a nikdy nikdo neuvidí. Tedy jsem byl dost nervózní. Nikdy jsem podobně nevystupoval a počáteční obavy jsou strcující. Myslíte na Jo, není na to, ale jsou dva typy toho, jak dělat videa. První, že si napíšeš bodový scénář, vidíš bod, mluvíš, jedeš, nekatuješ, si maximálně nějaký přeřek, nějakou píčovinu a bum, hotovo. Pak je ta druhá, těžší verze, když si napíšeš kompletní strukturovaný scénář, abys neříkal nesmysly, abys neříkal prázdní keci a píčoviny, jako většina youtuberů, tak, jo, můžeme uvést pár reakčních příkladů ani asi ne, ale prostě skoro každej. Skoro každý prostě zaplácává obsah tím, že plácá nesmysly. Jo, a <laughs> Rukus máš revity ligo. Mám revity ligo, jo, pravda, pravda, Peňo. Mám revity ligo, měl jsem, já jsem jiný odstín a začínám pomaličku, pomaličku blednout. Mimochodem, Strejda Rukus je nejlepší postava v seriálu Bundox. Doporučuji, pokud máte rádi humor, černý humor a obecně humor spojený s lehkou vlnou, nebo lehkou vlnou, s lehkým nádechem rasismu, tak jako seriál Boondocks, jo, to je, hele, jak se říká, to je prostě seriál, na kterým se podělili scenaristicky afroameričani a je primárně o afroamerické kultuře a hele, jako fakt pecka, jo, jako že tady vstoupím borcovi do flow a ty jsme tady taky vstoupil do flow a teď jsem klasicky úplně, úplně jako bezmatený, jo, ale... Je to point, ale je to point. Já si spustím trošku zpátky, co segment říkal, protože jsem maličko z toho vypadal tady kvůli jo, takže tak. Nevadí, že ti O, Podobně právě, nevystupoval a počáteční obavy jsou strcující. Myslíte na to, jop. že to přeci někdo? Jo, k struktuře v těm streamů. Pak máte právě variantu číslo dvě, a to je, kdy si napíšete fakt kompletní scénář, jo, větičku po větičce, abyste tam měli co nejméně hluchých míst, aby každý slovo byl nějaký fakt, nějaký point, nějaký vtip. A samozřejmě, to je daleko víc pracnější. A potom je důležitá ta forma přednesu. Buď to si to naučíte, vypálíte to, nebo to pak zachraňujete editem, jo, a všechno tady tohle je přirozeně jakoby složitější pro tvůrce, ale za mě osobně ty videa jsou pak kvalitnější. A vyplatí se to, vyplatí se to. Prošel by Bundox dnes? Myslím si, že jo. Hele, není v tom jediný problém, aby to neprošlo, jo. Samozřejmě by to asi ne nevysílala každá platforma, ale nějaký platformy, kde takovýhle drobný detaily jako slovo na N se neřeší, tak by to úplně v pohodičku vysílalo. Jo, jako chápeš, víš co. No, no, hele, je smutný, že tady musíme řešit slovo na N, když jsme v podstatě jakoby ve střední Evropě, a, nebo v Evropě obecně, a nemáme tady s otrostým skoro vůbec nic jako společného, takže a, chápu, chápu, jo. My se tady prostě přizpůsobujeme do dneška prostě tomu, co frčí v Americe, že jo, takže tak. Názor na Řezníka a jeho label. Řezník měl teďka celkem pěkný rozhovor, myslím, že v refreshru a úplně pohodička a musím říct, že já už ho neberu tolik jako hudebníka, protože co jsem začal poslouchat Ameriku, tak mi řezník jako opravdu trhá uši, ale vnímám ho spíš jako komika, textaře a v dnešní době hlavně jako režiséra a musím říct, že filmy Party Hard 1, který se mi teda líbil víc, jak i dvojka, tak jsou jako fakt dobrý, ale fakt jako na český poměry si myslím, že super, je to něco novýho a osobně, osobně s tím jako Můžu se stotožnit a přijde mi to fajn. Neseš někdy natočit stream na udavače BENDU. Jako, že bych streamoval jenom o něm, jo? že bychom si udělali 24 hodinový stream o něm. Ale to si myslím, že je škoda slov, škoda mýho času, škoda času lidí a nebudem tady přece urážet nejlepšího zápasníka a nejinteligentnějšího zápasníka Clash of the Stars, jo? Jo, jdeme, jdeme dál koho nemůže bavit, že je úplná darda lepších. Ale řeknu vám jedno, zahoďte tenhle mindset a začněte si to užívat. Když kanál začal růst a něco i vydělávat, o čem jsem mluvil loni v jiném videu, Práko, dostal jsem se do týpek z Kolína. V Kolíně jsem bodal ty vole, to je tak, já nevím, čtyři roky zpátky. V té době by bylo reakčních 26, 27 let a bodal jsem tam jednu šestnáctku, jo, byla to nějaká chyba z mé strany, ale <laughs> musím říct, že Kolín je moc pěkný město a holky tam mají taky pěkný, klasicky. Jo, jen taková jako vsuvka ohledně, ohledně segmenta, aby jsme se tady dozvěděli něco nového. Jo, vlastně jsem si tím klasicky zvýšil můj bodycam, což reakční uh, kredíček nemá rád, takže, takže základ, jo, jdeme dál fáze, kdy jsem se musel rozhodnout. YouTube videa jsem totiž dělal po práci v úplně každé volné chvíli jenom proto, abych dál uspokojoval ten algoritmus, který mě doporučoval dál a dál a který mě proslavil. V těch číslech a grafech jsem viděl, že to má smysl, ale byla to dřina. Přelo mi to čas, veškerou energii a postupně i psychickou pohodu. V podstatě jsem makal 16 hodin denně a to nebylo dobrý. bylo to šílený. Dneska už vím, že to byla Já... chyba, při který jsem vyhořel. I proto jsem se musel rychle rozhodnout. Obecně si myslím, že nadměrná, práce, dva, uh, nadměrná práce jak youtubera a hlavně tvůrčí činnosti je problém, takže uh, z začátku, když chceš dělat dvě věci a jednou se chceš živit do budoucna, tak musíš dělat obě dvě věci tak, abys přežil. Jo? Prostě máme tady nějaký... Uh, finanční balíček, který potřebuješ měsíčně na to, abys přežil jako měsíc, že abys to zvládnul, abys si něco nechal bokem, abys si něco nového pořídil. A pokud chceš být profi youtuber a do toho chodíš do práce a už se živíš, tak musíš jednu dobu prostě extrémně pracovat. A tak to prostě funguje. Jo? Štěstí nikomu nespadne většinou do klína, musíš k tomu tvrdě přistupovat, tvrdě dřít a dvě práce, alespoň z začátku, než ta jedna začne třeba vydělávat víc než druhá a je schopná tě uživit naplno, tak to chce pak vždycky kompenzaci někde jinde, jo. Buď to kompenzaci v podobě toho, že tě to stojí čas, nebo v kompenzaci toho, že máš třeba i omezený spánek, jo, nebo prostě se rozjdeš, zbuch, to vůbec mohl točit víc videí. Jo, prostě těch variant toho, jak to vyřešit, je, je hodně, jo. Což vlastně někdo, kdo je schopný dávat denně videa, tak přirozeně nemá holku, jo. <laughs> takže, takže tak, klasicky jdeme dál začnu věnovat plnohodnotně, no a nebo konec. Jenomže protože mě lákalo si vybudovat něco vlastního, tak jsem risknul a zkusil jít do segmentu a rozjet ho. No a ve chvíli, kdy jsem si znovu rozjel živnost, začal jsem být na volné noze, jsem začal být nemocný. Chytil jsem covid, nevím, co to bylo, ale nemocný jsem byl tak celý let. No ano, kdyby byl na to tom streamu a hlasoval by, že Red u ženy je to, když je očkovaná na covid, tak byl samozřejmě nedostal, ale je to tak, no, jako to byl <laughs> že mám modrý vousy. Hele, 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 nemám bráško. Ale pil jsem teďka, měl jsem, měl jsem modrý energiťák šmoulový, jo, takže je to možný, že se mi to obarvilo zevnitř klasicky. <laughs> A jinak, já nevím, jestli je segment z Kolína. mrsknul tam město Kolín, takže je to dost pravděpodobný, jo. A samozřejmě tu reakční příhodu s tou 16 letou to berte jako joy klasicky, jo, protože jí nebylo 16, bylo i 17. <laughs> No jo, no, hele, mladý masíčko, neuděláš nic, prostě, vole, já jsem tam reakčním golfem, ty vole, pamatuju si to, o, že, jsem, že jsme jeli někam nějaký pole, ty vole, úplně, kámo, úplně se mi tam zajebal celý golf, vole, od bláta, ale hele, vyplatilo se, víš co, pak jsem jí koupil kebab, nahodal jsem jí půlku kebabu, snědl jsem jenom půlku, docpal jsem si čokoládou, myslím si, že to byl fajn výlet a jo, měl jsem cestu kolem, neuděláš nic, kámo, to jsem, tehdy jsem si uvědomil, že se vrátit na YouTube je jediná cesta toho, jak získat nějaké další bonusové body, jo. Takže, takže tak, jdeme dál. to. se vracelo nachlazení, kašel, horečky, blbý stavy. Mělo to být skvělý léto, kdy konečně pracuju sám na sebe, plním si sen, lidi na ulici mě poznávají a jsou milí, říkají, že se jim můj content líbí, ale nemohl <laughs> jsem si to ani ale pořádně... to, to nebylo tak, že kebab by jako dobře dopadl. Já jsem mám tu kámo, já jsem ji naložil do auta. My jsme neměli do jako žádnou píchačku a takhle ne. A říkám, máš hlad? No, Klasický, že jo, 18 letá vystrašená, že jo nevěděla, co jí udělám, neudělám. A jeli jsme na kebab, že jo, tak kam jinam vzít holku jako popravdě, vole, do McDonaldu, eh. normálně na pohodičku, že jo. A, a to ono, jsem jí hrábal na stehno a Borka řekla, no, tak na kebab nejedeme, no a nejeli jsme, no, takže, hele, je to jednoduchý, no, prostě, když máš jistou auru a jistý charisma, tak ani nepotřebuješ prachy, jo? což je <laughs> příklad jiného frajera, který, který si tím samozřejmě zachraňuje jiné další věci. Takže tak, přátelé, no. Bacha, neskončíš jak Ferry. Hele, Vašku, zajíčku, v dnešní době je to samozřejmě nebezpečný, protože Borka může tvrdit, že něco nechtěla a ty jsi něco chtěl a takhle, že jo. A to by si musel veškerý svoje píchání asi natáčet, veškerý prostě zprávy si ukládat, hovor si nahrávat, ale co by to bylo za život. Víš co, musíš takové věci nechat osudu, jo, ale hele jo, věřím, že to je pro spoustu lidí obrovský průser, jako když se něco takového na ně vytáhne a třeba to není ani zrnko pravdy, jo. To je něco jako, že tě to prostě kompletně, kompletně zničí život, ale v případě Ferryho si myslím, že je to trošku jinak, že fakt jakoby ten kluk těm holkám jako nedělal nějaké strahodné věci, takže, takže je tohle to, to, už je jako úplně jiný příklad, myslím si, že ho dokonce usvědčili, to znamená, že těch holek bylo víc, ale otázka taky samozřejmě je, jestli všechny případy byly takový, že zrovna ty borky nechtěli, nebo se jim pak hodilo do krámu říct, že něco po nich chtěl. Jo, tohle je zase samozřejmě spekulace a já tady nemám vole soudní spis, abych vám to mohl přečíst a říct, jak soudní spis, jakoby, jak soud rozhodl a podle jakých důkazů zpracovával informace jo? a se vynesl, vynesl rozsudek klasický vůči jo, takže tak. Užít. A co hůř, nemohl jsem pracovat. Mezi tím, co jsem se z YouTube dostával, hitnula mě další věc. YouTube samotnej. Já do toho šel trošku naivní, možná trošku hmm. nepřipravenej. Nevěděl jsem vůbec, co to je být youtuber. A odpověď na tuhle otázku si vlastně kladu pořád. Jak říkám, beru to jako experiment a nechávám to na sebe působit se vším, co to přinese. Rád poznávám nové věci, to už jste asi možná poznali. Ale jak už jsem říkal, žádného youtubera, který by se tím živil, jsem v té době nějak blízce neznal. Nevěděl jsem, co to obnáší. Jako YouTube... Tohle je pro spoustu lidí obrovský problém, pokud se jakoby vytáhnou a vypracují sami a nejsou v té youtuberský smetáce nikoho pořádně neznaj, tak je to oblikový problém skrz ty informace. Já třeba sám mám teďka problém s tím, uh, nebo problém, to není tak jako problém, protože já mám jakoby svoji politiku ohledně toho, jak často chci mít reklamy. A už se mi začaly růst od 15 tajná rybo. Uh, tajná ryba, ty vole, ty máš, ty bude, bude reakční dítě. Vy jste kokotit, ty vole, ale jo, no. <laughs> Uh, ty vole. <laughs> Takže uh, Skrz ty peníze, jako takový ty vole a YouTube a všechno, tak tím, že někoho znáš, tak se můžeš na spoustu věcí zeptat. jo. Ohledně i monetizace, toho, jak pošefit tohle, jakým způsobem uh, dát reklamy, aby to vydělávalo tolika, tolik a tolik. A možnost třeba srovnání analytics, jo? protože já třeba mám nějakou jakoby politiku reklam, myslím si, že to vydělává moc pěkně, ale byla by tady třeba i nějaká ještě další jako cesta, že by těch reklam mohlo být o maličko víc, aniž by to sralo sledující a zároveň by to o něco málo pomohlo. Ale samozřejmě otázka je, o kolik málo. Ale tohle to já úplně neřeším, protože, jak jsem říkal, mám nastavenou svoji politiku ohledně reklam a myslím si, že na tom samotném YouTubeku jako ten příjem je super fajn. Ale jde tu taky i o to, že do budoucna je vždycky lepší tu tvorbu rozmělnit do více segmentů, do více platform čistě proto, jak vidíte, prostě čekal, jen tak z ničeho nic přišel do druhý kanál za relativně pitomej důvod, Vedry řešil strajky za úplně hloupý důvody popravdě a nic v dnešním světě není jistý. Jo, jako většina lidí prostě chodí do práce, tak nějak pokryjou náklady a všichni tady z těch frajerů se klepou, doslova klepou, aby o tu práci nepřišli, protože co bude dělat, když přijdu po práci? Najdu si jinou. Jasný, ale co, jak za jak si najdu jinou? Dostanu tam tolik peněz, co mám tady týhle budeme mi to v té práci se líbit. Jo, všechny tady, tady ty dotazy si člověk pokládá a tyhle ty dotazy frajera se jakoby stresují. Jo, pokud nemáš, vole, já nevím, uh, výši třeba 15 platů na účtu, tak jako tady tyhle věci tě výrazně, výrazně stresují a může z nich mít prostě nejistotu a strach. Takže popravdě řečeno, jakoby i pro youtubera, i pro streamera nebo koukoliv, jakmile má veškerý svůj příjem na jedné platformě, tak když o to přijde, tak ty vole, to musí být jako zdrcující, že jo. Jo, pojďte se na mě, já jsem přišel o příjem z YouTubeka a vyžral jsem se o 8 kg navíc. Což samozřejmě není zase tolik, jo, ale taky mě to zamávalo, taky to se mnou zacvičilo, jo, přibral jsem 8 kg za měsíc. Máme tam jednu vězenkyni, ta prej nastupovala, že byla takový letní za 10 měsíců připravila 25 kilo a když za ní po měsíci přijela její babička, protože její máma taky sedí, tak když za ní přijela její babička, tak ji nepoznala po měsíci, jo, takže ta jela dobrou challenge, jako by, jo, Vykrmovou. podle mě si napsala jídlenček pod Sibiřana nebo tak něco, no, klasicky, takže tak, já bych hitnul Flyga a Tefort momentálně brečí. Dí na ford, pametám, brečít, jinak, čem profituje support od Agrela. Hele, Bráško, já jsem to video viděl, dneska si na něj zareagujeme, protože tam bylo pár věcí, které mě fakt jako rozesmály a můžeme se tam o tom popovídat úplně krásně do hloubky, tak jak to máme rádi, jo. A jestli se někdy oholím, prosím tě, jo, takhle to zase jen zkrátím, jo. Nebo jsem přemýšlel, že bych si nechal jako velice vlastně výrazný reakční vousy, jako že by to bylo ale samozřejmě to je nahovno, jo. Ale zase je tu varianta, že bych si nechal dlouhý vousy takhle a zkrátil bych si to jen tady takhle u toho bolševického kníra, abych, aby mi to nelezlo do huby, když žeru, jo. Takže, ale nemyslím si, že by mi sušili výrazný vousy, ideálně ty 4 až 6 mm, to je takový docela jako pěkný, no. Ať uvidíme, hle, jak to vypadá. Hele, jako je pravda, tady nárybo, že když bych zhubnul zase na těch 75-76 kg, měl propadlý v obličej a kompletně, kompletně bych si voholil vousy, jako kompletně na prach, tak bych vypadal extrémně mladě, možná i na 16 let. Jo, takže dost možná bych přišel i o monetizaci kanálu, protože by byl nezletěli klasicky, no. si o tu pár měsíců, hele, tři měsíce a udělal jsem hlavní práci, pak jsem to ještě měsíc dolaďoval. Youtuber, pokud jste sami, musíte umět fakt hromadu věcí. Jste několik zaměstnání zároveň. V mém případě jste... Uh, já souhlasím úplně, že potřebuješ umět hodně věcí, ale Shbeir to dokázal, tomu stačilo zmáčknout tlačítko play, stopping a poslat to na YouTube. Ale samozřejmě, pokud to chceš někam posouvat, pokud chceš něco umět, pokud chceš dělat nějakou kvalitu a mít nad tím nějakou kontrolu a úroveň, tak OK, něco málo na tom YouTube umět musíš. Jako popravdě, jo. Nikdo z nás z učenej z nebe nespadl, abys prostě mohl velé mluvit hodiny bez zastavení, bez nějakého tréninku nebo vlohu. Takže, takže tak, no. A jestli padám o dostávku, jak se ty samozřejmě ty věc vkusu a myslím si, že jo, taky omládl jsem, jak se takže, takže jako úplně na pohodu, hele. Rešeršer, protože si musíte najít veškeré informace. Jste scénárista, protože to musíte nějak sepsat. Jste moderátor, protože musíte sedět před tou kamerou a odmluvit to. Jste stříhač, zvukař, jste marketér. I proto se mi moc nelíbí, když jsou youtuberi pořád nálepkovaní jako někdo, kdo jenom sedí na zadku a nemaká. Není to tak. A je to vlastně i recept na to, pokud se chcete stát úspěšnými youtubery. Musíte první. Hmm. Uh, Ohledně toho nemakání, já tady s toho s úplně nesouhlasím. Uh, jasný věnuješ tomu hodně času, hodně lidí streamuje, hodně lidí točí videa a ve světě se jim to v životě nezaplatí, prostě nad tím pálí úplně čas, nikdy dobrý nebudou, nikdy známí nebudou, nikdy úspěšný nebudou, ale jakmile se to přehoupne a dostanete se na nějakou úroveň, kdy jste už jakoby relativně známí, tak při současném YouTube si myslím, že ty lidi jsou prostě jakoby extrémně přeplácený. Jakože extrémně, jakoby poměr toho cena výkon je úplně k smíchu. Jo, že prostě frajer, když vám řeknu, že průměr třeba na obyčejným 20 minutovým videu, kde máš dvě vložené reklamy a pak na začátku a na konci, tak když ten průměr tam je kolem 60, 70 korun za tisíc hlednutí a frajer udělá prostě na 10 minutovým ukecaném videu o ničem, udělá prostě jen tak 100k, tak si samozřejmě spočítejte, kolik je to peněz, jo, za hodinu práce pro spoustu lidí úplně nepředstavitelný. Ale přirozeně dostat se na nějakou takovou úroveň stojí čas, jo? člověk si musí něco vytrpět, že jo? takzvaně tu kritiku sníst a tak dále. A to taky nezvládne každý klasicky. Jo? Jakože máme tady nějaký koblíčky, které rapidově vyletěly nahoru, ještě kdysi za nás, že jo? a pak se jim stala ta věc, že potřebovali prostě nějakého psychoterapeuta, potřebovali prostě ty věci probrat s někým, s nějakou třetí osobou, takže nic tady tohohle zase není jakoby tak jako lehký, no? ale Většina lidí z těch youtuberů si stěžují na věci, které jsou prostě pro mě, jakožto člověka, který normálně pracuje, absolutně komický a směšný. Jo? A těch je jako hodně, no, těch lidí, co prostě říkají, jo, že tady jsem. Jo, příklad vládě video s stopu na vene, jo, z čeho, víš co. Takže tak, jo. <laughs> takový chodící mím ten vládě, ale je to tak je vědět, co říkat a musíte mít co říct. Pokud je něco, co vás baví, vlastně dneska už cokoliv, zkuste třeba tam. Váš YouTube nemusí mít nějaký jasný téma. Je na něm hezký, že dnes můžete natočit video o oblíbené hře, zítra o tom, jak vás naštval nějaký influencer a pozítří to může být, nevím, hol. Musíte se přestat bát nervozity a Jasne. hlavně musí. Takový ten model, ne, že natočíš vole, top faktů o Simpsonech, druhý video pro Čestek Chobot a měl by dostat góla a pak natočíš vlog, vole, jak si kupuješ vole monstery, víš co v Tesku vole. Ale jo, jako ve finále dobrá rada, myslím si, že by to mohlo být taky úspěšný, zkusím to hned, hned příští týden najdu, takže v pondělí kluci, v pondělí bude top faktů, o, já nevím, že o truny, to je docela mainstreamový, pak bude hejt stejka a Terry Blitzen správně, ale stejka a Terry Blitzen jen tak, dva, dva náhodný vole typy, který jen tak vyroustujem, a v pátek si uděláme vlog z celého dne, dáme si trénink, vole, mrtvol. Mimochodem, teď jsem na trapbaru, jsem za tak 280, celkem jako na pohodu. Příští týden zkusím 290 a přes příští týden zkusím 300, uvidíme, jak to půjde, jo. Ten trapbar je taková jako chcankoidní věc oproti klasickým mrtvole, ale dobře se tam flexí číslama. Akorát jsem to chobot tahal ve středu a dneska v pátek jsem dřepoval a bolel mě záda jak prase, protože jsem nestihl zregenerovat, jo. Z mé strany to bylo začně hloupý a díky tomu jsem měl celý trénink úplně na klasicky. Takže takže stala se chyba, no, takže tak. Prostě to se nikdy pustí, to, to tlačí na stílu. to tlačí na stílu už x let, brácho? Jako steak, jo, steak, no jasný, no, hele, tak jako steak je taková stálice YouTube a jako ve finále, pokud sleduješ ulici, tak ti steak stačí, bohatě, jo, prostě pokud ti stačí na uspokojení nějakých potřeb, že hraje něco v pozadí ulice, tak si bohatě vystačíš se steakem, jo, úplně na, na klídeček. Content takzvaný na Hagio, prosím tě, to mi ani nepřipomíne, já jsem si z prdele pustil asi tři vteřiny jeho videa a jako si říkám, co ten kluk tady blbne. Ale uh, vzhledem k tomu, jaký, točil, jaký točí celkový views, tak za těch upocených 20 tisíc, co to vydělává, bych za sebe takovou koblihu nedělal. Jako kámo, abych točil content pro 12 letý děti, to je, to je masakr, totálka no. Jinak na trabbar 300. Hele, záží, jaký trabbar. Třeba Krasinský měl výborný trabbar. Krasinský měl trabbar jo, takový ten, který má relativně úzký, jako by ten hexagon, drží ty ruce relativně blízko, nemá je široké jako u toho našeho a má i ty madla dost vysoko. A na tady jsou tam trabbarů s o, kotoučema, co jsou 2,5 cm menší, jsem zatáhl 300, jak nic. Tady ten trabbar, co máme, tak uh, má relativně delší dráhu pohybu. Ale hrozně rád, hrozně, rád, bych jakoby, si zase zkusil po dlouhé době ten klasický trap bar a zatáhl si tam třeba 320, 330. Jo. Ale samozřejmě je to je takový jakoby ego lift. No. Uh, v České republice nejlepší borec na trap bary je Ludvalangu. Jednoznačně. Jo, na cardet lift a na trap bary. Ty já jsem ho viděl na tom trap baru dávat snad 476, ať si nekecá. Jo, a myslím si, že zkoušel se ty 5 kilo a možná ho i jako zatáhl. Uh, má, to, má to celkem jakoby, dobrý výhody na vršek zad, jako vršek zad tam pracuje pěkně, jo, nezatěžuješ tolik střed zad, protože vlastně nemáš tu váhu jako klasický mrtvoli před sebou, ale samozřejmě musíš tam dávat trošku pozor na kyčle, jo, když už jako by hodně máš odřepováno, tak kyčle tam můžou maličko zavlnit, když, když, to nezvedneš jako fakt přímo a jo, nemáš dobrý stát, setup. Takže na to samozřejmě pozor. A samozřejmě tam zvedneš větší váhu, takže taky odpálíš CNS-ko rychlejc. Jo? Nebo je tam vyšší šance, že odpálíš cns No. Rahel Hagi byl docela dobrý ráčník oblížek. Jako by víš co, byli jsme všichni mladí, dělali jsme spoustu přešlapů, spoustu blbostí a každý se mohl nějakým způsobem někam přetransformovat a posunout. A nemyslím si, jako, že z reakcí na děti točit content pro děti, že je jako nějaká jako skvělá věc. Zdravím a posílám klasický příspěvek na ráční bičík. Děkuji, Bráško. Určitě, jako si myslím, že to už je tak od tebe zhruba čtvrtý donate, takže dostaneš ban a <laughs> dostaneš góla, dostaneš klasického hráčního góla a hned potom zkontroluju cenu bičíku a kvůli tobě ho tady takhle dám. Takhle tady bude takhle zalopatou hned schovaný, jo? Takže do budoucna určitě, určitě věc, no. Trabar je takový lek pres, jasný, maximálka jako nezajímá, dokud v tom nezávodíš. No. Hele, jdeme na segmenta, jako už tady to máme trošku na ten stream. Máme tady 50 minut a jsme v 7 minutě videa. Jo, chápu, že jsem měl dlouhý úvod a intro, ale jako hele, pomalu, pomalu. Každopádně uh, budeme rozličit Discord, jen tak taková informace. Uh, já jsem přemýšlel, jakoby, že to je úplně sračka k ničemu, ale hele, není to asi tak špatný. Ono to upozorní, i, že tvůrce uh, nachystal stream, že to bude dávat prostě informace, že bude streamos, takže na ty, ty náhodný streamy a obecně i na ten content jako budování komunity si myslím, že to bude mít celkem smysl, jo. Sonic na tom pracuje, ale znáte Sonica, jo, ten než se zvedne, tak to samozřejmě chvilku trvá a není mu teďka nejlíp, že jo, takže takže ho budu muset klasicky jak se říká navnadit a namotivovat, jinak dostane góla a a pak to pošlapeno a bude to samozřejmě dobrý, jo, takže tak. Sedeš na rychlost 19, 25, výborně, Davide, souhlasím, taky to sedu na rychlost 19, 25, abych, abych byl prostě napřed. Seš tady, bráško, potichu, výborně, děkujem za donate 49 korun, jo, evidentně kanadský dolary máš, takže posíláš takhle zaokrouhlený z částky na devítky. Jo, no, po vzoru bati, jdeme na segmenta, kluci. Ale zatím jako super video, jako by má fair pointy, že jo, prostě YouTube je nebezpečná věc v tom, že můžeš rychle vyletět a taky rychle spadnout dolů a potom je to těžký. Musíte začít makat. Nechci znít jako Markus Revolta, ani moc nejsem úplně typ člověka, který by dal na nějaký přehypený motivační kouče. Ale jednu věc vám řeknou asi všichni a říkám vám to i teď a já. Vykašlete se na neustálý sledování videí a článků o tom, jak začít. Vemte do ruky mobil nebo cokoliv, co byste chtěli dělat. Zapněte kameru nebo cokoliv, co k tomu potřebujete a dělejte to. V případě natáčení... Tady nesouhlasím, za mě Český internet je přehlcený, totálně přehlcený. Každý trouba tady točí, jo? Jako ve finále ten internet je tak přehlcený, že chudáci lidi ani neví, že jsem se vrátil, jo. A nesouhlasím úplně s tím, že by každý měl vzít kameru a zkusit to. Za mě si myslím, že je lepší se, pokud chcete vydělat peníze, pokud chcete živit něčím, co by vás bavilo, tak se zaměřit na nějakou činnost, a klidně i na nějaký řemeslo a tomu se naplno věnovat a budete mít pravděpodobně vyšší pravděpodobnost úspěchu, než tím, že za sebe budete dělat šaška na internetu. Jo, ne každý na to má žaludek a ne každý na to má vlohy. Musím říct jednu důležitou věc. Pamatujete si, jak jsem měl problém s jedním koblíškem, který natočil TikTok na mě a já jsem si ho pak odchytil live, live na depu, chytil jsem ho pod krkem a řekl jsem mu, co točí za sračky a bodec se rozklepal, hrozně se omlouval a že se musí stát slavným a tak jsem mu řekl, že se dělat šaška, aby se stal slavným tak e, frajer krom toho, že ten TikTok na mě smazal, protože se mě bál přirozeně, tak teďka točí vole TikToky a všechny v kleši vyzývá a úplně žebrá pozornost nechutným, trapným, ubojím způsobem. A i kdyby takovýhle člověk prorazil, tak se tomu každý normální frajer vysměje, protože řekne, čím zprorazil. Jo, takovouhle škárno. Takže YouTube tady v tomhle tom není worth it, jak tady píše někdo správně anglickým slovíčkem. Evidentně fanoušek Sugar Denny ceníme. A co se týká albumu Schiza, já jsem to zaregistroval, pustil jsem se jeden song, strašně v tom šumělo, praskalo a nebylo tím, že bych měl špatnou techniku. Fraer na streamech říkal, že se to, ten album, bude mít nejlepší zvuk a všechno, ale mně to přišlo ty vole, jak takový ty starý repový songy, kde borci dávali bar z vězení přes telefon a oni jim to pak vymasterovali. Ale i to znělo líp než jako schizo. Víš co, jako já mám schizo rád, mám rád jeho textování, ale z těch dvou songů, co jsem slyšel, tak jsem tam měl s tím ten problém, Nevím, jestli to dělal záměrně, nebo se někde stala chyba, nebo je chyba jenom u mě, ale není to za mě tak jako kvalitativně dobrý. Ale sjedu celý album a můžem si o tom popovídat třeba na příštím streamu, jo? abych měl jako na to uh, plný náhled. Jo? Pustím si tady tady na studiové sluchátkách, ať, ať slyším vlastně veškeré neduhy a můžem pak na to samozřejmě dát nějaké klasické vyjádření na album jako celek, jo? Jako, jak, to, jak to skoncepoval, co všechno tam měl a tak dále. No. Citron do oka, uh, Saša na tebe točí reakce. Tajná rybo, 100% jsi ty, Saša, protože by to dle tvého vyjadřování celkem odpovídalo. Ano, malýho Sašu, 17 letý cikán, který jsem zaregistroval, Prajer prostě by tehdy napsal, milej kluk, hodnej ty vole, jo, prostě napsal, chtěl si psát s youtuberem, já lidi nerad posílám do hajzlu, já jsem prostě na lidi slušnej, normálně jsem si s ním psal, prostě z nějakého, základního slušného vychování. Pak to samozřejmě že přeháněl, začal mi psát asi 15 fake profilů, jestli ho neznám a co si o něm myslím a tohle, tak jsem to utnul, dostal blokando na všech profilech, protože mi úplně zajebal celý Instagram. Jsem tam měl 20 krát volecky nějaký jméno a úplně, ahoj, znáš Sašu, povídá o tobě ve škole, kámo, já nechci mě sledovat nějaký 17 letý strouhanky, jo, takže, takže tak, no, jako, hele, Saša je takovej, ale... Kdo je ten chalan, co si chtěl pod krk? Hele, to nechtějí vědět, Frajer se jmenuje... Ale já vlastně ani jeho jméno nemůžu říct, protože kdybych řekl jeho jméno, tak mám demonetizaci hned klasicky, takže, takže pohodička. Ty beaty jsou pecka, můj vkus. Tak já mám taky rád old school, on používá takový ty bumba poví repy, jako by ale z toho, co jsem slyšel já, tak tam prostě v tom byl tam takový šum, jak kdybys mluvil a měl napůl odpojený mikrofon, víš, a opět to dělal takový chrčení. Z toho, co jsem slyšel. Já říkám, slyšel jsem vole dva treky a bylo to v obou. Chvíle. Takže možná jsem kokot a v dalších to nemá, a na druhou stranu si pak překládám otázku, proč to vůbec v těch trkách má. Jo, takže, takže tak. Bude blbý se asi na sebe dívat a poslouchat se a třeba to ani nikdy neodejde. Já osobně se na videa, která uploadnu, už nikdy nedívám, ale je potřeba. Hm. Což si myslím, že je malečko chyba. <laughs> Každý by se měl sám sebe podívat a nějakým způsobem reflektovat, aby věděl, co to budoucna zlepšit, kde udělat chybu a nevycházet čistě jenom z komentářů. Podle mě, pokud uh, děláš jedno video týdně nebo jedno video za 14 dnů, tak určitě není problém se mrknout na svoji tvorbu a nějak to zpětně zhodnotit a víc, jako tak nějak si z toho vyvodit určitý záměry, jo, na čem třeba zapracovat a tak, protože třeba i já, když si pustím svůj, já nevím, nultej první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý stream a pustím si streamy teďka, tak tam vidím progres. Vidím tam progres ve vyjadřování, ve spontánním humoru, obecně v multitaskingu, zvládání chatu, odpovídání, děkování za donaty, což jsem nedělal asi do 15. streamu nebo do 18. Takže tady děkujeme samozřejmě Koblíškovi za 129 korun na kebab, správně, nechal jsi tam 9 korun navíc, což samozřejmě si YouTube -ko strhne, <laughs> takže, takže jako děkuju. Jo, a tady tohle to taky, vidím prostě tam posun a díky tomu, že jsem zpětně reflektoval svůj tvorbu a díval jsem se na to kritickým pohledem, tak na tom můžu pracovat a můžu to posouvat. Jo? To si myslím, že je důležitý a měl by to dělat úplně každý, kdo něco dělá. Jo? Ať už Fale frajer má firmu na pečení koblížku, nebo točí reakce na internetu, nebo dělá jakoukoliv jinou prostě činnost, kde se projevuje nějakým způsobem kvalita, potom že v ceně výsledku a tak dále, klasicky, jo, takže tak se podíváš na některé vyrají 20 krát, že se ti líbí, no, tak to zase už je trošku jako hraničí s nějakým sebeukájením, na to se pomaličku jako jo? Já jsem tvoje videa neviděl, takže nevím, co to číš, popravdě. Viděl jsem nějaký krátký, jak tam má nějaká animace, řekl jsem si, že to je sračka, vypsem to, jo, jako. Já zase nepotřebuji sledovat každý, jako každýho frajera, co něco dělá, no. A přijde mi, že obecně sledovat malý kanály je ztráta času, protože co si z toho mám vzít, víš co, Kdyby byste byli dobrý, tak jste velký, jo, <laughs> klasicky. Tímhle projít a zvyknout si. Pak se naučit se střihovým programem a můžete začít úplně jednoduše. Je potřeba se taky naučit zvuk, protože kdybych já nemixoval trochu zvuk, tak by můj hlas zněl přesně takhle. I proto používám mikrofon a ten. To si myslím, že... Ty vale, ten zvuk je dost divný, že by zněl takhle, do... když mluví do takovýhle mikráku. Počkej. Zvuk. Tak by můj hlas zněl přesně takhle. I proto... To je možná zvuk z kamery, bráško, nemyslím si, že by tohle to sníval mikrofon, protože i když ten mikrofon máš špatně nastavený, tak při takovéhle kvalitě toho mikrofonu by to mělo dát úplně krásný, čistý hlas, skor, když do něj mluvíš z té vzdálenosti, jo. Něco jiného je, kdybys měl třeba mikrofon, co mám já a mělo někde takhle a mluvil bys do něj takhle, že jo, Jak úplně chcanka. Jo, prostě, když máš takovýhle dynamický mikrofon, tak do něj musíš mluvit prostě pěkně zblízka, si myslím, že to je hlavní důležitý věc tomu, no. Tomu, aby měl někdo tebe rád před lety, tak k tomu musel zestárnout. Ale uh, je pravda, že jsem to dělal hodně radikálně a spousta lidí uh, to nechápala v tom, proč každý ho A je pravda, že já jsem tehdy moc nekritizoval za kvalitu a jsem kvit, kritizoval za to, co je to za lidi. Že? Což dělám i dneska, ale vnímám tam určitý postoj a změny v tom, co jsem udělal. Jo? Taky jsem se na sebe retrospektivně podíval. a řekl jsem si, že jako platit právníka je píčovina, proto je lepší být víc klidu a být takový pohodář, jo. Že tak, no. Každopádně jako musím, musím, se, musím, se, pochválit, že nepotřebuji mít dva právníky na to, abych mohl točit reakce na ADL, jo, abych náhodou neřekl nějakou špatnost. Což si myslím, že to ano. Jasně, že ten, uh, jasně, ten mikrofon má skoro každý tady tady používá. Já jsem, já, jsem, já ho viděl, Patriku, u hodně tvůrců a ten myslím, že mikrofon za serbičku a je, je, jako velice kvalitní směrový mikrofon, myslím, že je takhle pěkně a, a snímá pěkně, snímá velice pěkně. Takže, takže, tak. A kde jsi měl nejlepší kebabels? Hele, asi tady v hlavě, nemůžu si pomoct, jo. A ještě jeden velice dobrý jsem měl v Praze před to pár lety, tam, tam, byl taky výborný. Nejhnusnější jsem měl v Brně. Ono záleží asi, kam zajdeš a jaký máš chuťový buňky. Takže, že klasicky děkuju za dotazy na kebab a, a jdeme dál. A seber se včero samozřejmě je velice, velice nízká. Ale je pak tady pár lidí, kteří se na sebe dívají kriticky a snaží se někam posouvat. A takový lidi bývají dost často úspěšní, jo, v něčem. A ano, určitě jsem v něčem dospěl a dozrál jo, je to tak. Co je dobrý v Brně? Kámo, koupil jsem tam papouška a myslím si, že Brno má velice dobré kanály, protože když jsem lítal po Brně s fotkou Sibiřana a hledal jsem ho, tak jsem ho nikde nenašel, takže je dost pravděpodobně, že se schrovával někde v kanále, jo. Je to taková krysa, takže, takže by to odpovídalo, no. Klasicky roast out of nowhere. V životě dá si trošku přes držku. souhlasím. Malečko, jo, ale tak hele, mohl jsem si za to sám, jo, za to nemohl život ani vesmír, ale pouze moje počínání. To samý, na internetu tě nikdo nikdy nezničí. Kámo, to je smysl. Nikdo se na internetu nedá zničit. Ani vole, bych tady natočil perfektní video, kde bych frajera usvědčil ty vole za, nevím, píčo, dětskou pedofíli nebo něco takového odporného. Ten frajer by mohl dál normálně točit a fungovat úplně v pohodě. Jediný, co může zničit člověka na internetu, je on sám. To tak to je. Když na druhou stranu, když by tě někdo načapal, jako by skrz tady tohleto věc, kterou jsme tady zmiňovali před chvilkou, tak to je taky tvoje chyba, no, ne úplně jako systému, takže, takže tak, no. Proto používám mikrofon a ten hlas dokresluju. Když už máte A squaty, přesný point, dost podobně to vnímám i já a vnímá to takhle i moderátor, můj uh, Sonic, že když bych přišel vole na internet po šesti letech a byl stejný kokot jako před šesti lety a nebyl by tam vidět ten progres, proč lidi milou progres, tak by mě někdo nesledoval, nebo z principu by prostě byl zklamaný, že jsem jako člověk neudělal nějaký změny. A myslím si, že jsem udělal změny k lepšímu. No, už to řeknu jako sebe kriticky. Samozřejmě to ještě není úplně Bono, ale pohoda. A Grznár Lupínka celkem zničil. Uh, Lupínek se zničil sám spoustu špatnými kroky, který udělal. Jo. Grznár prostě pouze vytáhl na světlo pár věcí, ukázal co a jak, ale je pravda, že že prostě nepovedlo se tady tomu s tom jakoby. On neudělal prostě lupín, lupínek, neudělal správný kroky toho, aby vyřešil situace, která nastala. Jo? Takže se za to může samozřejmě jako by Tomáš Lukáš sám, protože on měl úspěšný kanál jako na YouTube. -ku. Jo, a běž se mrknout na vůz, na vůz, jenom, pohodička, pak si pus zbytek záznamu na rychlost 2, aby nepálil čas, což je rozumný, jo, takže tak. video, tak musíte aspoň trochu vědět, jak funguje YouTube a uploadovat ve správný časy. No a potom se připravit na tlak z toho, že se na to budou koukat lidi a třeba, že jich jednou bude hodně. Tak to určitě je. Většina youtuberů vám to třeba ani nepřizná, ale i ti nejprofesionálnější mají strach z toho, že se jejich tvorba nebude líbit. Zajímá je, co si myslíte. Zároveň se ale musí na... To si myslím, jak chcanky, ale jako popravdě. Proč by mě zajímal názor někoho, vole, kdo mě sleduje? Jako by OK. Je fajn některé věci se prostě zkontrolovat, mrknout se, jo, když třeba mě nějaký přešláp, jako by říci, hele, tak asi tady jsem to přepálil, tady to je úplně blbost. Ale jako ve finále, když bys měl poslouchat kritiku každého trouby, tak se nikam neposuneš. Mně se stalo to, že jsme řešili nějak úpravu zvuku. Já jsem byl nachlazený, měl jsem trošku vyšší jakoby, frekvenci mého hlasu a jelikož jsem měl nastavený gain na vyšší hodnotu, tak to dělalo borci v uších problém. Prostě řekl, hele, sleduju to další dobu a je to nepříjemný. Já jsem si to pak pustil taky a slyšel jsem to samý, protože jsem byl právě nachlazený. Tak jsem stáhnul gain, jo, poladil jsem to, aby i v případě, že můj hlas bude prostě nachlazený, aby to bylo takový, že to je pro lidi poslouchatelný a všechno dobrý. Boom, pak se objevil komentář, že jsem zase moc potichu. Jo, samozřejmě, jde o tom, jak pracuješ s mikrofonem, jak na hlas mluvíš. Když mluvíš takhle, tak je to v pohodě. Když bych tady mluvil jako v klidu a tohle, tak věřím, že na některých zařízení jsem už relativně dost potichu. Takže je samozřejmě lepší, abych mluvil prostě výřečně a hlasitě. A to je právě to, že někdo chce něco tak, někdo chce něco takhle, a ty se nedokážeš ani zavděčit všem. Takže si myslím, že je lepší se na lidi úplně vykašlat. Jo? Vzít si pár dobrých pointů. Jo? Pár dobrých věcí, když někdo se zmíní, na něch zapracovat, ale jinak jako nemůžeš se zavděčit prostě každému frajerovi. Jo? Sto lidí z to chutí, vole. takže srát na lidi v tomhle tom. Jako, víš co? Když bych ti měl dát radu z pozice frajera, co snesl největší kritiku na českém internetu, tak ti říkám, ser na lidi. Má jsem Naučit ignorovat trolící hejtry a je vlastně jednoduchý si na to postupně vybudovat filtr, i když jejich komentáře někdy člověka mrzí nebo štvou. Je to hlavně o zvyku. Když se vám poštěstí a začne vás doporučovat algoritmus, jako se to stalo mě ze dne na den, tak jste ale zaháčkovaný v dalším tlaku. V tlaku z views. Další mocná youtuberská schýza, o který vám ale neřeknou, je, že vy vidíte statistiky v reálném čase hned potom, co dáte video a hned vidíte, jak je úspěšný. No ale co když není? Tak se okamžitě schýzujete, co jste udělali blbě. Je to náhledovka, špatný titulek, blbý téma? Předtím, než získáte slušnou sledovanost, pohání vás naděje. Naděje, že jednoho dne budete známí jako ti, které sledujete a že vyděláte peníze děláním toho, co milujete. Jenže jakmile se přes tady tohle dostanete a dostanete se k vydělávání peněz z YouTube, tak jste najednou pohánění strachem. Strachem, aby se video dostatečně dostalo mezi lidi nebo aby vás YouTube nedemonetizoval. Je to ten let hmm. YouTube se. Na lidi kašlat, vole, jestli má video 100k nebo 50k nebo 5k, si si že je boost. Ale ohledně strachu z toho YouTube, co s tebou udělá, já s tím tím souhlasím. No. Jakoby tohle je celkem kritická věc, kterou jako s každý správný YouTuber pocitu. Hele, myslím, že jsme tady mohli ukončit anketu. Vyhrálo teda největší red flag u ženy 39%, když fetuje. 30% když se nemeje, 16% když je očkovaná na covid a 15% když nedělá Ačko, což si myslím, že mělo mít daleko vyšší procenta, ale za mě největší red flag, který od ženy můžeš jako dostat a co se stalo kámošovi, tak je, když ti Borka řekne, že je lesba. Jo, to je za mě úplně největší red flag ever. Jako nic není víc red flag, než když ti řekne Borka tady toho. To se na to můžeš rovno vykašlat. Jo, jako by, my máme rádi geje, prostě já mám rád chlapy geje víš co, každý chlap gay je pro mě plus v tom, že vlastně snižuje ten zájem o ty ženský, rozumíš? Máš prostě chlapa geje, tak úplně na pohodičku, s klídečkem, není tvoje konkurence. Ale, když máš holku, co je lesba, tak ti bere holku, jo, jako potenciál. Takže gay ceníme, lesby ne. klasický názor. Doufám, <laughs> že nedostanu demotizaci za tady tohle sto. Jo, jen takový joke. Takže tady ukončím anketu, jsem rád, že to vyhrálo teda, o, když Borka fetuje. To je velice velký red flag u ženy, na druhou stranu to taky přináší z výhody, takže, takže, tak, jo. Jo, a právě to s tím kámošem, ona mu řekla, že je na holky, ne. Tak jsem si řekl, ty vole, to je docela smutný bráško, ty vole. No, za dva dny měla kluka, jo, takže prostě mu jenom nemohla, nebyla schopná říct, nechci tebe. No, tak, tak to zahrála takhle do autu a, a pak se nabrkla jinýho frajera, což se mi taky docela líbí, no. Je to dobrý styl nelíbí, když mluvíte až moc kontroverzně. Tady tenhle neustálý strach ale není dobré místo pro vaši mentální pohodu, ko, když se snažíte dělat kvalitní content. Dřív jsem nechápal, proč youtubeři berou spolupráce. Jasně, prachy. Ale vždycky mě zajímalo, jestli zatím nestojí i něco jiného. Spáry youtuberské ekonomiky jsou totiž neúprosné. Zeklam si klidně na živobytí vyděláte, ale co když dostanete žlutý dolárek, tedy demonetizovaný video? No tak prostě za svou práci nedostanete ani korunu. Nebo pár. Nesouhlasím. Já konkrétně, když můžu rozdělit příjmy ohledně streamů, jednu třetinu dělají donaty, jednu třetinu dělají reklamy, jednu třetinu dělá YouTube Premium. Osobně, čím delší content je a čím víc watch time to má, tak to YouTube Premium převyšuje potom i příjmy z těch reklam. Jo? Z toho, co jsem vypozoroval, dle svých analytics. Takže si myslím, že když tě sleduje dobrý publikum se slušným věkem, který si zaplatí YouTube Premium, protože nikdo nechce reklamy, tak potom, je žlutý dolar zase tolik netrápí. Samozřejmě, když má někdo pak už třeba 15-16 hodin práce ve videu a díky demonetizaci se mu to dojebe dosahy a dojebe mu to prostě příjem, tak už to bolí. No. Ale na druhou stranu, už tady včera máme skvělou platformu v podobě Hero Hero, že jo, kde tady to ten content, který by byl třeba i kontroverzní a YouTube by neseděl, tak úplně s klidem, bez cenzury, se vším prostě můžeš pálit a přeš v pohodě, jo, protože jako dle toho, co má průměrný frajer, co má třeba 50k followerů, kolik lidí má pak jakoby na Hero, Hero když tam tvoří zajímavý obsah, respektive i zajímavější než na YouTube, tak přirozeně z toho, z toho Hero Hero má víc peněz než jako YouTube. -ko. A nepotřebujete mít 100 000 lidí, stačí prostě pár stovek a seš úplně jinde finančně Myslím si, že jako, když se budeme bavit o tom, o věrnosti diváka, tak když je někdo věrný a když je někdo člověk, co přijde na tvoje vysílání, pošle ti tady donate, tak takovýhle typ člověka, co tady tráví vole hodiny live, tak je podle mě ochotný si zaplatit. Ale to se dostaneme ohledně, ohledně potom reagování na Twitch ban uh, Flegana, tomu si řekneme maličko víc, jo, takže tak. <laughs> Počkej, to jako někdo má rád, že oka smrdí. <laughs> Jo, jo, hele, někdo si to dokonce kupuje od vole, víš co, jo, nechá si to poslat přes zásilkovnu a já to pak musím pro vozit a strkat to do Z-Boxu. takže brácho, pohodička, stává se to, no. Nesere tě, že na TikToku dostáváš bídu, hele, to mě jako by nesere, mně to přijde celkem fajn, ale ve finále dostávám bídu jenom vždycky, když mám nějaký tok, vole, ohledně Sibiřana, tak tam dostávám jakože bídu. Tř třeba teďka můj nejsledovanější TikTok, který má nějaký 103k views, což si myslím, že na TikToku už je celkem jako slušný tak tam mám jenom hejt. Až ho tam vole, pej, hey, ty jsi nepodíval na fotky si běžel, jaký má bicáky. Podíval jsem se, já tam žádný bicáky extra nevidím, bráško, jo, z hlediska jako kulturistického. A ty lidi jsou prostě jenom hloupí. To vidíš, jaká hloupá masa toho člověka sleduje, jo. A já samozřejmě nespochybnu to, že by mě tady sledoval zase nějaký jako Einstein. Jo, musím říct, že v četu mi občas lítají jako chytrý Pokémoni, ale občas se tady objeví taky úplný idiot, jo, jakože máme tady pár prostě vybraných jedinců, což jsou fakt troubové, takže s tím já nic neudělám a hejt na TikToku si myslím, že je základ. Čím víc hejtu, tím víc prokliků, tím víc followerů a dává to za mě úplně smysl, jo? jako hele, na tom, by, když tam má frajer Nick, ty vole, který bys na YouTube ani nemohl mít, protože by zostal automaticky blokando, tak si myslím, že jako na tom TikToku nemůžeš čekat, že tam bude něco v pohodě, jo? Tam je to jako peklo, jako sviněno. no. se asi mezi trouby. V pohodě, Patriku, ty Působíš na mě jako jeden z inteligentnějších lidí. Klasicky. Arko Runio, ale naprosto značně méně než obvykle. Skoro vlastně nic. V září jsem se stal terčem kritiky kvůli videu o 11. září 2001, protože jsem smazal záběry střetu letadla s budovami dvojčat. Neměl jsem na výběr. Kdybych to tam nechal, YouTube by mi i za tak známé záběry dal tady tenhle žlutý dolárek kvůli vyobrazování násilností. No a já bych za svou práci nedostal zaplaceno. Udělat jedno video mi trvá pět pracovních dní, někdy i víc. Nejdřív Ohledně toho Žlutého doru sám jakoby souhlasím s tím, že je to průser vole, že nemůžeš použít veškerý záběry. A i mě třeba samotného mám totiž plánu dělat jedno video podle toho, jak dopadnou určitý situace. A to video by obsahovalo právě content v podobě jako násilí. A já vlastně díky tomuto video budu muset udělat úzovkák horší, a jenom tam vlastně zmínit to, co tam proběhlo. Jo? A to je prostě pro mě jako tvůrce strašně omezující, je přijde mi to komický, že něco takového ve světě, vole, kde prostě sledeme akční filmy, tamhle ty vole John Wick, nejoblíbenější film a Fryer tam vole za hodinu odpráskne 200 lidí a ty musíš cenzurovat to, že někdo u někomu dá ránu pěstí. To je hnus, vole. Jo, jenom proto, abys vlastně nepřišel do budoucna, protože znáš to, YouTube mění pravidla podle toho, jak se vyspí a stává se občas, že i retrospektivně něco seknou, jenom protože udělej pár změn, no. Ne všichni můžeme být chytří, někdo musí dělat výjimky a takový přiznání se štrouba. Ale fajn, to já respektuju klasicky. Takže tak, pepřák s brichtou. No tohle, nebavili jsme se o tom s Leoem, ale myslím si, že by to bylo fajné určitě, klasicky. No, na co YouTube Kids? Jo, uh, George, přesně to je ten point, že tady máš YouTube Kids, kde má být vyloženě dětský content a všechno ostatní by mělo být de facto 18+. Problém je, že na YouTube se nikdo neregistruje pomocí nějakého jeho dokladu. Kdyby se na YouTube registroval pomocí řidičáků nebo občanského průkazu nebo pasu, tak pak by ten content 18, včetně reklam pro lidi, co se 18, mohl být nějakým způsobem zařízený. Ale to by tu YouTube muselo dělat retrospektivně, začít ověřovat profily, dát jim třeba, já nevím, měsíční vole, čekačku, ať by to udělali, nebo přijdou o ten profil a pochybuju, že by se někdo byl ochotný registrovat do jejich systému. Jo, ale bylo by to asi řešení. Ale berbe to tak, že YouTube se furt nějakým způsobem vyvíjí, jo, to samý streamy. Když srovnám streamy na Twitchi a streamy tady na YouTubeku, tak co mi třeba vadí je to, že dejme tomu, že dojedu dvě témata, dojedu dvě videa, které jsem si chtěl pustit. Chci si pustit další video. Vy tady nemůžete poslat odkaz ale nemůžete napsat, a což dřív fungovalo na YouTube, že jsme mohli na napsat PM, nemůžeš napsat moderátorům. Kdybych mohl napsat mimo moderátoru, poslat mu video, ten by se na to podíval a řekl by, jo, na tohle top může zareagovat a poslal to semka, tak by jsem byl všichni spokojený. A tohle to jsou funkce, který by toho YouTube nějakým způsobem pošéfili po, jako po, po a zlepšili. To samý tady máš anketu. Já zruším anketu, ale kdo si pustí z záznamu, tak pak neví, o čem ta anketa byla. Takže by bylo docela dobrý, kdyby ty ankety za A byly vidět furt, jo, nebo kdyby je mohli dělat i moderátoři Prostě tady přibrat pár dobrých funkcí. A na to, aby si ty funkce přidaly, tak bys potřeboval s někým komunikovat. Ale ty nemáš s kým komunikovat. Nemáš. Ty nemáš komu říct, koho požádat, komu přednést svůj návrh ty jsi vlastně omezený tím, co YouTube uděláš, jo. A díky tomu, že ty jakožto tvůrce nemáš možnost komunikovat s borcema, tak nemáš možnost ani potenciálně přinést dobrý nápady, aby se ta platforma zlepšovala, jo. A to je obrovský problém, no. Takže. anebo je to na těch největších, aby o tom mluvili, jo. Co my tady zbůžeme včera? To tom vůbec nic, že jo. I ty největší tady včera jsou prostě malí na to, aby něco změnili. Ale jsou to drobný detaily, které by zvedly kvalitu prostě streamu a kvalitu toho, co se tady děje, že jo? Takže tak, no prostě šéf na hovno. Hajko si, tak nějak, dala by se to tak říct. Dřív máte téma, to téma musíte proskoumat, aby se vymysleli zajímavé body, které pak slouží jako kapitoly ve finálním videu. ním pak nashromáždím informace a ty pak musím zpracovat tak, aby byly zajímavé a ověřené. Tak píšu scénář, do video natočit no a pak stříhám, což je absolutně nejpracnější proces. Pak video dám titulek, náhledák a plno dalších věcí. A teď otázka. Vstávali byste do jobu, kde byste nedostali ani kačku, nebo byste se museli spolehnout, že vám po cestě do ní někdo něco přihodí do klobouku? Já taky ne. No ale YouTube je. Já jo, úplně na pohodu, hele. <laughs> já jsem víceméně to dělal, dělal jsem to začátku, de facto na YouTube to dělám i teď. Důležitý je, když máš nějakou vizi. A když máš nějakou vizi a jsou lidi, co ji s tebou sdílej, tak ji s tebou budou sdílet i za přepovedu toho, že je nejsi schopný zaplatit. To znamená, když prostě řekneš, potřeboval bych tady někoho, kdo umí to a to, ale teď vám nemůžu zaplatit. A Boris řekne, hele brácho, já to pro tebe udělám. Protože ví, že za rok, za dva, můžeš být někde úplně jinde a když je požádáš o tu samou službu, tak je zaplatíš zlatem. Pokud teda nejsi samozřejmě vole krysa, která neplatí lidi, jo, tak to je samozřejmě věc druhá, ale v tomhle tom je, v tomhle je to jakoby, ta vize je podle mě vždycky důležitější než jakoby to, co aktuálně máš, protože jsou věci, které si jen tak jakoby nemůžeš dovolit. Jo, prostě to máš taky vole, jo? že třeba dejme tomu, tady se dá kvalita streamu se dá posunout po technické stránce, ale to stojí samozřejmě nějaký další prachy. Já jsem třeba tak jak jsem hrál hry, tak já bych hrál více her a na to, abych vole, mohl hrát více her, tak zase už potřebuju teda stream deck, protože já mám prostě zkrátky nabindovaný, jo, přepínání scén, mám takhle podobě že jo? A na to už by se hodil stream deck. A jaký mám vizi ohledně svého kanálu? No prostě pohodička, hele, streamovat jednou týdně a vždycky nějaký propracovaný reakce, dokud se, hele, jako teď se nic extra neděje, na co bych potřeboval zareagovat, jo, z, takových věcí jsem vyrostl, abych řešil každou blbost, ty si třeba Dušana, jo, Duklok taky netočí de facto reakce, pokud se nestane nějaká bomba, jo? poslední reakce, co Duklok dělal, si myslím, tak byla na Haliena, protože to bylo fakt něco, jako Halien byl něco, popravdě, jo, za tu dobu, co se tady stalo na české ceně, tak to byla velká věc, jo, a to vlastně přitáhlo pozornost i Dušana, aby na to zareagoval, jinak si tak nějak jde svoje, že jo, a já se vidím v podobné části života, že mi přijde jako dělat reakce na nějaký nesmysl úplně o ničem. Takže si spíš dělat ty podobné koncepty, jako bylo viděno na Bejra. To znamená vzít nějakého člověka, udělat rozbor, průřez jeho tvorbou, říct negativa, říct pozitiva, nějak to kompletně zhodnotit a prezentovat se takovouhle propracovanou prací. A myslím si, že pak, když někdo objeví můj kanál, já nevím, třeba za 4 měsíce někdo objeví můj kanál a teď tam uvidí 8 videí takovýhle kvality nebo 10 videí a řekne si, ty krávo, tohle to chci sledovat. Tak je to podle mě dlouhodobě udržitelný proces se prezentovat kvalitní tvorbou i třeba na úkor peněz, než se prezentovat s račkama, vyhořet a přestat lidi zajímat. Jo, můj, můj jakoby pohled na věc tomhle stohle. A co se týká zaměstnání, tak to jsme řešili minulý stream ohledně uh, práce. Řešilo se to v podobě Friskuta, který tady mimochodem nechal tričko uh, z trafiky. Takže jakoby, hele, pracovat furt a držet si nějaký zdravý mentální rozum, nebo trénovat, nebo si najít činnost, si myslím, že i pro youtubera v rámci nějaký disciplinární režimu je důležitý určitě. No tohle jedno a klidně vám to skrouhne, i když jste vlastně nic špatného neudělali. Je to taková forma cenzury. Nevěřte nikomu, kdo vám říká, že je v Česku cenzura. Není a většinou tady tohle slova zneužívají právě ti, kteří křičí nejvíc necenzurovaně a absolutně netuší, co to opravdová cenzura je. Nejdále ignorovat moc technologických firm, kterým se kvůli korektnosti musí tvůrci přizpůsobovat. Jejich moc spočívá v tom, že nechtějí na svých sítích nic přehnaně kontroverzního, i když to může být důležitá součást života, o který je potřeba mluvit. Vypnou reklamy a tvůrcům potom nezbývá nic jiného, než si nasmlouvat své vlastní spolupráce. Když YouTube totiž dá demo tak zároveň taky potlačí dosah, protože jednoduše pro něj už není komerčně zajímavé bez reklam. Tím ale svým způsobem cenzuruje a je to nebezpečné právě u témat, které jsou důležitá pro společnost, i když jsou třeba nějak drsná nebo nekomfortní. Takže si jako youtuber buď musíte dávat pozor, no anebo uzavírat spolupráce. Já jsem se u několika případů takhle. A nebo to být na salámu a dostat ban. Jako, a jo, a to má pravdu, že vlastně jakmile ti pravidla omezují tvoji možnost uh, tvůrce jakoby v té spektrost, jakoby v tom Rozsah toho, o čem můžeš tvořit, tak už to je na hovno, jo. A vlastně ty, ty jsi vlastně nucený cenzurovat sám sebe, cenzurovat své myšlenky, názory a postoje, cenzurovat to, o čem chceš tvořit a tím trpí nejvíc sledující a diváci, jo. Prostě tvoji fán víš co. Takže pak jim to musíš prsknout, vole, za 40 eček na Hero Hero nebo nějakou podobnou částku, co tam kluci dávají, jo. Takže to už pak je věc druhá, no. A já neznám jeho Medmonk, jakoby. jakoby znám ten produkt, ale nevím, co on dělá klasicky skrz to. A prokladný ostrov, jo, jasný, ale a já už se ho moc nepamatuju, já jsem ho viděl pár let zpátky, takže já mám za to, že Borec nebyl detektiv a že byl prostě regulárně jako blázen, ale myslel si a sugeroval si, že je detektiv, takže, takže vlastně tohle to pro něj byla nějaká forma terapie. Osobně, z toho, co si pamatuju. Ale dlouho jsem to neviděl, takže ti nemůžu dát přesný pohled na věc, jo, v tom spálil. Za video dostal zaplaceno jenom od svých podporovatelů, kterým tady tímhle moc děkuju. No a dávám si bacha. Ty je opravdu kontroverzní témata, no a mimochodem to, co YouTube považuje za kontroverzní, je třeba i historie LSD v Československu. Zatím radši nedělám a schovávám si Což si myslím, že je docela jako kontroverzní téma, ale obecně jako jsou, jsou prostě obrovský věci, na kterých si musí dát pozor. Drogy, nahota, násilí. Jsou to tři hlavní pilíře, A ok, dneska tam je zařazená i šikana, jo, protože jako ve finále Násilí je víc v pohodě, než když někoho urazíš, jo. Myslím, že Dave Shepel měl nějakou příhodu ohledně borce, který měl nějaké vyjádření vůči homosexuálům a lidi řešili o vyjádření a přitom fraje byl nějak usvědčený vrah, jo. Až vlastně, že někoho vole ve Valmortu, tak to nebylo tak hrozný, jako když řekl nějaký nevybíravý slova vůči určitým skupinám. Takže v tomhle je to blbý, no. To <laughs> je Aha, Dominiku, jo, chápu, chápu, chápu point. Pro jinou platformu momentálně řeším, že bych je třeba mohl točit na Hero Hero, ale uvidíme. Řeším nějaký model, který mi poskytne možnost, jak mluvit o všem. Proti demonetizaci. tak asi LSD evidentně vole, musíš brát bráško, když řešíš model, který by ti umožňoval mluvit o všem. Chápu point, ale. <laughs> jo, jo, jo. Hmm. Hele, model, abys mluvil o všem. No, na YouTube určitě ne, no, jo. Tak to je, bohužel, no. Nemůžeš vlastně, myslím, že i dokonce s tím mají problém Trans Brothers, že mají kompletně všechny videa, ne dokonce demonetizovaný, ale kompletně červený, protože je to z jejich strany, ty videa jsou obrovská, obrovská propagace, prostě jako by anabolik, že jo, a to je do budoucna, nebo to je prostě pruser jako pro YouTube jako takový, ale ty kluci samozřejmě mají pak vybudovaný biznis jinde, takže furt tím YouTube funguje jako platforma pro reklamu a peníze vydělávají jinak, jo. Máte totiž do toho všeho ještě docela blbý možnosti odvolávání se. A celkově ta komunikace s YouTubem kvůli nějakému problému je krapet těžkopádná. O osudu videa rozhoduje po uploadu umělá inteligence. A když se odvoláte, tak někdo, kdo nejspíš ani neumí česky. A není to jenom osud videa. Když se tím živíte, tak je to osud váš. Je dost možný, to že tohle je. video, který YouTube kritizuje, bude mít menší dosah než obvykle právě kvůli tomu, že YouTube kritizuje. Ale to je jedno. Chci jenom popsat, že ne vždycky je tahle platforma tak friendly, jak může vypadat. A je to i reálný důvod, proč youtubeři a to i ti velcí přichází a po čase třeba zase odchází. Nemá cenu dělat něco, co vás strhává psychicky nebo finančně. A tak buď odejdou, nebo začnou dělat reakční nebo komentářová videa. Je to totiž mnohem. Mí Aha. <laughs> No, no, je to jednodušší dělat reakce, no. A co točit kvalitu, prostě jako hezajtuješ a jdeš dál. A ty reakce jsou taky průser, že jo. Používáš content jiných lidí, mluvíš o jiných lidí, a dá se to některé věci spojit se šikanou. No jo, no, jaký šachmat, hele, to byl takový šach, vole, to zablokuju střelcem a bude to dobrý, bráško, to zase tak hrozný není, jo. <laughs> Ale fair point od Jednoduší jednodušší a levnější na výrobu. I když to teď může vypadat, že je YouTube vlastně šílený a že je to peklo, tak to takhle není. Je to furt moje nejoblíbenější sociální síť a můžu říct, že mi prostě změnila život. Takže jo, ještě jednou vám všem strašně děkuju. 100 000 odběratelů. Hráč Koblížek bylo o tom, že vlastně reakce jsou jednodušší content, než jako dělat propracovaný videa jde o to, že tady včera nejsou propracované reakce a myslím si, že udělat dobrou propracovanou reakci, aby měla hlavu a patu, je náročnější, než natočit random vlog. Myslím si, že obecně lidi, co točí vlogy ze svého dne a furt jim to šlape a funguje, protože jsou dostatečně zajímaví pro od sledujícího, tak jsou úplně easy peasy. Jo, vezmeš prostě kameru, natočíš svůj den, vole. Pak to jenom takhle nasekáš, vole, a ale jednoduchá věc, když máš co ukázat. Jo, pokud bydlíš samozřejmě v Brně, tak neukážeš nic. Tady v hlavě ukážeš to hovno, takže, takže musíš točit. Buď to vydá z přírody, jak vydrail před 50 lety, ještě se svojí přítelkyní, nebo, nebo vole varianta B, vole jedeš někam klasicky na nějakou dovolenou. Třeba do Rumunska, jo. Natočíme pak reakční vlog, vole z Rumunska. To bude můj cíl klasicky. O, nemyslím si, že to je úplně strop, ta reakce na Beirose, ale takhle vyjde koncept reakcí mi tady v chybí tak jsem si řekl, že ho budu dělat já. Easy peasy. Je slušný číslo a i přes tohle všechno zlobení mě tvorba videí extrémně baví. Bavíte mě vy, baví mě si číst vaše zprávy, komentáře, baví mě se s vámi chvilku bavit někde na ulici, když mě zastavíte a prohodit s váma pár slov. Jste skvělí a budu rád, když mi napíšete, jaký obsah byste tady na kanálu viděli rádi dál. Taky mě potěší. Reakce na jiný Ale <laughs> když by Fryer dělal reakce, stejně jako si propracovává, dělá research na určitý témata, tak by mohl být dobrý reakční kanál klasicky, jo? Jakoby víš, když by hodno reflektoval uh, dění na internetu. Samozřejmě je to je to chcankodní tvorba, ale se stejnou pílí by byl dobrý reakční kanál, no? no. Jednoduchý, víš co. <laughs> Klasická dovolená z Pakistánu, jo, no. Normálně uh, můj oblíbený film není uh, Obchodník se smrtí s Nikolasem Cagem, ale War Dogs. To je nejlepší film, kde se řeší obchodování se zbraněma a, a černý trh se zbraněma. A fakt ten film mě bavil úplně jeden ze všech nejvíc. Bolarsko prý přijme euro, chtěl by si euro včera, ale já si myslím, že k tomu nějakým způsobem směřujeme, protože jsem si všiml teďka změn cenovek v obchodákách, jo, že třeba už není 29,90, ale je tam 31,30, 31,40, takže mně to připadá jako nějaká příprava na euro v tomhle tom, no. <laughs> Dobrý ráší kanál je ten, co udělá 20 videí na delu denně. Ty vole, to nestíhá ani strážce internetu, ten jich zvládne jenom pět, pár jeden, ty vole, no. Takže, takže tak, no. Jo, to je kvůli změně DPAčka. Aha, tak díky za upozornění. Doufám, že máš pravdu a nevycuju se to z prstu. No, tak ale myslím si, že ale euro tady jako do budoucna asi časem bude. Ono jako to sjednocení té měny vole je je něco, co lidi chtějí, no. Každopádně Rumunsko-Bulharsko, to bude, hele, můj okruh, pak pole, s reakčním, vole, golfem asi pojedu na, na dovolenou do Rumunska se pohladit medvěda, potom se mrknu do Bulharska na nějakou pláž a pak si skočím do Turecka na kebab. Jo, to je takový cíl, udělám z toho klasický reakční vlog, vole, rozdělený do 20 minut a, a bude to pohodička, no. Uh, Violo, máš správný point, jo, je to, je to něco, co se může do budoucna stát a je to dost pravděpodobný klasicky, no odběr a pro ty, kteří by mě chtěli podpořit, tak to můžete udělat kliknutím na tlačítko díky nebo odesláním jakékoliv částky přímo na můj účet. Snažím se být co nejvíc nezávislý a právě díky vám můžu pokračovat v tvorbě. A třeba i do budoucna... Jo, on myslel finančně nezávisle, já myslel, že jako na drogách, aha. Dáme někdy pomaly šachy určitě s komentováním, já nevím, co bych těm lidem předal, já ty šachy nehraju tak dobře jako, jako jiný tvůrci, rozumíš, takže já tam sám zahraju nějaký tahy, proč je hraju, můžu vysvětlit, ale pak, řeknu, že co jsem udělal za nějakým účelem, ale může to být i chyba, rozumíš? Proto, proto to pak jako můžeš projednat s engineem, jako co jsi udělal, a udělal chybu. A pomaly šachy jsme hráli na posledním herním streamu, takže jediné, co ti můžu doporučit, je sledovat můj kanál a potom se podívat uh, třeba na záznam. Ale má v plánu příští týden možná udělat hodinový uh, stream s ša jenom šachy. Jo, jako takový jako pláneček, no. A děkuji Viole za klasickou reakční 20 korunu. Vystavím si ji tady, jo. Škoda, že nejsou už papírový 20, ty byly krásný. A ještě 50 koruny papírový. To byly moc, pě moc, moc pěkný bankovky budoucna i rozšiřovat. Děkuji všem. Já jsem Tony. Tohle byl segment. Jo, a málem bych zapomněl. I když jsem se snažil na nejčastější otázky, které jste mi kladli na Instagramu odpovědět přímo v tomhle dílu segmentu, byly i další, na které musím odpovědět. Chtěl by se někdy podívat do severní Koreje? Na tímhle popravdě přemýšlím docela často. Je třeba s Ruskem nebo s dalšíma státama, které mě extrémně lákají tím, jak jsou z evropského pohledu podivné nebo prostě zajímavé. Na jedné straně krásná příroda, neobvyklá kultura, zajímavé jídlo. Na druhé straně hnusný vlády, který bych jako turista chtě nechtě sponzoroval. Takže je to vlastně hrozně zajímavá otázka a odpověď že asi ano, ale určitě bych tam chtěl něco točit. A ideálně tak, abych ty záběry pak musel propašovat. Tak třeba někdy. Neposílejte tohle video ambasádám Ruské federace, Korejské lidově demokratické republiky nebo třeba Turkmenistánu, kam bych se taky rád podíval, i když asi to nevíde. Potom, co si dostal 100 000 odběratelů, jaký je další milník, kterého. Mimochodem, skrz to Rusko, a přírodu a obecně i Moskva, takhle, tak to jsou opravdu pěkné místa na Zemi. Víš co? Jako... A každá země má něco takhle pěkného co může nabídnout člověku jako turistovi a je smutný, že současná politická situace vlastně neumožňuje to cestování tam, jo? že vlastně nemůžeš vidět ty krásy jiné země, vole. Bez ohledu na to, jakou tam mají, vole, politickou situaci a kdo to tam tomu velí, jo? jako je samozřejmě A jestli mám už v hlavě nějaký další video, samozřejmě, že mám, Mám dvě videa připravené, jedno vyjde, pokud vyjdou nějaký situace, jak říkám, musí se stát ještě nějaký věci, musíš nějaký věci dozrát, když to nevíde, tak se zaměřím na druhý video, který mám taky kompletně v hlavě už jakoby rozpracovaný. Nemám ještě napsaný jakoby scénář tomu, ale mám tři věci. Jo, já chci ty komplexní reakce dělat vždycky na tři hlavní vlastně věci, které toho člověka vystihou nebo se nějak prolínají jeho životem. Takže, takže tady v tomhle tom je, takže mám dvě témata, které nejspíš jakoby výjdou, jo, klasicky, takže. Kdo je dneska top trojka v šachu? Top trojku v šachu nikdo nezná, jo? Vím, že, vím, že jednička je Magnus a tím končím, víc nepotřebuješ vědět a co se týká online šachu, tak jednička, potenciálně dvojka je Hikaru, že jo? ale o, myslím si, že, že by tam mohl Fabiano být minimálně top dvojce, top trojce, Jan Nepomiči, Rusák, takže tady tyhle jsou tři nejlepší hráči jako aktuálně, no. Ale hodně se to střídá, protože jediný, kdo konzistentně vyhrává všechny turnaje a konzistentně všechny poráží, tak je Magnus Carlsen. A druhý, třetí místa se tam střídají, jo, úplně extrémně. Takže, ten prostě skok mezi Magnusem a těma ostatníma GMkama je obrovský. Ten jakoby na, na celkovou tu konzistenci výher a všech her jako takových, by si chtěl dosáhnout. V prvé řadě bych asi chtěl být víc v kontaktu s fanouškama a zkoušet experimentovat i s dalšími různými žánry, třeba dělat víc reportáže, kdybych někam jel, spovídal lidi v terénu a podobně. Takovýhle obsah je bohužel docela drahý, tak třeba někdy. Pokud by tady byl nějaký sponzor, tak dejte vědět. Na těch myšlenek. Klasický žebrání cením, jdeme dál. Je hodně, hlavně ale chci prostě dělat dál videa, který vás i mě budou bavit. Máš rád pomeranče, mám asi radši mandarinky. Debereš nápady na videa kolem sebe. Vidím třeba nějaký zajímavý článek, začtu se do něj, zjišťu o tom víc a pak se postupně propadnu rabbit holem k něčemu úplně jinému. A o tom pak vznikne video. Máš z něčeho iracionální strach? No tak kromě potkanů, <laughs> asi nejvíc z toho, že mě přes... Borec si vole přiznal, Zanou bavit ale... věc. Borec přiznal, že se bojí Sibiřana klasicky. <laughs> Hele, z čeho máte strach vy? Jakoby nejvíc, úplně ze všeho. Dneska mě ta kámoška, co se bála toho pavuka, docela vyplašila a já osobně se nejvíc bojím, nejvíc bojím hadů. A Anatoly Karpov versus Míša, jasný no. Karpov taky je legenda, Hele, frajer, co vyhrál devětkrát titul za sebou, překonal ho právě až Gasparov, že jo, který ho porazil a obhájil titul jedenáctkrát nebo desetkrát, takže ale to jsou lidi, co vládli vždycky nějakou dekádu, to byli prostě fakt jako mistři, že jo. A dneska ale ta úroveň je samozřejmě vyšší, ta konkurence je vyšší, takže být v topu je, je prostě, jo. A obecně i to srovnávání dob, to je průserno. Pavouci, jo, výšky. Ty se bojíš výšky, jo, jsi chcanka, ty vole, prosím tě, vezmu tě na reakční výlet na Monteverest, vole, a tu se uvidíš, vole, že se nebojíš ničeho, klasicky. A Magnus by určitě dokázal využít jeho, jeho genius jakoby IQ a obecně jakoby jeho inteligenci jinde. A využívá ji jinde. Jo, v biznise myslím, že by byl schopný dost dobře analyzovat i jako investice a tyhle ty věci. Jo, a hlavně on je v tom šachu tak dobrý jenom proto, že je talent plus, že to je obrovský dříč. Takže pokud někdo je schopný být dříč v nějaké sféře života a byl by schopný být dříč i jinde, tak ten úspěch přijde. Nepřijde třeba tak velký úspěch, ale nějaký úspěch přijde. Jo, jako by když bys měl třeba i obyčejnou manuální práci a měl tam vole pracovitýho kolegu versus totálního líního sráček, nezodpovědného, který tu práci vojebává nebo ji de facto vůbec nedělá, tak přirozeně ten, co šlape a co je poctivý, tak když by potom uh, svoje snažení třeba zaměřil na určitý podnikání, tak má potenciálně větší úspěch, úspět, než někdo, kdo je prostě líná a Jo, furt tam je nějaká uměra toho, co do toho vložíš a co zpátky dostaneš. Uh, pak se tam vole ten koeficient násobí štěstím, vlivem vole nějakých okolností a tak dále a tak dále, jo? Takže ale to je to ne, neexistuje samozřejmě všeobecný návod na úspěch, ale myslím si, že jistá pracovitost a vášeň pro věci je určitě důležitá a klíčová, jo? Takže tak si který mám rád. Je to možná patetický, ale je to tak. Máš holku? Takový pikantní bulvární dotázky. Jasně, mám. Už sedm let jsme spolu a možná budu znovu patetický, ale furt je nejlepší na světě právě ona. Máš v plánu nějaký merch? Zkouším to už pomalu řešit. Chtěl jsem to stihnout ještě loni, ale nějak jsem neměl kapacitu, tak snad se to letos povede. Nechceš zkusit nějaký live To je dobrý střelec tomhle tom, že borec vole by nikam nechvátá a jede pomaličku. Ale toto já musím cenit, jo? že na co vyplynout nekvalitní merch, anebo merch, který, se kterým si nestojíš. Jo, pomalu, s nějakou prostě vizí. Ale ten segment tohle je tom dobrý. Jakoby jo, jeho věda mě nezajímá, je popravdě nemá mi to co dát. Můžeme používat totiž Wikipedii a Google a popracovat třeba s AL, když se chci na něco zeptat. Teď jsem ty vole, jak jsem googlil, vole, počet šalem v, jakoby v Anglii, ne? A Google mi to nebyl schopný najít, tak jsem se zeptal, ale ta to věděla, dokonce mi napsala čísla, jak se tam dostala ty vole a jak se tam dotáhla, kolik jich tam bylo před 300 lety, kolik jich je tam teď, jo. Takže jakoby v finále někdy ně třeba jo, nemají co předat, ale věřím, že někdo, kdo je prostě línej na zpracování informací, tak mu to stačí, jo. Takže, ale tak to je takový, víš co, to je takový point klasický. Jdeme dál stream. Určitě chci, jenom jsem čekal na 100 000 odběratelů, tak se to budu muset naučit. Ale myslím na to a těším se, takže určitě si nějaké dáme. Pravděpodobnost třetí světové války, furt, vy mi dáváte. To je tak na jedno celý video, ale zkusím odpovědět velmi zjednodušeně a trošku diplomaticky. A to napade, na ale ne, nebojte se. V historii lidstva jsou vždycky kapitoly, kdy je to horší nějakým způsobem. Vystoupne počet válek, rozšíří se krize, ale lidi se mají tak nějak o něco hůř. Je dobrý myslet i na to, že v krajním případě by se nějaké to zhoršení v následujících letech klidně mohlo stát a nemusí to být ani konkrétně třetí světová. Na tomhle se neschodí. Kdybych dělal reakční video na segmenta, na tady to tak bych tomu dal název Segment říká, nebude třetí světová válka. Úplně klasicky, hele, youtuber nám to potvrdil, takže pohodička. Selský jogurt, konečně jsem stihla stream. <laughs> Proč se mene, holka Selský jogurt, ty jo? Ale jako jo, uh, já bych jsem povedal, že třetí světová začala. Taky bych to takhle řekl, no. Ne úplně přímo, ale jo. Jakoby jo, no. Můžeme říct, že ty situace, co se dějou, je něco jako první rozbuška klasicky. Jo. Uvidíme, hele, snad, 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 se tady klasicky dožijeme aspoň 100 let, jo, že se to neposede. Žlutý dolar klasicky, ale prosím tě. Hele, žlutý dolar ten už jsem dostal za to, že jsem pár lidem dal góla, jo. Podne žádnej z odborníků a vždycky říkají něco ve smyslu, že bude hodně záležet na výsledku voleb v USA, na vztahu Ameriky a Číny. No a u nás třeba na tom, jak se vyvine střed Ruska a Ukrajiny, což prostě nikdo neví. Takže na tomhle pak bude záležet to, jestli bude třetí světová válka nebo ne, nebo jestli bude něco, co by mohlo připomínat třetí světovou válku nebo ne. Ale prostě, myslíme pozitivně, nemá cenu se tím nějak stresovat. Plánuješ hmm. více videí o lege. Perpoint, jo, to jsou věci, které ty jako jednotlivec úplně neovlivníš, takže. Hele, řeš to, co řešit můžeš, neřeš to, co řešit nemůžeš, jo. Není to nějaký extra moudro, jo? je to takový jako zaobalený, ale je to tak, jakoby, proč se stresovat a lámat si hlavu nad tím, co neovlivníš, jo. To je lepší, ty vole, se věnovat něčemu, do čeho můžeš zasáhnout, takže tak, no. Sasky dobry ty no, s kakajem, no, hele. Já tě lízat nebudu, takže je mi to boost, jako jestli jsi dobrá nebo ne, víš co, jdeme dál legendárních founech. Tyhle videa mě baví nejvíce a tvá forma k tomu sedí. No, dělám o různých technologiích hodně, zároveň o přesahu do běžného života a propojení s tím. Mám pocit, že legendární značky telefonů jsem tak nějak už probral. Někdy se třeba můžeme podívat na nějaké komplexní video o celé telefonní historii, nebo třeba o nějakých konkrétních technologických značkách. To by určitě mohlo být zajímavé. Ale nejlegendárnější kousky jsme si probrali. Klidně dejte vědět do komentářů. Udělal bys se mnou, prosím, rozhovor o tvé tvorbě? No, tak se ozvě a třeba něco vymyslíme. Plánuješ do dobu... <laughs> Úplně, prosím někdo se aby se udělal rozhovor, chlápku, vole. No, no, ale tady to myslím, že můžeme utnout, protože tady už jsou jen otázky, vole, jestli budeš, vole, rozšířovat kanál, stříhači a takovéhle věci. Uh, jo, jako by to přesouvání těch věcí na jiný lidi, to si myslím, že už není jakoby důležitý. Takže to bychom uzavřeli segmenta a můžeme se mrknout na Flygunův ban na Twitchi, no sláva. Hele jo, přesně Fighting Selvish, takhle bych to řekl. Uh, není to můj šálek kávy, jo, jako popravdě já bych u jeho videí, se nudil. Chybí mi tam ta energie, borec prostě točí, jako když spí, a to je třeba průser, že ty, hele, ty můžeš říkat sračky ve videích, to tak je, ale vždycky je důležitá ta energie, co lidem předáváš. Důležitý je prostě jim předat tu energii a musí to být jako energie, jako fakt jako nějaká, protože když budeš předem předávat uspávačku a tohle, z to, ty vanej, to úplně ono, jakoby někomu se to může sednout, někdo to má rád, ale uh to psal jeden frajer z jako by u mě, že mluvím o inteligentních tématech primitivním způsobem a předávám to s velkou energií, Nějak takhle, jo, jakože ne, to je přesně, ale prostě řekl, že jsem debil, ale energický, takže, takže, to je moudro dnešního streamu, základ je být idiot a beef rest, uh, bráško, uh, ten Beef Rest versus Herdin jsem neviděl, ale díval jsem se na Čeklauda a Rest, kde řešili, kde řešili právě Kick versus Twitch. A z toho budu vycházet tady u, u Bana, jo? A nebudu si, chci, nechci si pouštět 50 minutový hrotí Resta s Herdinem. Za protože mě ani jeden z nich nezajímá. A za B jsem to neviděl, takže nevím, jestli je to dobrý na ten stream. A já si na stream vždycky ty věci připravuju, jo? Protože to si myslím, že je základ ohledně ohledně prostě cez, jakoby streamu je si udělat jakoby nějakou přípravu, abys aspoň věděl, co říkat. Jo, není to tak, že zapeš stream ty vole a jedeš sračky. Jo, když bych zapl stream a mluvil tady úplný nesmysl, neměl to připravený, tak pak bych z toho musel editovat věci. Takhle to můžu pustit, jo, a mít to jako výsledek a být až tak spokojený klasicky, takže. A jo, nebyl to podle mě hrot. Já si taky si myslím, ta názvu tam prostě jenom řešili platformy. Rest určitě povedal svoje, že hej, ten kick do budoucna si myslím, brácho, bylo tam máš lepší vole, spolupráce, lepší procenta a Twitch a tě může Jebat, jo. Tak nějak takhle se podle mě vyjadřoval rest z toho, co jsem od něj pochytil a herdin, jelikož je to herdin a jelikož je střebíče, což už prostě je vada na kráse, tak jenom takhle přikyvoval. jo, můj point klasicky, <laughs> takže, takže tak, first feel reakce od tebe, hele nebejvá většinou, něco si pustit na first feel, ale za mě to není nejlepší, protože kolikrát já si něco pustím, třeba v práci, zjistím si, že to je dobrý a pak to pustím na streamu a zjistil jsem, že to není tak ono, že prostě nevím, co k tomu pořádně říct, ty pointy tam nejsou, musím to pak hrdně řešit s chatem, takže tady v tomhle tom je lepší si podle mě udělat průpravu, aby tady pak jako celhovna. A obecně ve všech reakcích a takhle je důležitá prostě nějaká průprava, jo. Jakmile si uděláš přípravu, tak ta kvalita je potom větší a ta předaná hodnota taky, jo. To je podle mě důležitý, no. Ty uh, si dáváš Twitchi tři roky. Hele, tady jde o to, uh, a to se právě k tomu dostaneme ohledně, ohledně, ohledně vlastně toho Herdina, teda Herdina, ohledně toho Flygana, jo. Takže hele, jdeme na Flygana, kluci. Prořešili jsme tady, prokousali jsme se tady segmentem, do slova. Bolelo mě to, pravda, jo bolelo, zhodnocení jsme tady dali, zjistili jsme, že největší red flag je dle mýho názoru to, když ti holka řekne, že je lesba, dle fanoušku je, když se nemeje, ok, fair point a můžeme jít dál. Jinak samozřejmě, abych tady mohl ještě udělat krátkou anketu, mě osobně teda zase zajímá, proč jsme to tady měli podobnou anketu, takže odkud jste přišli na stream klasicky a dáme tam, vole, TikTok, jakože jste mě objevili na TikToku, YouTube, kamarád, rodič, klasický vole důvod, kamarád, rodič, anebo úplně skalní faranoušci, co se to dozvěděli z FB, jo, to což je jako by docela pecka. Jo, tak hlasujte, ať vím, jsme na tom a pustíme se tady do Flygonose, klasicky. Není to tak dávno, vlastně jen pár dní zpátky, když jsem točil video na Jirkose, který pochcal v řecku postel. Nakonec za to dostal třídenní ban. No a postih hlavně karma a já jsem se dnes probudil s tím, že mám 30 dní ban na... Že mám pochcenou postel, jdeme dál. Twitchi, což je masakr. No a teď jsem měl workout a... Bydrael, jsem si, že by bylo dobré natočit tohle video, aby neprobíhaly zbytečné diskuze na toto téma. Abyste se nemuseli ptát jiných streamerů. A zkrátka dobře, řeknu vám tady všechno, co vím, všechny dostupné informace, bez omáčky. Jo, nikdo neví víc. Co... Bez omáčky, 90 minut videa, OK, tak jak tam bude říkat nějaký píčoviny a bude to omáčka, tak tě netakle seknu, dostaneš góla. A Sound Plus, jo, pravda, děkuji za Sound Plus, je pravda, že jsme to u segmenta stlumovali, protože to, toho jak vocas, takže díky Vondřeji, že se tady upozornil, chytrý kluk. Já tě znám od doby, kdy se tě ojebal na mety, ne? XTN se stamenoval. Ale může být, stalo se, tam jsem se nechal, to bylo moje první ojebání vo, vo všechno, ale Pomohlo to, no, pak jsem se stal lepším hráčem i lepším člověkem. Takže díky Sedoxi, jestli jsi to byl ty. Klasicky pošli donate aspoň litr, ať si to vykompenzuje. Než momentálně já. Kde začít? 30 denní ban. Odvolání. Tak jsem se odvolal, protože 30 mi přijde opravdu raketa. 30 denní ban to tady v České republice nedostal upřímně skoro nikdo. No, Možná no. Možná Mike je pán, ale... Nebo permaban klasicky, ale ne na Twitchi, no, samozřejmě, takže... <laughs> Mike je pán, vole. Ty vole, on streamoval na Twitchi Mike? Je to možný, no? Jinak, nikdo. A to tady, jako někteří, udělali opravdový prohřešky, jako šílené věci. Abych vám ještě řekl historii mých banů, tak asi zhruba před pěti lety jsem dostal týdenní ban za to, že jsem koukal na Playboy v druhé mafii, což dneska nebo o pár let později už byla úplná normálka a nebanovalo se za to. Zhruba před půl rokem jsem dostal týdenní ban za to, že jsem ukázal hot coffee mod do Sanandrás, protože jsme zrovna Sanandrásko. <laughs> Což jako věc, kterou bych asi na Twitchu úplně neukazoval. To jsou věci, které můžeš ovlivnit. To... A to je právě ten průser. Vidíte? Proto mám připravený streamy, abych tady nepouštěl omylem porno, jo? Protože stát se může cokoliv. A tomhle s tom by si to měl pošéfit, jo? na Twitchi, když je to živí, no. Ty si měli být za ty bany vděční, jo, aspoň content. Je pravda, že tohle to bude jedno z nejsledovanějších videí, vole, Herdyna, jakoby, bo Flygana z těch aktuálních, co tam jakoby prskne, jo. No? To jako je pravda, protože on ten kanál má dost neaktivní, jo. To něco jako Agralus taky ho nechal vlastně umřít, ten kanál jako takový, že jo. Když to tady jen tak jako běžně projedeme, tak on aktuálně streamuje na YouTubeku a se, jo, má tady vole 10 měsíců. Třetí video má 10 měsíců starý, jo, no? takže ale jo, může být rád, že ten kanál máno. A proto je dobrý mít více platform. protože když jedna padne, tak se rozsver, jenom přesuneš na druhou, no. Tohle jen chce na to, že Agra mu udělá video, jaká je chudinka. No, vidíš to, Agrolo ho podpoř, buď rád, vole. Aspoň se ně, ně, nějaký kámoše má, víš co? Co máš ty, fightingu? Ty určitě kámoše nemáš, vole. A určitě nemáš kamaráda vole Vojtěcha Agralu se, vole. Buď rád za takový ferov, borce, víš co? Jako tak jsem si na to vzpomněl a na, na, narazil jsem na video, kde oblečená Jennifer kouřila péro, neviditelné péro, neexistující péro, odlečené musí Jovi. A říkal no. jsem si, OK, tam nejde nic vidět, jenom tam prostě dělá ty pohyby, mimiku, to bude v pohodě. Nebylo to v pohodě. A... Což je mimochodem i v mise, kde s Riderem mlátíte baseballkou balase, tak taky, když tam vtrhnete do toho drogového doupěte, krekového, tak to tam taky je. No, to má v standardním uh, příběhové misi v San Andreas. No, fajn, fajn, fajn. Proto říkám, GTA San Andreas nejlepší hra, ale byla to nejvíc modu, všechno ty vole. Ale jako, jo bracho, hele, tak on to retrospektivně uznal, že to byla blbost ukazovat hot mot mod na Twitchi, no. <laughs> jako, jako jo, no. A pak jsem jako uznal, že to asi byla chyba. Tak jsem dostal sedm dní, omluvil jsem se v odvolání a zkrátili to na tři dny. Ale myslím si, že jako dneska, kdyby to někdo pustil, tak by to prošlo a bylo by to úplně normální vzhledem k tomu, jak je v dnešní době už, jako za posledních pár měsíců, jak se změnil úplně směr nebo nálada Twitche kolem nahody. Takže myslím si, že i to by dneska prošlo. No a dneska je těch 30 dní, 30 denní ban, masakr. Takže jako první věc samozřejmě odvolání. A když se mi stane něco takového, tak sebereflektuji. tak prvně si říkám, že OK, něco jsem musel udělat já špatně. Jo. Pojďte se, taky, sebe důležitá věc, mluvili jsme tady o tom. Jinak já jsem teda nezmínil ty příjmy z YouTube, tak já je pak zmíním vole tady na konci tohohle, videa, jo, kluci, abyste o nic přišli, jo. Přece jenom tady máme název, kolik YouTube vydělává, a zatím jsem vám řekl teda v tomhle tom pointu úplný hovno, ale nebojte se, vrátím se k tomu retrospektivně, taky oblíbený slovíčko z dneška, Podíváme se na to, jaký příjmy se mě před 6 lety versus jak je to dneska, abyste tak nějak měli představu a pak si mohli dle Social Blade vypočítat, kolik váš oblíbený či neoblíbený tvůrce vydělává a pak mu napsat, vole, že seš chcanka, vyděláváš 200 měsíčně vole, a budeš tady brečet, že, že máš drají ZPSP. Jo, něco takového. Takže jo, tak jak vám to pole vpálím a jdeme tady na Flygosane. Takže sebereflektuji, co jsem udělal špatně. A to jsem zároveň tu sebereflexi jsem psal i do toho epílu. A ještě bych rád dodal, že vy víte jenom téma, nebo duch toho banu, kvůli čemu byl, v mém případě je to opakovaná, opakované nenávistné nadávky, trošku vágní. Pohodička na, hele, úplně pohodička důvod, jo, já s tím mám taky samozřejmě problém, jo, protože ro, mluvím tak, jak mi zobák narostl, takže tady tomhle s tom ho chápu, ale podíváme se dál, co k tomu řekne, protože tam jakoby jsou pěkný pointy, jo, že tady vidíte, jak ty velké platformy jo, se chovají vůči svým tvůrcům, ale nepochopím, že ty tvůrci na těch platformách zůstávají, ty vole. To máš, vole, jak kdybys byl dělal práci, kde máš brát, já nevím, 50 měsíčně a tvůj šéf by ti vždycky strhl 30 a dostával bez 20. A ty bys s těčnou rukou, vole, mu ještě třásl a jo, díky za příležitost, díky, že tady můžu pracovat, díky, že jsem mě 30 tisíc. Místo toho, abys šel jinám třeba za 40, než za slíbených 50. V tomhle to mi ty lidi přijdou strašně hloupí. Oni dostanou ban na Twitchi a pak se tam jak krysy vrátí tak velký člověk, jako skrz čísla a ovlivňování, jako je třeba prostě Flygun, tak nepošle Twitch do prdela, řekne ty vole, já vám nějaký Twitch jebu, já budu streamovat tady, protože přirozeně, když se podíváte na lidi, co tě sledujou a lidi, co ti pošlou donate, lidi, co z tebe, u, tebe koupí saba, tak tady ty, lidi jsou pro tebe nejdůležitější, protože jsou nejvěrnější, plus prostě z nich táš prachy, OK, tak takovýhle lidi za tebou půjdou i na ten kick na jakoukoliv platformu. Já chápu, proč lidi streamují na Twitchi, já chápu, že prostě tě tam může objevit někdo úplně na random, jo, můžou se ty tam přelívat diváci, že prostě na tom Twitchi v určitý moment je třeba 20 tisíc lidí, co sleduje určitý tvůrce a sleduje zrovna toho, kdo streamuje versus, když někdo nestreamuje, tak je to pro něj nevýhoda. Tohle to já no, ale pokud seš takhle velká samostatná jednotka, jako je Agrelus, Flygun, i ten Herdin, dejme tomu ten Checkout, Hyzet, uh, tady ty koblížci, tak bych se na Twitch vůbec nespolíhal a šel bych tam, kde mám lepší prostě finanční podmínky i skrz procenta a ne, nevím, co bych prostě dělal na Twitchi, přijde mi to zbytečný, víš co. Ale co přesně jsem řekl, nebo nějaký úryvek, nějaký klip, to bohužel nedostanete. To bohužel nedostanete, abyste asi si přečetli pravidla Twitche a chovali se podle nich. Abyste si nemysleli třeba, že to je jenom za jednu specifickou věc, ale může to být klidně za více věcí, co jste řekli, nebo možná udělali. Jo? Takže Twitch chce, abyste se nad tím asi zamysleli komplexně a nejenom, že jste řekli jednu špatnou věc. A já teď reálně nevím, na co si mám dávat pozor, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže já... Na mě si dej pozor, nebo dostaneš góla. Klasicky, jo? <laughs> Jdeme dál. Já jsem tím chtěl jenom říct, že se odvoláte a vlastně nevíte kvůli čemu, co přesně jste řekli, jenom víte, že to téma, že ten váš prohřešek byla opakovaná nenávist nebo nějaké nadávky někomu. No a teď jsem se reflektoval a říkal jsem si, OK, kde byla chyba ve mně, co jsem za poslední třeba týden nebo dva týdny udělal špatně. Protože to nemusí být jenom za včerejší stream. To může být klidně jako za poslední dva týdny něco na mm -hmm. Takže jsem přemýšlel a říkal jsem si, OK, něco jsem špatného udělal. Respektive se reflektoval jsem a říkal jsem si, možná jsem byl na některý. A tady tohle je problém i u YouTubeka, dostaneš prostě žlutý dolar, neví za co, že jo? Možná, když se odvoláš, tak by ti dali přesný důvod, ale já se nechci odvolávat u něčeho, kde vím, že jsem tam měl 500 nadávek za stream a popravdě jako Víš co? Já se budu odvolávat za to, že jsem řekl něco na úkor, a nevím, třeba postižených, a pak tam budou být 500 nadávek, vole a dalších 20 horších témat. To mi přijde úplně zbytečný upozorňování na sebe tady v tomhle stom. Ale jak Twitch, YouTube, tak veškeré ty platformy, které takhle jako cenzurují a dělají to boti a nedělají to normální lidi, tak tam samozřejmě je více přešlapů, více chyb. No. A ten systém by se měl nějakým způsobem vyvíjet a měnit k lepšímu pro ty tvůrce ale myslím si, že to spíš bude ta doba, kdy to pro ty tvůrce bude horší a horší. Takže pak budou všichni muset včera točit na Hero Hero klasicky, no. Nechce odejít, že tam a kámože. No brácho, já jsem to video viděl, nic takového tam asi neříkal, ale... <laughs> ale jo, tak třeba chtějí mít společný mačkání hadiček na Twitchi, to je taky fair point, víš co. To taky udělá člověku radost, no. Nebo nějakou Twitch akci, kde pak můžou všichni opíchat holaky, si jo, nějaká taková věc. Co... Nevím, neznám to prostředí, nevím, jestli taky akce akci bye jo, ale třeba něco takového určitě bejvá, jo. Co já vím, jo. Já se kluci se sejdou, pozvou si pár prostitutek. Takový klasický večírek, jo, jako bylo seriál Narcos, jo. Takže tak, dávaj se góly a tak dále. Který je hnusnější než obvykle, než bych měl být, protože většinou jsem kliděl, ale poslední dobou mám občas výbušnou náladu a je to hlavně kvůli tomu, že jsem na začátku roku si řekl, že skončím s nikotinem kámo, vole. Pojď mám výbušnou náladu, vole, přestal jsem kouřit, vole. A pojď o tom vypráví, jak kdyby přestal brát pervitin. Ale jo, ale přestat kouřit si myslím, že pro lidi je docela náročná věc, jo. Přece je to jedna z největších závislostí. Jakoby obecně moderní společnost má extrémní problémy se závislostí na kofeinu, cukru a nikotinu. To jsou prostě tři hlavní věci, které jsou největší metla lidstva a. Někdo bez toho nedá ani ráno, jo. Kompletně bez všech tří, ty vole, takže... Jo, to je za mě jako ve společnosti pochopitelně větší problém než, než to, než drogy. Žvíkal? Jo, takže on měl žvíkací tabák, ty čo, tak to musí hodně kazit tohle. Zubose, no. To, to mě, to mě vždycky, to mě nepřišlo, vole, zajímavý, vole, žvíkací tabák. Je to cool, když třeba uh, hraješ nějakým filmu westernovým a jezdíš na koni, jo. Ještě alkohol, přesně, jo, děkuji a ah, tak pak je to dobrý, že jako odpliv než ten černý kemr, ale jako by flusací tabák, ah. Tak, tak, ale každý, o věc. A tak přestal, tak je to dobrý, ne? Víš co? Svým způsobem, co by ne. Dva roky jsem užíval velo, puk denně a rozhodl jsem se tenhle ten rok, že s tím skoncuju a dnešním dnem už uh, jsem pět týdnů čistý. Ale samozřejmě to bylo pe... <laughs> Od s flaganem, jdeme dál. Taklo, tak až jako po pěti týdnech reálně se cítím být v pohodě. Nemám takový změny nálad, dobře se mi spí už, ale kvůli tomu, že jsem měl ty právě že změny nálad, ne tak dobře se mi spalo, neměl jsem vždycky skvělou náladku kvůli abstinenčním příznakům, tak jsem na některý možná byl trošku hnusnější, ale několikrát jsem se už za to omluvil. <laughs> Takový to prej. Já se na kač se ty chcánko, vole. Takže mi tady nepiš do četu sračky, nebo tě doblátím a dostaneš góla. <laughs> Sorry, já jsem to tak nemyslel. <laughs> OK, no, jako nej to, když prostě, když prostě frajer, vole, <laughs> přestává, vole, bafat, nebo přestává jakoukoliv, vole, závislost dělat, zvládat a, a pak se to kompenzuje na divácích, no. Ale tak, vole, já nevím, to mi přijde jako zbytečný s obou směrů, vole, víš co. Jsi na něj hrdý, tak hele, já, já jsem hrdý na každýho, kdo udělá v životě změnu k lepšímu, víš co, jakoby minimálně to ocením, ale netvrdím, že bych byl jako na něj zvorná, jako hrdej, ale respektuju to a myslím si, že to je v pohodě jako věc, no. Svým lidem, svým divákům a většina to prostě empaticky pochopila. A, ale i přesto jsem neřekl nic, co by mělo někoho urazit. A pokud se někdo urazil nad nějakou malicherností, kterou jsem řekl, tak už je to jeho vlastní problém. A Přes on je tak. až příliš citlivý. Neřekl, jsem, ne, nemyslím si, že jsem <laughs> Chtěl říct citlivý buzerant, ne? <laughs> úplně, úplně, to měla na jazyčku. Poslouchejte, hele, poslouchejte. Já? už je to jeho vlastní problém. A on je až příliš citlivý. Neřekl, nemyslím. Jo? A? B, už to, tam, už to tam dával to slovo na B, no. Jo, já si přecitlivě z dnešní doby, to je taky sereno, že Herfale s Flyganem souhlasíme klasicky, jdeme dál. Cítím vůči něm lásku, byť jsem nejspíš mladší. Hele, tak Herdin, Flygan, Peťan, Agrelus, no, abych bych vyškrtl, tak tady tohle to jsou, jo, dobře, Peťan Games, Flygan a Agrelus jsou úplně zakladateli českého gameplaye, jako by všech těch moderních her, nebo je počet nějakého krafáka zdechli co hraje Minecraft, vole Pedra, tady ty, ocasy. co hrajou Minecraft, jo, ne, že by oni byli vocasy, ale tu hru, jakou hrajou, tak díky tomu jsou vocasové, <laughs> jsem to vykličkoval, ty vole, a Flygun byl sat jeden z prvních opravdu velkých, pak vyletěl Agrelus. Peťan byl obrovský, Bugstrix, ok, Bugstrix taky pak začal gaming, ale Bugstrix, myslím, že začal pozdějc, a překonal všechny tím, že byl schopný dávat 3-4 videa denně a zeditovaný a tím vlastně předčil dobu trošku. Ale vlastně tady ty fráze byly úplně první, že jo? A je pravda, že když jsem hledal vždycky nějakou hru nebo tak, nebo jsem se na něco chtěl podívat, tak OK, když jsem viděl sad Flygana, jako by nějakou pařbu a Peťana jsem vodně jsem si pouštěl let's play, protože mě bavil v té době a jinak samozřejmě Agraus, jo, jakože tak. Jo, proč bych hrdenej ani nezačal a to dává smysl. Jo, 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 ale já jsem třeba nikdy jaké extra nekouřil, zkusil jsem to párkrát a, a vlastně tím, že jsem nekuřák, de facto nepiju, tak bych jako na sebe měl být taky hrdý, ale ve finále jako čím bych flexil, je to jako zbytečný, no. Bejt pro profesionální lol praje není moc flex, ty vole takový rost na hrdy na out of nowhere, no. Fair point, fair point. Myslím si, že jsem řekl opravdu něco tak přehnaného. Ale i tak jsem to sebe reflektoval a uznal jsem teda em, v tom odvolání, že v tomhle jsem vinen a že se za to velice omlouvám, ale že z toho vzešlo i něco dobrého a že jsem motivoval některý lidi v mém četu, aby taky skončili s nikotinem. Šel jsem. Pff. Ty jsi teda na koblih, ty vole. Hupé, jo. Přestanu vole brát drogy, protože můj oblíbený streamer je taky přestal brát. <laughs> ty vole. Tak, mohli bychom si, co, hele, když tady budou pořádný donatosy, tak já něco objednám od tohohle. Eee, uh, od Haliana, jo, <laughs> a pak si uděláme klasickou sérii od Vykačka se Pstruhem, ty vole. <laughs> ty vole. Jako jo, tak jakože přestal jsem brát a diváci přestali taky brát a já to chápu, proč to tak řekl, ale přijde mi to úplně zbytečný jako zrovna, ale fair Příkladem a nebál jsem se streamovat i během toho, co jsem měl abstinenční příznaky, nebyl jsem dobře vyspalý nebo neměl jsem dobrý nálady. A tohle to každopádně dobře dopadlo a už mám na nikotin čím dál tím menší chuť. A možná někdy si můžeme popovídat o tom, co mi pomohlo, jak jsem to zvládal a podobně. Takže tohle bych řekl, že tím letím jsem se provinil. A to jsem napsal do odvolání, a jinak, že se velice omlouvám, ale že jinak nevím. Jo, jo no. Lady. Jo, Patriku, kdyby za každý vomáčky, co tady použil a nepřišel rovnou k pointu, který šel říct za 20 vteřin, dostal góla, ty vole, tak si myslím, že už je to tak 100 nula, jo, jako ty vole. <laughs> Ale já tohle to mám rád, hele. To je taková ta stará youtuberská škola, že když jsi měl prostě téma na 3 minuty, tak si z toho udělal aspoň 15, jo. Také s tím mám problém. Moje streamy jsou taky ukecaný. Kolikrát jakoby nejdu moc k pointu, nebo se ztratím, nebo mi probleskne hlavou jiná myšlenka a už se vidím, ty vole, jak budu zpracovávat jak budu zpracovávat jo, třeba kuřecí prsa, který jsem zakoupil v akci, nebudu zpracovat někoho jiného, jo, my jsme tady ne, ne, nezabubřili do nějakých témat, které by se nám nelíbily, za který jsme dostali žutej dolar a jo, tak to, to stane. to je stará škola, prostě kecáš sračky a natahuješ content a lidi to mají rádi, že jo. Vem si, že většina úspěšných podcastů včera je na tom úplně jakoby postavená, že jo, že tam vlastně jsou věci, téma je třeba zajímavý, dá se to říct o 20-30 minut k tomu a frajeři blábolají 3 hodiny a přirozeně potom to stojí v tomhle tom za hovno, no. Chat, jo, mám tady chat, tak ten chat tomu dává, tomu dává jakoby uh, tu přidanou hodnotu, že jo. To mě třeba strašně seré, když mi skočí nějaký autorský práva ohledně uh, streamu a já tam musím vyseknout třeba 30 vteřin, tak já vždycky přijdu o chat. A myslím si, že hodně lidí, co se kouká ze záznamů, tak mají rádi chat. Že jim to tam, je to ta přidaná hodnota, Aspoň ví o čem ten člověk, co vlastně streamuje nebo, nebo prostě točí videa, o čem mluví, protože to mají vlastně v tom propojení, že, jo? že tam vidí, na co on reaguje a proč a jak říká, že jo. Když by tady začal jen tak odpo... Proto je čtu vlastně, co třeba někdo má jako dotaz, tak ho čtu právě proto, kdybych náhledal do budoucna o ten čet třeba přišel, jo, v ně... skrz nějaký jako porušení pravidel, autorských práva a tak dále, jo. Diskutují na internetu, hlavně um, včerejší stream, protože lidi si myslí, že to musí být včerejší stream čistě, ale nemusí. Takže někteří debatují, že to je kvůli příběhu, který jsem vyprávěl, kdy mě v závodě sprintu na 100 metrů porazila obézní korejka, s kterou jsem šel do třídy, nebo když jsem vyprávěl, kdy já jsem taky prohrál jeden závod ve sprintu, no. A no. No jo, no. <laughs> ale, ale jako, nevím, jestli Carlos se je korejec, no. Zajímavá byla myšlenka, ale asi spíš ne. Jsme v sedmé tří, když nám bylo 12, 13, vlastně nevím kolik, kdy jsme hráli flašku. A nebo za to, že říkám synonymum Roma na C, Nebo že jsem urazil Slováky, nebo za to, že má <laughs> nějaký handlivý. Hangyvej... Počkej, za urážení Slováku se dává na Twitchi bán, jo. Ty vole. Já myslím, že urážení Slováku je životní styl a jako a to je normální věc, no. Tak asi není, OK, a <laughs> slovo, slovo, na co to je taky průsled, ty vole. Jakože já všechny cykány, co znám, ty vole, tak nesnášejí, když je nazveš Rom. Přijde jim to prostě divný, vole. OK, možná se nějaký najde, co se tak chce nechat jako oslovovat, vole, ale v tomhle tom si myslím, že by mohlo jakoby, YouTube a Twitch obecně nebo prostě jakýkoliv té platformy vnímat tu naši jakoby, uh, kulturu a prostě slovo na co je součástí naší kultury. Jo? A v tomhle tom prostě mi přijde jako je zbytečný se omezovat ty vole. A já jsem v životě neměl problém s žádným cikánem, co znám. V životě ty vole. A i když jsem jim řekl, vole, že jsou cikáni, prostě černý třeba, víš co, a nikdy jsem s tím problém neměl. Asi tím, že jsem jim to řekl do očí, jo. Možná, kdybych to dělal jak krysa, mluvil o zády a pak se před ním klepal, tak prosím, tak to by mohl problém být, ale. A je pravda, že jsem nikdy nebyl v mostu, že jo, jo, a, a, ani někde v okolí Šukovského výběžku jsem se nepohyboval, takže i hlava je asi v tomhle tom bezpečnější, když tady je to taky, taky jako, takový jako tmavší, no, občas někde. Hey, Každý má svoje teorie. Um, to, já mám pár podezření, které si ještě zmíníme, ale no. já sám to přesně prostě nevím. Jediný, kdo ví, za co jsem přesně dostal ban, jsou kterým dneska přišel e-mail od Twitche, s tím, že jim Twitch děkuje za nahlášení, že proskoumal jejich nahlášení a že bylo oprávněný. Klasický udavači, podívejte se. Téma udavačů máme úplně na každém streamu, takže jak vidíte, i takhle velký tvůrce na internetu, jako je Flygun, trápí udavači, takže... Takže jako velký zlo, no, jak říkám, jo. Není nad to prostě, když přeješ sousedovi, aby se mu nedařilo, vole, protože jsi prostě svině udávačská, no, takže. Vidíte, i Flygun má s tím problémy, takže že to patří k přírodě. Co, být udavač nebo být cigán? Napiš, když tak. Takže ti lidé, asi jich nebylo málo, jsou asi jediní, kteří ví, za co jsem dostal ban. Martino, neboj se, na další stream to zkrátím, jo. Já jsem přemýšlel už o dnešním, ale řekl jsem si, že to nechám takhle, víš, aby to bylo jako ve styl, aby se do toho mohl tahat, když třeba přemýšlím. Ale je jinak, samozřejmě to osekám, jo. Osekám to na standardních ráčních 4 mm, maximálně 6 mm a bude to zase pěkný. Ale já se už celkově musím jít ostříhat, jo, když se podíváš, tak já už to tady mám taky docela dlouhé, takže, takže půjdu posekat příští týden trávníček, no, abych byl zase fešáček. Protože mě museli nahlásit za něco a oni ví za co. Takže tihle lidé to ví lépe než já. Každopádně musím říct, že na to, jak dlouho flygan streamuje a tvoří na internetu, tak vůbec neumí pracovat s kamerou, jako by za celou dobu, mně to přijde vždycky hrozně neupřímný, když prostě borci jako by točí videa a neřeknou divákům, že jsou chcánky, Víš, že se prostě ne, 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 nezadívají do duše toho diváka a vlastně jsou takový utáplí, ty vole, se šláplí ramena, víš, vole, takový i ty vole, ten knedlíček kouká do kamery, to bude dobře, ty vole, víš co. vždycky se tam kouká jak vykulená myš, ale kouká, jo. A, a, to je hrozně znát, když pracujete s divákama i takhle, jo. To, podle mě je to věc, tak který bych třeba já zapracoval, kdybych měl klasicky poradit, jo. Takže tak. A děkuji Martino, že jsem krásný. Já vím. <laughs> Máma mi to říkala a Byla pravdu. Um, odvolání dopadlo tak, že mi napsali, že zůstávám zabanovaný, ale že můžu vyplnit takovou, oni mají takovou novinku, že vyplníte, <laughs> že si projdete testem s 11 otázkami. Ohledně pravidel, Twitche. Eh... Což má mimochodem i YouTubeko. Můžeš taky vyplnit vole nějaký prostě Uh, něco jako když uh, jdeš na vod vykačku skrz alkohol, abys měl smírněný trest. Tak dost podobně, dost podobně, jsem to měl i já, vlastně, je, vlastně to, ten princip na YouTubeku, když porušíš nějaký pravidlo, tak si v dáš jejich školení a tím si získáš nějaký plusový body. Jo, něco jako když dostaneš body uh, do řidičáků a můžeš pak udělat nějaký školeníčko, aby ti jich pár strhli, jo, a nepřišel si do řidičák, takže, takže klasicky, no, tak to je, no z roku 2014 tak gameplay je vždycky jenom s komentářem a bez kamery. Jo, ale to bylo odskul. potom lidi už vyžadovali u těch lidí obličej, si myslím. Že to bylo pak jakoby, něco, s čím se s tím tvůrcem stotožníš. Obličej je strašně důležitý na stotožní, nebo jako tvář jako taková. I třeba v té masce klasicky, jo. V tom, v té kategorii Takový. To je nějaký rasistický. Jo, takový Twitch test, vole, aby se snížil ban z 30 na 14, vole. Jakou rasu máte nejraději, ne? A teď tam ty men. A že prej musíš odpovědět správně, ne? Samozřejmě, čím tmavší, tím víc, vole, potenciální správná odpověď to bude, že jo? Aspoň teda dle moderního vnímání světa, no, jak říká Ondřej Novotýnsky má tu hlášku, on říká ne? Dle mého vnímání světa, ne? To je, to je prostě, když tak jsem pravil a přesto nejde vlak. Ale jo, fair point. Kategorii, ve které jste měli ten prohřešek, takže já jsem vlastně jako musel povídat na otázky, co se týče um, nadávek, nenávisky, no nenávisky ne, je vyloženě opravdu nadávky, slurs, v angličtině. Slurs. Um, byl, byl to jednoduchý test. Logicky, jo. Byl to jednoduchý test, proto jsem ho na poprvé Udělal klasicky. <laughs> Potom jste měli první text, ty pravidla, ty jsem si přečetl a ty, ty, otázky byly jednoduchý. Opravdu to nešlo pokazit, ale i přesto mi to vyhodnotilo, že jsem neuspěl. Museli jste mít 90% úspěšnost. a A poprvé mi to napsali, že jsem neuspěl. Jsem si říkal, nemožné. Ale měl jsem možnost to vyplnit ještě jednou, tak jsem to vy... Hele, ale vemte si, že máme na rychlost jedná půl, jo? Jako, a taky docela to žvejká, jako, že, To jsou ty ospalí a unavený streameři, no, jako, že streamovat denně je podle mě záhul, no? To musíš být, vole, jiný abys to dokázal dělat, no? A to je právě ten pruser nebo to je ten důvod, proč nestreamuji častěji. Za A, prostě mám reakční streamy, nemám gaming streamy. A potom by to bylo podle mě zdát na té kvalitě a hlavně bych se xkrát opakoval a nepřijde mi to tak dobrý, jako streamovat maximálně takhle jednou, dvakrát týdně a potom spíš jako se pracovat na videích, co. Do budoucna. Patriku, ty určitě nejsi rasist, protože máš černou profilovku, takže, takže jsi v pohodě. Vyplnil znovu v českém jazyce tentokrát, odpověděl jsem úplně stejně, a tentokrát mi to vyhodnotilo, že jsem uspěl. No a tím, že jsem uspěl, tak mi byl zvrácen ban na polovinu, to znamená dva týdny na 14 dní z těch původních 30. No ale už jsem měl jako infarkt, když jsem věděl, že ten test mám správně a byl mi vyhodnocen jako špatně. A ani mi tam nebylo napsáno, jakou otázku jsem měl špatně. Ne, neměl jsem žádnou otázku. To byl jednomu chytý otázka. Já jsem neměl žádnou špatně. A říkám vám, že jsem to dělal znovu ten test, přeplnil jsem si to akorát do češtiny, vyplnil jsem to znovu, stejný odpověď úplně a prošel jsem. Takže to nakonec velmi dobře dopadlo, ale byla tam nějaká chybička dvíčka nějaký bota, který to vyhodnocoval. Nevím, ale dobře to dopadlo. Testem jsem prošel a ban mi byl tedy zkrácen na dva týdny. Někteří to, eh, někteří, eh, to budou porovnávat s tím novbibanem nedávným třídením. <laughs> Za mě jako, hale, to, že někdo pochčuje postel, je v pohodě. Mnohem víc v pohodě, než když jakoby, jdeš hejt speech. Aspoň takhle, vedle, dle současného vnímání. Co se mu brčet, nechce, hele, Ale jako, musíte ho pochopit, že prostě Borec něco dělá několik let, je to jeho práce, je to jeho živnost, je to i jeho zábava do no nějakým míry, jo, a je to něco, co ho naplňuje a najednou to nemůže dělat. A to prostě člověka na víš co. Ale je, jako je vidět, já nevím, kolik, kolik on mýval lidí na Twitchi, jako by během, během live streamu, tak pěti kilčo, šestovek, občas třeba tisícovečka, když nikdo jiný nestreamoval. Teďka na YouTubeku mývá kolem 30-40 lidí, že jo, takže jako nic extra je vidět, že prostě ty lidi jsou zvyklí na něj na Twitchi a jelikož na to YouTube -ko sral, tak přirozeně jakoby to pak nemá, nemá vlastně to, že jo. Já si tím vlastně, jak netvoříš na to YouTube, tak ty lidi na tebe tam zapomenou, že jo. Že jsi prostě tam mrtvý na tom YouTube, no. Kde on vlastně byl nahatý, šlo mu vidět péro, pochcel se a dostal jenom tři dny. Vy musíte pochopit jednu věc. A sice tu, že pro Twitch je nahota méně než nějaký nadávky a hate speech. Pro mě je nahotá neškodná věc, je to sice zakázaný, ale nikoho to vlastně nepohoršuje. A co je, co je vlastně ta věc, která kazí komunitu a náladu na Twitchi, není ta nahotá podle nich, ale je to pra, jsou to ty nadávky. Ale Marko, já jsem to, co říkáš, neviděl. Já, jsem, já vím akorát o tom, že si vohodil ty záda, vím teďka o tom čuranci, ale o té třetí události jsem nic neslyšel, takže dostuduju si do budoucna, mrknu se na někoho, kdo na to natočil reakci, abych věděl, co a jak. No. <laughs> že babu si dal jako achievement. <laughs> Jakože, jo, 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 takový, takový opíchat někoho na tvě, ty vole, jsem se z toho zakuckal. Reakční alergie, klasicky, no. Na zdraví napište do chatu, klasicky, a jdeme, jdeme na Flyganose. Havky, nějaký ten hate speech, ty slurs. A, takže abyste chápali, jaký jsou priority na tom Twitchi, jak oni to vnímají. A já to na jednu stranu chápu. A nemyslete si, že třeba... S... Nemyslete si, že já jsem byl naštvaný za to, že nov by dostal jenom tři dny. Paradoxně, dneska ráno v jednu ráno, když jsem streamoval, tak jsem o tom mluvil. A říkal jsem, že super, jestli nov by za tohle dostal jenom tři dny, tak by to mohl být dobrý precedens pro to, aby když někdo udělal nějaký prohřešek, tak dostane jenom tři dny, což je adekvátní trest. Nejlépe, kdyby věděl přesně, za co to bylo, odpykal si tři Já dny, jsi. promyslel si, jaký z Kdybych dostával tři denní bany, tak by mi to nevadilo, když streamu jednou týdně, veď. To by bylo jako, to <laughs> je prostě ban k ničemu, no. Tyva, ale vím, že třeba na YouTubeku, ne na, YouTube na na Facebooku se vždycky uplatňovalo modus stupňování trestů. Začneš na dnu, dva, sedm, 14 dnů, 30 dní, 90 a takhle si tam hlídali vlastně nějakou bezpečnost, no. Pro je nejlepší nic nezdílet, nic nedělat, no. Změny udělá, jak za, jakmile začne zase streamovat, aby už se to neopakovalo. A já nepřiju bar, nikomu. nepřiju bar nikomu, nepřál jsem to ani novbimu, nebo přál jsem mu prostě ty tři dny, protože jak říkám, ty mi přijdou adekvátní, ale tak, ale 30 dní, rok, Permabany, když ani nevíte... Počkej, počkej jak nás říká, že, že musel flagovat po s tím testem. Tak kámo, to je ten pravý ty z Ragnaros, který jako taky mluví, jak mu zobák narostl, ty vole, tak jo. A tak, hele, kamarádská výpomoc, že jo, na pohodu, na pohodu, ale tak jsou věci, které taky já třeba bych nevěděl sám, nebo bych nechtěl je dělat sám, že bych tu zodpovědnost hodil takhle na někoho. Čau Marty, dorazil jsi akorát včas, ty vole. Oživ klasicky chat a napište nějaký vtipný hesla a ti můžeme přečíst na streamu, že jo. A, a, jo, no. Jako, jestli, mu počkej, on pak, jako agres pomáhal s testem, jo. No, vidíš to. Taky bych se na ně spolil v tomhle tom. Musíš se spolat na chytrý lidi, nemůžeš spolat na debily, jo. Jako, web si, že HZ by mu třeba nepomohl, vole. Jo, jakmile by se to netýkalo nějakého problému s Voltem, tak, tak ti hazet nepomůže klasicky, jo. A když je to vaše živnost, je opravdu... Nemám rezavý sklep, brácho. Je to neskutečně nepříjemné. Vím, že mi bude někdo že mi to bude někdo přát, pokopitelně vždycky se najde někdo takovej, a nebo někdo, kdo mi napíše, abych si šel hledat reálnou práci, ale určitě... <laughs> <laughs> Asi najdi si normální práci a nebreč tady na internetu, ale <laughs> takový point, jakože chápu, no, miluju to, miluju to. Vidíš dvě lopaty, prosím tě, frisku tady nemám, vole, jo, mám tady jenom jednu lopatu a frisku si tady akorát nechal tričkando, jinak samozřejmě ukážu, tady můžu ukázat reakční žíly. jen tak, jako prostě pro, pro ten pocit. Ale takhle vypadá uh, vyrýsovaný předloktí, jakž tak, že jo. Takže jestli mi ještě někdo bude skrz nejmenovaného reakčního knedlíčka tvrdit, vole, že je našlehanej, když tam vždycky vidím tu macatou, buď ručičku, tak vole, neserte mě, neserte mě, jo. <laughs> to úplně vždycky na tom TikToku, vole, tam jsou, jako, hele, jestli se fakt nudíte, tak si mrkněte na můj nejsledovanější TikTok a přečtěte si tam všech těch 280 komentářů. To je normálně legit zábava na půl ty vole. Žiju s tím, že někdo takový je, ale to není chování, nebo to není chování, který by bylo v mé knize v pořádku. Um. <gulldy> Počkej, Flygan má knihu, jo? Jak se stát Twitch streamerem klasicky, nebo něco takového. A jo, ale chápu point. Spíše ukáže, že to nebylo do očí. Nebylo, hele, nebylo. Jak vidíš, oči mám v pořádku, no, jakoby vidím, vidím teda hovno, ale oči jsou úplně v klidu. <týk> <týk> Takže nepřál jsem to novýmu. ty tři dny mi tedy tady přišly adekvátní, lidi to teď srovnávají, a je to zvláštní. No a poslední asi téma, co si z toho odnesu, nebo spíše co teď. E, to znamená, že po příští středu se vrátím na Twitch, ale do té doby budu streamovat na YouTube. Budu streamovat mm. na YouTube na tomhle OG kanále Flegan.cz, takže to bude taková vzpomínka reminiscence zároveň. E, být na tomhle kanále a tvořit tady content, takže kolem 6. 7. hodiny tady budu zapínat streamy. Víkendy si budu brát klasicky off, budu mít volno a pak se po příští středu vrátíme na Twitch snad silnější než předtím. A co si z toho od... To je, víť, ale ty na nachče do huby. Normálně, prostě 30 dní bán, vytáhne na tebe ptáka, pochče jak novby. A ty se na něj vrátíš, vole. Místo, aby jsi řekl, hele, tohle to je signál na to, abych zkusil jinou platformu. A ty se tam prostě vrátíš, úplně jak spráskaný pes. Úplně zekneš, ty krávo, hele, já mě ty lidi mě přece sledovat nebudou. Já jsem vlastně úplný hovno, vole, který nikdo nezná, takže já musím zůstat na té platformě, kde ty lidi znají. Proč tady nikdo neskouší věci jinak? To samý vole, jak tady vole komentáře vole na, na, moje videa, že ty náhledovky jsou na hovno, vole, že to nikdo neuvidí. Tam mám používat náhledovky jako všichni ostatní. Moje náhledovky, když prostě projedeš pak vždycky banner vole. Jo, když tady prostě projedeš ty lety, tak to jsou všechno vole stejný typy náhledovek, vole, osvícený žlutý světlo a tohle. Chto. A když tam máš takhle bílýho vole pstruha, tak tam vysloveně svítí. Jo, jako když by měl, prostě tě to netrnkne. A ten můj pstruh tě vždycky vpálí do ksichtu. Jo, a hlavně je to jednoduchý grafický koncept, který vypadá potom jako celkový kanál dobře. Proto to takhle mám. Jo, já nepotřebuji nahánět debilníma náhledovkama. Já chci budovat něco, který, co mi do budoucna potom prostě, když prostě vyjde video, tak ty lidi to budou vidět, že to je ode mě, rozumíš? Nepotřebuju cyklidky, blikačky. A hlavně, hele, veškerý návrh ledovky jsou v tomhle tom úplně overrated, protože jakmile najdeš na video, tak ti vždycky skočí obsah toho videa a nejsem nejlepší bráško. Tak hele, já to takhle mám, proto ty nálevky takhle mám. A je to tak, že vlastně nepotřebuješ pak schánit nějaký střelce, se řížeš někoho, kdo ti voří hlavu, vole, hodně na ní černobíl efekt, poradí barvy, aby to se dělo graficky s konceptem toho, toho obstruha a pak to jenom vycentruješ a je to prostě easy, víš co. A proto to je duplikovatelný a proto je to do budoucna prostě dobrý a ten koncept toho kanálu. A stejně ty lidi, vole, když tě budou chtít sledovat, tak ti budou sledovat jakkoliv, ať použiješ jakoukoliv nálevku. Jako jasný, může to trošku scalenout, ale na druhou stranu to je prostě mládovka, která vypadá vyspěle a v pohodě, víš co. Takže je to mnohem lepší, vole, než když bych tam měl nějaký malovaný hovna, jo. Jako, hele, máme tady, můžeme tady dát klasický reakční příklad toho, jak vypadají, vole, buzeranský náhledovky, za který bych se styděl. Takže pojď, strážce internetu. <laughs> Out of nowhere, hejtíček, jen tak na random, jo. Kámo, mrkni na to, jo. Tímhle s tím by se chtěl prezentovat, jo, takým grafickým odpadem. Víš co, opra opravenej, vole, uh, jo, já se to střelce. jako střelec docela, kámo, čum. Ale tak kolik máme dneska videí na Zatím jenom tři. Jako, hele, strážce internetu, těžká slabota, jo. <laughs> jo, tady tohle je takový grafický bordel, vole, jo, nebo to, co dělá knedlíček. Kámo, to radši budu mít prostě jednoduchý koncept náhledovky, za kterou se nebudu stydět, že něco takového mám, víš co. A to, jo, jako je takový pointíček, no. Věděl si to, až bys to. Přesně, Martino, ale tak hele, ono, jak říkám, když se podíváš tady, když zadáme jednoho nejmenovaného reakčního youtubera, tady pstruhají klasicky, jo, tak hele, podívej se, máš prostě bílou náhledovku, najdeš na to a bum. Hele, to je pstruh, víš co? A když to pak, když takhle bys měl prostě jiný náhledovky, tak podívej se, jak tady třeba ten pstruh svítí, víš co? A to, takhle nad tím přemýšlím. Pamatujte si, hele, já vám řeknu jeden velice důležitý point. Myslíte si, že Steve Jobs se stal úspěšný proto, že dělal věci jako ostatní? Nebo protože je dělal jinak? Jo. Já chápu, že existují jisté koncepty toho, aby něco fungovalo na českém internetu. Ale když přijdeš s něčím novým a začneš dělat jinak, abys měl vlastní značku a vlastní jako uh, budování konceptu nebo prostě budování jména, tak to bude fungovat. Možná to nevyletí tak raketově, ale... Uh, ty lidi si na to naučíš. Rozumíš? Jako se lidi naučili posílat, já nevím, donaty na určitý streamy. Dneska prostě hodně věcí funguje na bázi donation, že jo. Tak ty lidi se prostě vychováš k obrazu svýmu tím, co jim budeš dělat a jak ty věci budeš dělat, víš co. Takže klasický hejt na strážce bychom měli. Dojedeme. <laughs> Počkej, s tím, se se zůstal úspěšný páč vyjebat s lidma, co pro ně dělali veškerou práci. Ale i tak se musel naučit s těma lidma vyjebat a musel to dělat klasicky ve stylu, že jo ukradl obrázek. Brácho, já jsem si zaplatil práva na ten obrázek, takže žádný, žádný krád, že tady jako nepiš. Ale chápu tvůj point, fojty. Dnesu na Twitch, až se tam vrátím, budu si více dávat pozor na některé slova. Uh, budu více banovat, protože já jsem zastával... <laughs> budu více banovat. Ale vysvětlil mi to můj moderátor, že na Twitchi se řeší i jaký chat tam máš. Takže tam se teda pochopit, nicméně je to chcankojní banování klasicky, proto tady máme proto tady máme, vole, uh, absolutně svobodný chat, jo? můžete mě tady i hejtovat, což samozřejmě nemám rád, ale můžete, je to úplně v pohodě, hejtujte mě v komentářích, klasicky na TikToku, všude si můžete vyjádřit. Já tu kritiku snesu, jo, ale hejtujte, prosím vás, mě, nemusíte hejtovat lidi v mým okolí, jo, jakože, když by dál někoho to napadlo, že by to bylo třeba dobrý, víš co, vyrožovat psovi, vole, nebo poslat třeba výrožnej dopis někomu, tak jako vole, to jste chcánky, ale mě můžete napsat cokoliv, já snesu na svých hráčních bedrech, absolutně všechno, jo? klasicky takovou atmosféru v mém že se snažím co nejméně banovat. Někdo banuje za. Zá... Marty, ale ten člověk, dělník vole v těch základech, tak dělá takovou práci, kterou je schopný duplikovat skoro každý člověk, který ho zaměstnáš a hledáš u něj jenom určitou pracovitost, ale ty nápady a vize, tak musí vymyslet ten někdo nahoře, víš co, nebo někdo v týmu. A mám Kala, je to, je to míšenec adaptovaný, černý, ne, Labradora a Kolie, jo, Bráško, takže tak blbou otázku. Já se snažím banovat co nejméně. Ale asi se mi to vymskilo, protože teď, jak říkám, jak jsem měl třeba s ty abskáky, neměl jsem dobrou náladu kvůli tomu, že jsem přestal s nikotinem, tak tam byli lidé, kteří mě opravdu provokovali. A já jsem je používal jako posílení své vůle, že jsem si říkal, že jim nedám ban, že to s nimi vydržím a bylo to. Klasicky si na nich léčil ego, když hejtoval diváky v chatu. Ty vole, já myslím si, že hodně streamerů s tím má problém uh, na Twitchi, že, že jsou své diváky a, a, jim se to pak nelíbí. Myslím že podobnou věc zřešil Agraelus a pak je to, je to to, řešil to i vlastně, řešil to tady i a hodně lidí ty vole mají problém, že dys, jsou vlastní diváky a že pak to musí řešit vole a nevím, jako já vás tady taky pošlu do HiZo, ale myslím si, že to je v rámci nějaký srandy a opět v pohodě, že to jako berete dobře ty vole. Uh, u těch náhledovek, že je problém, že nevíš, ty video si viděl, že nejsou tak zapamatovatelný. Proto má málo videí, bráško, víš co. A uh, na tom YouTubeku funguje něco jako čára červená, že to je u videí, který si už měl jako že jo? už tam máš prostě zobrazeno, no. Takže jakoby, o, ale hlavně, když někdo dělá prostě náhledovky, které vypadají, vole, jako stejný, tak pak to nemá moc toho, no. Ukaž ráčního psa, já bych ho musel přivolat, já tady nemám pamrsky, on by se na mě vyseral, on teďka leží. Jo, už on je tady, kalo, hop, pojď se, vidět ráční psa. Tak, sednou, šikovnej. No. Kurva, vidíte, jak je poslušnej, no, jsem taky si měl agility, vole, 500 let, takže umí všechno. Prostě jako hra ping pongu, vraceli jsme si nějaký narážky, urážky, ale ve finále ty vole se pourážíme, ale pak druhý den zapnu stream a jsme zase v pohodě, protože ta atmosféra u mě v chatu je taková. Může se zdát z pohledu třetí strany toxická, ale máme to tak postavený. Jo. Vy si ze mě, oni si ze mě dělají srandu v tom chatu, já si z nich dělám srandu. Jo, ale můžete naštvat, můžete někoho například naš, nazvat blbcem, retardem v chatu a ten už vás může každý den reportit, což je něco, co vlastně věděl jsem, že existuje, ale nechtěl jsem si to přiznat, nebo nemyslel jsem. Že klasické lidi nahlašují, protože tom jsme se bavili na předchozích streamech a já o tom mluvím vlastně skoro po každý, že jo že ty lidi, když neví, jak tě umlčet, tak tě chtějí zakázat. Jo? Proto, ale podle mě zase to je ukázka jisté kvality. Když věci děláš dobře, tak ti lidi chtějí umlčet, jo? tak tě pak nahlašují, banujou a takhle. Měl um, jsem problémy s tím na TikToku. Na TikToku by často nahlašují toky. A víceméně se musím na pár tokách odvolávat. No? A pak, když už mi to vrátí, tak to dojde by totálně dosahy. Jo? Takže ještě, že tyhle TikToky nic nevydělávají, skrz jakoby, nějaký reklamy a takhle, tak to vůbec nemusím řešit. No? Jo, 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 hele, já se sám divím, že Kalous na týždy vydrží tak dlouho, on je v tomhle v tom celkem divný, protože on je strašně rád Moji přítomnosti, on je jako na mě závislej, což vnímám trošku jako problém, protože potom nechce chodit třeba s mladou vůbec ven, prostě ona mu řekne pojď ven a on, on ji úplně ignoruje a čeká tady na mě, že jo. A zase nevím, no, jestli to třeba není chyba v ní, no, nebo, nebo prostě je na mě Kalous fixovaný a, a... prostě jak je černý, tak není vidět, klasicky vidět, vole, na streamu, no. To se těším na nový reakční studio, který bude třeba za 16 let asi a pak tam se to samozřejmě poladí tak, aby byl vidět ty PS, no. Ale bonzásný včera, jo, jak říkám, téma každého streamu, ale asi to nebude jenom včera, to nahlašování je všeobecně takový trend, že jo, který je smutný, no, ale jako lidi asi nesnesou, když se někdo má jako dobře a je spokojený. Jo, prostě být spokojený, to lidem, co se lidem nepřeje, že jo. A já jsem třeba extrémně spokojený, ale lidi to sere. Ale je pravda, že to lidi extrémně sere, vole. Hlavně, když mají lidi třeba blbou náladu, ty tam přijdeš a máš úplně pozitivní. Míšo, děkuji za 111,11 korun, jestli se teda jmenuješ Michal, protože tady tohle sto... Miguel, já nevím. Ono totiž vole, to si přijde super chat, vole, tak já bych za to chtěl poděkovat hned, a než se mi to tady objeví v OBS, kučetně jména, tak to pár let trvá, no, klasicky. Schovej ho před plajkanem. Ale buď rád, že můj pes to neslyší, co se tady řeší, ty vole, takže, takže tak. Ale bonzáctví tady není bráško od roku 1968, ale nějaký článek ohledně, uh, ještě když tady byl protektorát, vole, tak říkal, že vlastně Češi strašně rádi udávají a že musí vlastně řešit až nadměrné množství informátorů, protože spousta lidí si neudává mezi sebou jenom proto, že ten druhý se má líp. Tohle tady, vole, bracho už je, já nevím, od dob Jo, Michal Kolář. Brálo, díky Míšo za, za donate to korun, no. Teď by to tady přišlo do aktivity. Ono to vždycky trošku trvá, že kolikrát ty jména tady nejsou vidět, pokud se nejsteší Viola Mastná, která je vždycky kompletně pojmenovaná, jo, takže. Takže tak, dojedem toho flyga na boši, ať pak můžeme když tak dát něco, co byste chtěli podle vašeho výběru, nebo si můžeme samozřejmě zahrát šachy, aby to tady trošku valilo, jo, frčelo. Na, na to, že každý stream tam je někdo po celou dobu, kdo jenom reportí, kdo je připraven nahlásit jakýkoliv prohřešek a takových lidí není málo. A dneska mě to trefilo, tohleto uvědomění, že to je realita, a je to velice, velice smutná realita velice smutná a je mi líto, že to k tomu to došlo. Opravdu. Ale ano. Můžete říct, můžete mít jiný názor než on, můžete ho, nějak nena, můžete ho nějak urazit nějakým slovem nebo s tím, že s ním nesouhlasíte nebo že mu neopovíte na otázku. A on už tráví určitou část svého života, aby vás nahlašoval. A je to tak. Každý jo. Z principu, ale z mýho pozorování na internetu, obecně hejtři jako takový, pokud to nejsou jakoby spíš trollové, že chtějí pobavit, jo. Pak půjď Hagiho. Ty krávo, dobře, hele. Dáme Hagiho do placu. Ale dáme o tom do, jo. Jo, dáme hlasování o Hagim, ty vole. Ty vole, takovýhle, takovou lanketu jsem ještě neměl, takže. Hagi. S otazníkem. Ano. Určitě ano. A klasický, reakční ne. A rozhodně ne. Tak, uvidíme, jak budou přihlašovat obecně procentuálně hlasy. Každopádně 80% z YouTubeka a 1% z TikToku. Klasicky. Klasicky. A jinak abych zhodnotil celý toto video od protože ho popravdě nechci dokoukávat. Hele, všimněte si jedné věci. Díky tomu, že streamuje a je zvyklý vlastně pracovat live, tak má celkem vyřídilku. Mluví mu to pěkně, jo? Má nějakou souvislou myšlenku, kterou drží, který se vyjádří, lehce odbočí, všechno dobrý. Ale celková energie tohoto videa je těžký uspávání hadu, těžký prostě jakoby brečení a nepůsobí to pak vůbec dobře. Na mě, jakožto diváka, když takhle vidím, jak je tam úplně zdrcený z toho, tak ho nelitu. Víš co, myslím, že no, tak spolu, aby ses neposral, víš co. Jo, to, že frajer i přesto, že mu vole Twitch nachče do huby a on je ochotný se na něj vrátit, jasně ukazuje na to, že se bojí zkusit něco nového. I zariskovat asi nemá dostatečný finanční poštář na to, aby si mohl dovolit dva měsíce mít méně peněz. Jo, víš, co myslím, takže, takže tak, no. Asi se pomodl před natáčením. Prácho, když se podíváš, tak frajer se modlí, jako by teďka, během natáčení, jo, klasicky. Vlastně je z toho úplně vorosený, jo, takže tak. Borec je v práci na bonzo, že jsem chodil pozdě a odcházel dřív, vysypal jsem na něj koš a bylo mi zaveráněno v tom ho zbít. Týpek pak sám do pár měsíců odešel. No, to je dobrý, ale já jsem teďka taky na potenciálního udavače v práci, tak jsem, se ho, tak jsem se ho, zeptal, protože oni udávají proto, kluci, že se spolu baví. víš co, že se spolu baví? povídají si, slumujou nám rádio, vole na depu, aby si mohli povídat a šéf jim za to, jako šéf depa jim za to pak strhává nějaký minuty a oni přicházejí o peníze za to, že si povídají. Protože je docela gejský, ale přicházejí, A na bázi toho, jo, pusť mi do zvratku. Starý, starý, příběh, ale ne. Uh, a na bázi toho prostě borci pak nám závidějí, že máme po pár korun víc, jenom protože děláme svoji práci poctivě. A já jsem jim říkal, že jako, kluci, chápu, že jste socky, ale nechcete si koupit handsfreečko, abyste si nemuseli furt za sebou chodit a povídat, pak brčíte, že nám strávají peníze. Asi to moc borec nevzal, jo? že to je humor, ale koukal se na mě, jak, jak když bych mu zavraždil mámu, ale Chápu to, chápu to. No, mrkneme, jak probíhá hlasování, ty vole. 37% pro ano, 30% pro určitě ano a maximálně 34% dohromady pro ne a rozhodně ne. Ty vole, no. Přesvědčili jste největší reakční kanál streamerský včera, aby jsme si pustili Hagiho, jinýho reakčního močála. Zápletka. Hele, zápletka je taková, že jsme řešili na předchozím streamu právě to, že mě někdo udal, nebo kolegu někdo udal za používání telefonu a já jsem den předtím dostal tisícovku pokutu za udání telefonu a pravděpodobně, nebo za, za používání telefonu na depu na bázi nahlašování kolegů, Proto, že mi závidí, že jsem vole člověk, který má. Oni mi prostě závědějí toho, že má víc práce. Já mám víc práce, moje prostě linka je největší na depu, na bázi toho jezdím výpomoce téměř každý den a proto mám o pár tisícovek navíc, který si ale musím vymakat. A je to sere, že mám tu možnost ty peníze vydělat. prostě typický problém, peníze na pracovišti, když má někdo o pár korun víc, tak je hned problém. Že? Jo? A to jsme řešili tehdy i v bývalý práci, kde všichni dělali stejnou práci třeba. A někdo tam byl díl, měl jiný tarif, takže, takže jakoby v tomto pruser. Ne, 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 nahlásil jsem mi proč. Já jsem si s tím vyřešil osobně. Nemám, nemám důvod udávat, vole, víš co, to není můj styl klasicky, takže. Takže tak. Přesně tak, lidi bonzo, místo aby se zaměřili na sebe. Ale to je tak obecně i u hejtrů, že prostě vlastně má někdo tendenci psát sračky a hejtovat za něco, aby si udělali malilinko líp. Já to jsem na té elementární bázi schopný pochopit. Víš, co myslím? Já jsem schopný pochopit, že tě někdo hejtuje, aby si udělal dobře prostě ve svém špatným životě. Jsem to schopný pochopit. Ale neskvaluju to, je to, to sračkojní chování vole a v tomhle tom by se ty lidi měli probrat, probrat a měli by zapracovat na tom, aby se oni sami měli líp. A Fecius, vítej, dorazil si v pozdě na stream, budeme si tady pouštět hagiho. Což je největší reakční sebevražda, ale schutí do toho a půl je hotovo. Jsi <laughs> ani na pracovišti. E, nezjistil jsem, kdo to byl, ale mám prostě podezření a klasicky jsem e, naslepo zautočil, protože nás tam je na tom místě pět, e, my dva s kolegou, třetí borec, který ho máme rádi, vole ten by nás nikdy neudal a který mu věříme, a pak dva koblížci, jako a to jsou naši potenciální podezřelí. Víš co? Vezmeme, hele, pak jim dáme góla, jo, pak jim dáme góla klasicky. Takže žádný sraní, no. Seš rád, že nemusíš včera makat. Hele, jo, souhlasím, jako v tomhle, se tady bude, tohle se tady bude řešit půl. Takže, let's go, vole, na Hagiho. Ty Které jsou určitě 100% přesné. A jak vidíte, díval jsem se na prvních 30 vteřin, který jsem vypil. <laughs> Jdeme se podívat na našeho oblíbeného, nezaostřeného Hagiho. Hele, dáme ho na rychlost na půl, jinak bychom usli. Takže, takže jde no, se hejtovat, jo. <laughs> Jinak sledujte, sledujte, vidíte? Tady random sračky na ole videa, vole, š, blikačky Angelové, vole, Grandmastery, Hikaru, vole, jo, Kuběnkové. A podívejte se, jak tady ta reakční deba svítí na tom černém YouTubeku. Vidíte tu krásu? Kdo by na to neklikl, jo? Proto to takhle mám, kluci. Fuh, schutilo toho demnágyho, mýho bývalého kamaráda. Ale asi, ale furt to mám přátel na Facebooku. Takže Hagi je kamarád a mrkneme se, co točí aktuální borec, který mu táhne na 60 jako mě, jo? Čau, dneska se v tomhle mega nejvíc zbytečném videu poučíme něco, dozvíme se něco málo o našich osobnostech, o našich mozkách. Já jsem totiž na TikToku narazil na takovou hrozně zvláštní vlnu videí, ve kterých mi prostě každý chce dělat nějaké psychologické testy osobností a chce se mi nabourávat do mozku a já jsem si řekl, že hejt to budou nějaký tohle frajeři od Markuse Revolty, že jo, scientologové, klasický RM test, nebo jak oni to tam mají, ty vole, jdeme dál. Ty vole, tohle by bylo docela možná i zábavné video, protože kde jinde, než na TikToku, je prostě ideální si dělat nějaké testy osobností, které jsou určitě 100% přesné a jsou perfektní. Odbočím, doufám, že mi Hagi nebude hrozit, že tady na něj reaguju na streamu a že budu tím vlastně kompletně kazím dosahy, protože long content je na internetu jako na YouTubeku branej lépe než krátký content, jo? doufám, že mi nebude pak vyrožovat v soukromých zprávách jako jako jsi to řešili asi před měsícema a půl, dva měsícema s Checkloudem, že jo? Dohoda o nereagování a tedy, jestli ještě pamatujete. Takže jdem na to! a vypilovaný úplně do maxima. Víš co, neexistuje lepší stránka na tohle než TikTok prostě, jako tam jsou experti na všechno, víš co? Jo, ještě jednu věc jsem chtěl říct. Mám rád, že používá slovo TikTok. TikTok je takový drsný. A TikTok? Jo, ale já taky jsem používal TikTok, když jsem něco chtěl to. Ale říká se to prý TikTok, ale TikTok zní hezky bude pakt o nereagování. Samozřejmě, hele, dohody o nereagování, jo, držení huby, když se bude dít nějaký problém, to jsou věci, které jak starýho, tak nový obstruda vystihujou. Jo, prostě dohody o nereagování, mrčenlivost, reakční embargo, všechno tady tohle to bude. Souhlasím. Ty vole, jestli tady zahlasím nějakou pecku a řeknu předtím slovo hagi, tak pak se z toho udělá tok a pak mi tam budou lidi na TikToku psát, že si nevyšel, hajzet nevyšel, tak zkoušíš Hagiho. <laughs> ty vole, to je taky jejich častý argument, vole. Přitom, vole, já jsem měl třeba TikToky uh, dle nějaké myšlenky a tohle, nikdy neudělali ty čísla. Jediný TikToky, co udělají čísla, je, když se zmíní jméno tvůrce a pak se řekne názor na něj, ať už pozitivní nebo negativní. Prostě reakční kanály šplhají po zádech druhých. Jo, Sybířan taky se vyšplhal, čekal po zádech. Hajzet taky. štítajte ty chcanky se vyšpáhali někomu po zádech jiných tvůrců, včetně mě před 6 lety, včetně toho, co u vozovkách dělám teď. Takže i potom, když někdo řekne, že nereaguje a nedá někomu prostor a přitom se vyšpala po zádech někomu jinému, tak je to maličko trapný, jo. A na nikoho nepoukazu, ale takové je všeobecné myšlení. Jdeme dál. Bych vám zapomněl. Dejte like, dejte komentík, dejte nějaké díky a tak dále, a tak dále. Dejte odběr, zvoneček, no a takové tyto youtuberské věci. Já nevím, já tomu moc nerozumím. Já, já nejsem moc youtuber. Já tomu moc nerozumím, ale říkám to v každém videu. OK. Uh, roast out of nowhere. No, no, říká to v každém videu. Každopádně, hele, no, my jsme se ještě nedostali k těm příjmům na tom YouTube. Tak já tady do toho teďka vstoupím. Ať konečně nemám clickbaitový název a konečně se dozvíte, jaké jsou příjmy na YouTube. Takže, se tady musím rozkliknout. No, nemám to tady už napsaný. Hele, ohledně long contentu, když si odmyslím donaty, když si odmyslím prostě veškerou podporu od diváků, tak mý streamy Dle mojí politiky, a to je, že dávám reklamy na streamy po 20 minutách, vzhledem k tomu, že YouTube teďka už moc nepoužívá banery, dává spíš třeba minutovou, nebo minutou dává třeba nepřeskočitelné reklamy, nebo krátký přeskočitelný, nebo dvě po sobě, tak tyhle ty long streamy vydělávají zhruba 100 až 140 korun za tisíc zhlédnutí, takže když prostě zkráceně, když stream udělá 10k views, tak vydělá minimálně přes tisícovku. Krátký content, mám tři videa, video nepouštět pod minutu, tak tam mám vydělaných 10 korun za tisíc zhlédnutí, to znamená, že někdo točí prostě 3 minutový video, na kterým udělá milion, tak na tom vydělá, no použijte matematiku, já to za vás počítat nebudu. Jo? Potom, když se budeme bavit uh, o dalších dvou videích, co mám, tak video na Sibiřaná má 15 minut, mám tam reklamu po 7 minutě, mám tam jenom jednu reklamu a u tohohle videa mám RPSN no, kolem nějakých 38 korun na tisíc zhlednutí, což není moc, ale myslím si, že tam dost zasahuje skrz čísla to, že to video mám jako úvodní na kanále, to znamená, že tam je hodně zobrazení, které nejsou monetizované, takže ta statistika tam pak není přesná. Když se budeme bavit o čísle u Bejra, tak tam přirozeně, jelikož mám reklamu na 7 minutě a na 14, je tam o reklamu víc, takže je tam nějakých 65-66 korun. To znamená, že když by Beirovo, Beiron, video na Bejra udělalo milion, tak za milion views včer uděláš 60-70 tisíc. Samozřejmě může to být míň, důležité je watch time a tak dále, protože YouTube Premium z toho, co jsem vypozoroval, tak čím lepší watch time mám u streamu, tím víc peněz mám z YouTube Premium. Jo? Takže, takže jo, myslím si, že současný YouTubeko vydělává opravdu slušně, protože já si pamatuju, že kdysi dávno, když se dali vkládat videí, videa do reklamy v průběhu prostě videa, když bylo na 10 minut, což já jsem kokot nevěděl, tak se dalo vydělat třeba 25 až 28 tisíc za 1 milion zhlédnutí. Dneska ty čísla jsou de facto dvounásobný, trojnásobný. A já tehdy, když jsem udělal svoje první 3 miliony za měsíc, ne jako korun, ale zhlédnutí, ale když přišel gogo -Go hype, tak já jsem tehdy kokot to zde monetizovaný neměl. Takže já jsem si vydělal nějakých 18 tisíc. Já jsem měl prostě 6 tisíc za milion zhlédnutí, nebo za milion prostě views. Potom jsem to pochopil, začal jsem tam prcat reklamy a byl jsem schopný se dostat na 15 až 20 tisíc za 1 milion. A v průběhu jsem dělal vždycky milion a půl až 2 miliony zhlédnutí. To byl takový standard, který jsem byl schopný generovat. Na Vánoce jsem byl vždycky slabší a jsem na Vánoce moc netočil, to jsem třeba spadl na 700 800 tisíc, ale přirozeně ty reklamy byly dvojnásobné, takže peníze byly tak nějak víceméně stejný. Pak, když jsem udělal další 3,5 milionu views měsíčně, což byl vlastně můj nejúspěšnější to jsem, ale to jsem držel na 3 miliony views, jsem to držel 3 měsíce, protože Píta na to sral, točil jednou za 14 dnů, uh, zlej zajol, ten nikoho nezajímal, potom vole Hagi uh, točil ty svoje hovna, jako vždycky, že jo, prostě reakce na děti a ty, ty sračky, to samý vole, uh, a nevím, kdo tam ještě byl. Sajter, ten už se na té době ani netočil a samozřejmě Dušan na Kachna, jasný, koblížek, tak tady ty, ty kluci točili extrémně málo a já jsem je válcoval tím, že jsem dával daily content. A měl jsem na daily contentu prostě tři měsíce jsem se držel na dvou a půl až třech a půl minut zhlednutí. Bohužel v té době to posral PewDiePie. Chcanka, jo, řekl slovo na N. Čistě, autenticky, prostě to vypálil. Byl tam prostě problém s Googlem, že jo, odešlo pár firem. Zelený dolary, žlutý dolary, odvolání. A já vlastně v době, kdy jsem mohl tahat 60-70k z YouTube měsíčně i víc, tak jsem prostě vydělával třeba 10 tisíc. Jo, já jsem měl většinu videí demonetizovaných. Když už jsem dostal monetizaci, tak to bylo pozdě. Takže, takže tady v tomhle tom případě se to posralo v totálně, takže jakoby dnešní současný YouTube je příjmama zhruba třikrát, čtyřikrát déle, jo, takže s tím, co vydělává YouTube teďka a s tím, že jsem měl vždycky long content a ještě podotýkám, že před těmi pěti lety, v šesti lety, tak jsem dával do krátkých reakčních videí, jsem dával reklamy po třech minutách, to jsem to tam jakoby relativně spal. jo, nebo se jak pýtá, abych to dal po minutě, dával jsem to po třech minutách a u long contentu jsem dával, myslím si, že po šesti nebo po sedmi minutách, myslím si, že po sedmi minutách, možná po pěti, když bylo třeba video 30 minut, 35, tak bylo po pěti, když bylo video k hodině, tak jsem dával po sedmi minutách tak, aby to bylo divácky, co nejméně otravný. Teď mám tu politiku reklam, si myslím, že daleko menší. Uh, že u Veliká se někdo stěžoval, že tam skáče furt jako strašně moc reklam. A nechci právě vzhledem tomu, že YouTube používá ty krátké přeskočitelný a obecně nepřeskočitelný reklamy, tak nechci divákům kazit jakoby, uh, sledující se zážitek, proto na streamech je to po 20 minutách, což si myslím, že ještě po 20 minutách skočí 30 vteřinová reklama, tak to není nic hroznýho, versus právě na těch krátkých videích, kde to je takhle po těch 7 minutách. Myslím si, že to je celkem rozumná, rozumná politika skrz reklamy a Prostě současný YouTube je skrz příjmy dál. A ano, i demonetizovaný stream, který vydělává čistě jakoby jenom YouTube prémiem, je více vydělávající než tehdy. Jo? Takže, jak říkám, takže berte, že třeba no, nevím, jak mají nastavenou politiku reklam ostatní tvůrci, ale berte to tak, že prostě průměrný koblih, co dělá 15-minutový videa, tak má za milion views minimálně 50-60k. Myslím si. Myslím si, že když bych to porovnal sám se sebou a jaký jako by generuju čísla, tak když tam započítáte, že nějaký videa jsou demonetizovaný, jo, když se tam udělá nějaký průměrost, započítají se tam ty super díky a super chat a tady tyhle ty věci, tak prostě kdo dělá milion views, nejde pod 60-70 tisíc za mě osobně. Takže když to vezmeme zpětně, když bych teďka vygeneroval by 3 miliony jako tehda, tak by to bylo docela dobrý, jo, jako jo, hele, klasický, klasický by se zvěděl za měsíc na jednoho reakčního golfa out of nowhere. Jo, takže takhle funguje současný YouTube, takže hele, ve finále ty vole nepotřebuješ točit milionové čísla na to, aby si žil pěkně. Jo, jako, jako si utratíš vole 50 tisíčně. Víš co, já bych ani nedokázal utratit 50 tisíčně. Pokud bych si tady žil klasicky ve svém reakčním bytu, vole, pokud bych nechtěl vole jezdit uh, v autě za 4 mega a bydlet v obrovský vile a mít obrovský pozemek, na kterým bych chtěl chovat uh, reakční koně, ty gry, lvy, po vzoru Karlose Vemoli a tak dále, a tak dále tak jako by ve finále, jestli vyděláš tady v hlavě 50 nebo kilo, neutratíš to. Pokud žiješ normálně skromně, jako já žiju, tak ty prachy neutratíš, jo, takže, takže tak. Za ten adblock, ať nemám reklamy ve streamu, bráško, tak pohodě, ale jako já, já, chápu používání adblocku, já jsem to schopný pochopit. Ale já používám YouTube Premium, protože ta funkce je super, hlavně, hlavně jako na, na to, že vlastně používáš telefon i se zamknutou obrazovkou. V práci poslouchám podcasty a některé věci, co chci nakoukat, takže, takže tak, máme rační obsah. A tak rační pes tolik toho nezežere, jo, protože má kalová 17-18 kg a je v tomhle tom úplně jako v pohodě, jo. Takže tak, no, to by bylo skrz upřímnost, kolik YouTube -ko současně vydělává. Jo. Pamatuju si, že před 6 lety každý debílek tvrdil, my nemůžeme říkat, kolik to má, to je proti pravidlům YouTube, vole. Já jsem dostal monetizaci kanálu, ty vole, Někde v pravidlech jsem to nevěděl, tak jsem řekl první, první včera jsem řekl, vole, jaký jsou příjmy na YouTube a najednou o tom začali všichni mluvit, protože do té doby to všichni dělají zadarmo, jo, to byly tehdy, tehdy se to dělalo zadarmo, chudá Kirka Král ty vole si vydělával, jo, těmi, těma jeho pěti, šesti miliony zhlédnutí si vydělával vlastně nulu, <laughs> takže, jo, <laughs> nebo aspoň to tvrdil lidem, tak to tehdy bylo, no, takže, takže, takže tak, no. Jo, že se na YouTube ad tak YouTube s tím nějak bojuje, já myslím si, že to je jako spíš rozumný krok pro to, aby ty lidi nalákal na koupy premium, že jo. Ale taky zase to je váš problém, že sledujete tvůrce, který tam pou reklamy. Já bych to bojkotoval. Já bych bojkotoval frajera, u kterého by mi každou minutu skočila, skočila, reklama, jo. A myslím si, že YouTube se bude vyvíjet i v podobě té prémiové funkce. Bylo by třeba dobrý do budoucna jako takový nápad, když bych mohl já YouTube radit, protože jako já mám plnou hlavu nápadu tak by mohla být funkce YouTube Premium Plus a ta by tě třeba umožnila si pustit nějaký filmy, který se normálně musí zaplatit, že jo? Prostě, že by si zaplatil buď to 200, 200, 200, 200, 200 měsíčně, nebo 3 kila a dostal by si za to nějaký filmy, seriály, jo? prostě to, jak fungují streamovací platformy. Že dostaneš, vole, za, když zaplatíš víc, dostaneš, vole, větší balíček, vole, lepší kvalitu, jo, takže, takže tady v tomhle tom ty, vole, jakoby, by mohlo YouTube ještě do budoucna zapracovat, ale YouTubeko se extrémně vyvíjí. Extrémně vyvíjí, extrémně mění, je to vlastně proměnlivý trh. Takže do budoucna, do budoucna prostě se může, může jakoby v uh, některých věcech ještě zlepšit, nebo samozřejmě zhoršit, no. Uh, nemůžete to bojkovat, to musí tvůrci. Můžeš bojkovat tvůrce za to, že prcá vole do 20 minutového videa, že tam napere vole 18 reklam, i víc. Ale já, když vlastně dostreamuju, tak čekám, než můžu naházet reklamy po 20 minutách, než se zpracuje video. A když to necháš na automatu, tak automat na Al ti to dává do hluchých míst a mě to hodilo třeba re re reklamu. Minuta 6, minuta 8, pak 2 minuty 14, protože tam byla další tichá stopa. A sralo to tam ty vole, to tam napálilo to tam vole. Na dvouhodinový stream to napálilo ty vole 90 reklam. To je blázen, to je jo. A, ty, a, že, to necháš na al, aby to za tebe udělala. To si myslím, že je sebevražda. Takže, takže tak. Kolik už a odběratelů, aby měl 30k čistého měsíčně? Ale myslím si, že když budeš mít 300k zhlédnutí, což není takový sci -fi. myslím si, že 300k zhlédnutí měsíčně bych byl schopný vygenerovat i já, kdybych přesně kouskoval streamy, točil bych sračko jiní videa, jo, denně, ale jako já bych, když bych dělal YouTube by pro prachy, jakože úplně z toho vyždímat hned teď, vole, co nejvíc, bez ohledu na vnímání mě, jakožto tvůrce, který chce se prezentovat nějakou kvalitou a na kvalitu potřebuješ čas a potřebuje ti ty témata přijít, že jo, Nemůže, nevycucáš si je z prstu, tak těch 30 si myslím, že bys byl schopný z toho udělat za měsíc snažení bych to byl schopný mít, si myslím. Nebo snažení. Cíleního prostě vydělávání, jo? že bych streamoval denně, volal bych gaming, vole, protože jako by gaming stream. Já jsem začal dělat gaming stream za A, protože si chci zahrát hry, ale zároveň chci hrát hry tak, aby to nebylo úplně pítvání času. Takže jsem spojil stream plus gaming hry, přijde tam pár lidí pokycat z chatu. Jo, myslím si, že některé témata skrz chat jsem vytvořil i díky tomu úternímu streamu. Takže, takže jako to. A z práce vydat nemůžu dělat a ani bych nedělal. Proč? Hele, jako jo, mohl bych streamovat z GoPro na hlavu, jak vozím balíky. Ale Práchovole, za A, koho by to zajímalo, za B, ty lidi, co mám rád, co potkávám na trase, těm bych to... Ty nejsou součástí toho, co dělám na internetu a nechci je s tím spojovat. Jo, je to součást jakoby jejich a mýho soukromí, který nepotřebujeme ukazovat. Jo, proto to, tady máme reakční lopatu, dáváme lidem góly a jedem si to tady klasicky spokojičku jo, takže, takže tak. No ale to by bylo k tomu, jak vidím YouTubeko, k vydělávání na YouTubeku a jako, hele, 30k prostě měsíčně na YouTubeku ani pro kanál, co má, vole, 7k odběratelů, není problém, když bude sypat denně videa, vole, 20 minut, vole, o ničem. Ale pak se na to někdo podívá a to jsou šrot videa, které prostě byste stejně musel promazat a nechat tam jen ty dobrý. A to já dělat nebudu. Já svoje videa nechci mazat. Já si chci za svoji prací na internetu stát. Já chci prostě na to kouknout a říct, hele, tohle je dobrý. Jo, takhle jsem to řekl dobře, tohle jsem udělal dobře a bejt na svoji práci hrdý, protože co jiného tě prezentuje, než to, co děláš. Jo, když se někdo chce prezentovat šrotem, jeho volba, já takový nejsem. Takže tak. Jenom trošku jsem youtuber. Tak jo, mám tady nějaký test, kdo teda jsi? Poděl se do komentářů a sdílej test i se svou kamarádkou. Tak já žádnou nemám, takže to budu sdílet jakoby s váma. Nebo ne, že žádnou kamarádku nemám, ale o tři čtvrtě na tři ráno se mě úplně nechce otravovat kamarádku, takže... No, ale ty to klidně sdílej se svojí kamarádkou ve ráno na video, no. Klasická youtuberská chcanka, co nevstává do práce, easy peasy, jdeme dál. Nebo se svým kamarádem, nebo se svým mamkou, nebo se svým tatou, babičkou, s dědou, to jednoským. jedno s kým. taky můžeš klidně. Kdo teda jsem? Mám to jediný psychologický test, který tě pobaví. No počkej, ale já nechci pobavit, vole, já chci zjistit, kdo teda jsem. Ne, že bych to teda nevěděl, já jsem Roman Hagi zlatý youtuber, ale já jsem myslel, že mě to taky řekne. Máme tady vysoký banánovník a čtyři zvířata. Šimpanze, lva, veverku a žirafu. Které si to zvířat si myslí, že si ba. <laughs> Borka pobavila klasicky. Jsem zvědavý, co to video vole dá, jako... Lidem se to líbí, jo? ale ještě si pojďáš na komentáře, tak lidem se to líbí, dokonce za to platí. Tak to bude asi dobrý video, víš co? Klasická youtuberská chcanka, co nemá žádný režim, no. Hele, jako by to lesté průsad, já mám třeba problém, když si, do, když si, vezmu dovolenou, tak mi to úplně rozladí spánek a spím míň. Takže já potřebuju jakoby tvrdý, pevný reakční režim, no. Ok, díky, ještě mě zajímalo, jak je to za němi, nebo od kdy musíš mít živnost, nebo jak to je. Práko jako živnost musíš mít od té doby, co vyděláš první korunu, jako ve finále, víš co. Já chápu, že třeba v vole doby, kdy měl 200k odberatelů, tak ještě neměl živnost, jo. <laughs> Ale to byla stará doba, jako, hele, včera, nebo všude na světě, všude na světě si můžeš dovolit cokoliv. Můžeš lidem dávat góly, jo, prostě, to, ten si mi nelíbí, tomu dám góla, tomu dáš góla, tomu dáš góla. Úplně na pohodu, i Krejčíř dával góly lidem. Ale dostal dostali na daních. Joker, ty vole, znáte Jokera, určitě. Jo. DC, vole, universe. Největší blázen, psychopat, vole, střelec. A Joker není takový blázen, aby dlužil prachy Berňáku. Jo, radši si zastřílí, vole, dá si, dá si honičku s Batmanem, jako, ne mačkání hadičky, ale normálně honičku. Ale nechce dlužit na daních. Takže v tomhle tom je záklas, víš co? Musíš to mít, brácho, no. Bez živnosti na novbio, klasicky. Jo, jako za mě prostě musíš buď to mít, já nevím, někdo má firmu, protože se mu to hodí skrz jo, biznes jako takový, je, ale prostě, tak to je no, samozřejmě vole, je, je pak smutný, když ti YouTubeko vezme 30% z donatu, a ještě to zdaníš, chápu to, chápu lidi, že to je to sere, chápu, že lidi, co vydělávají hodně peněz, tak je sere, že musí víc peněz zdanit, tohle to beru no, takže jako to okno. Takže dopadneš jako Messi nebo Ronaldo, hlavně, že kam se podívají. <laughs> fakt jo. Díky, díky za uh, osvětení osvětlení situace, Jona, Panán Hu, vole. <laughs> Banán jako první. Kámo, a vsadím se, že řekne něco ve stylu, jakože, jestli jsi, jsi vybral va. A Marty, nevím úplně, já myslím si, že se tam dá nastavit pozdější výplata, že si nastavíš od určitý částky, co ti chtějí vyplatit, tak pak ano, ale, ale nevím, jestli YouTube neposílá, dřív posílalo měsíční výpisy, ale to jsem měl parterák, teď to mám přes AdSense, takže je to trošku jiný. Jo, to, a tohle, hele, o tom já ráně vím, hovno, jo, já jsem takový koblih co se o ty věci nezajímá, víš, jak to je. Jo? já se vždycky podívám, co mám na účtu a podle toho si buď to koupím rohlíky, anebo vole nějakou pečenou housku, znáš to, jo, víš co, musíme skromně klasicky, takže pomaličku. Hele, jdeme na to Hagiho, jo, ale jestli mi to nebude bavit, tak je to samozřejmě vaše chyba tak si největší jako master bojovník, protože lví žerou první. A už si dneska bouchal ve fitku 180 na bench? Ne, tak to nejsi moc v který žere první. Jinak ohledně té otázky, já bych teda zvolil šimpanze, protože to je jako první zvíře z těch čtyř, které mě napadne, když se řekne banán. Jo, já dávám šimpanze, jo, nejsem moc velký bojovník, nežeru první, protože nejsem. Takový rasismus klasický. <laughs> Takový rasistický kec, ne? Že když vole, vidíš banán, tak tě první napadne šimpanz. Ty vole, řešilo se hodně teďka, nebo hodně, řeši, někdo řešil, že český filmy dávají strašně rasistický názvy, jo, že třeba kokosy na sněhu, víš co, a takhle. A všiml jsem si toho, že i v Simpsonech byly některý překlady dost rasistický a i v Muži v černém, ne, jak tam vlastně máš tu scénu, vole, kdy tam borec drží pod krkem tu, tu borku, co pracuje v té márnici, že jo, a ten Will Smith tam přijde a řekne mu, hele, tomu nevěř, slovo na N. A když jsem si to pouštěl v originále, tak tam žádný slovo na N nebylo, jo. Možná ta verze je upravená, ale jakože český dubbing, vole, i v Simpsonech prostě zaznělo párkrát slovo na N v českém překladu. Když jsem hledal Simpsony, vole, jakoby originál, tak jsem to teda nenašel, takže... Takže tady v tomu jsme jako hodně nebezpeční, no. Se toho nebojíme, Češi, no. Jakože Češi mají sklony k rasismu, no. A je to taková jako naše národní hrdost, no. Neuděláme s tím nic. Jsem live, tak schválně, jestli mě řekne, že jsem internetová opička, tak se aspoň ty do toho youtubera. Jestli jste pověděli jste bojovníci. Přesně tak. Nenaviděný slabými, obdivovan silnými, lvížerou žerou první. Řekli jste si první, že žirafa, potom logicky uvažujete. Napadl vás první šimpanz, potom hodně přemýšlíte. Komu já hodně přemýšlím? Nevím to upřímně, jakou má tenhle test váhu. Každopádně já jsem díky tomu zjistil, díky mému šimpanzi jsem zjistil, že hodně přemýšlím. No, Aha. tak to já nevím, proč vlastně vůbec točím tohle video, protože kdybych hodně přemýšlel, tak mě životně. Musím říct, že to je pěkný šrot, to video. Jakoby, hele, uh, pamatujte si, že reakce je tak kvalitní jako vstupní materiál. Když jako vstupní materiál použiješ holku, která dělá psychoanalýzy na bázi toho, jestli si vybereš, jestli jsi v opice šimpanz nebo žirafa, tak... Já jsem řekl opice šimpanz a žirafa, jsem řekl taky píčovinu. No. Lev, šimpanz a žirafa, tak přirozeně nenatočíš dobrý video, takže... No ano, kluci, vole, jako skrz ty reakce byste se měli zaměřit na pořádný, na pořádný téma, vole, já vás tady musím to vysvětlovat a dělat to líp, no, to je těžký potom. Když se to neřešilo, jasný, hale, my, my, přebíráme hodně myšlenek jakoby, a vnímání, vnímání klasicky z USA, že jo. Ale já jsem lev, protože to jsem ve znamení, tak co jiného by byl, víš co? Přece nebude nějaká chcanka žirafa, ty vole. <laughs> žirafa, tak dlouhý krk nemám, brácho, no. Že ti je líto, že by se na to docela vysral. No tak jasně, a když jsem se koukal na jeho social taky taky dělá čísla, tak upřímně, já v zás... Já nevím, jestli Hagi pracuje, jaký má spolupráce, Jo, a tady koukám ví, uh, cigánek víno, jasný, tak to má s klukama, má trička mikiny, OK, takže něco dělá, ale popravdě, dle titlí sledovanosti, mám víc peněz v zásilkovně, než vole on jako youtuber, když budem brát čistě YouTubeko, takže... Huh. <laughs> Brácho, nejsem kozoroch, to je jiný uh, reakční youtuber jako zoroch. Já jsou, tlo já ve znamení lva, jo, nebudu tady klasit. Ještě, on streamuje na Twitchi, Agi? jo, tak vidíš, tak to, tak to by měl být v pohodě. Jo, ale ale videa jsou jako odpad, no, klasicky. A jestli je vzoru ve 2.45, tak asi nepracuje. Hele, třeba je na noční, vole, a, a hlídá webky holkám, co vydělávají, jo? Jako, jako nejmenovaný... <laughs> Další nejmenovaný koblížek, jo? Easy peasy. Ale hele, fair point, když jsi ve 2.45, jako ve svém bytě, tak 100% v jobu nejseš, jo? Pokud, pokud nehraješ online poker za peníze, samozřejmě, a jsme tady, jako... Ale to je samozřejmě spekulace, jo? Nebo tady nějak... Jako vy mě nutíte mu tady zbytečně nakládat. Úplně zbytečně, jo? Takže jako se proberte a, a buďte hodný. Va. Chovejte se jako holky tady v četu, jo? Se jenom píšou pěkné věci. Nikdy nic takového nenapadne, vole. Ty vole, Radek Banga, normálně. Psychologický test Radek Banga, hochu. Mám pro vás hrozně hustý psychologický test. Tak jo, Radku, pojď na to. Já si ho pamatuju, kámo, třeba z roku 2005, ještě v televizi, když vystupoval, vole, s tou skupinou Gypsy CZ, měli písničky, vole, opa, Romano, Hip Hop in the House a takové, víš co? A jinak jsem ho neviděl, kámo, prostě úplně no, mega... Dneska je grzán, vole, nejlepší YouTuber před 6-7 lety ohledně fitness. Nejlepší. Ten tady prošlapal cestu všem. Grznár prošlapal cestu Krasinskýmu, prošlapal cestu prostě obecně uh, i Angelovi. Se obecně té fitness komunitě přinesl jako první upřímnost skrz steroidy. Ano, i nevýbíravým způsobem. Je to něco, co na druhou stranu bylo taková dvousečná zbraň. Ale Grznár tady prošlapal cestu spoustě lidem. Tak... Kurva, teď jsem se úplně ztratil. Ty pičo, a takhle ztratit nit. A Bendik, vole, jakože taky. Jo, vlastně, jo, a dneska točí na TikTok, protože na YouTube se vykašla. A pojďte se, Bendik, vole, Romano Hip Hop, Romano Hip Hop in the house, vole, podívej se. A dneska, dneska Koblížek je taky na TikToku. Easy peasy, no. Názor nadpává individua. Uh, hele já mám kala celkem rád a to je černý jak bota, takže pohoda, pohoda, brácho. Dlouho, co to je. Takže vyberte si jednu kouzelnou hůlku z tohohle obrázku. Prostě takovou, která vás z nějakýho důvodu přitahuje. Zkrátka se vám líbí. Kámo, ty hulky ty vypadají jako vybavení Tadáše Kuběnky, který si dal na Hero Hero, kde vlastně popisoval všechny předměty, které si strká do konečníku a který mu jak dobře dělají. Já jsem viděl právě kontroverzní podcast teďka, ne, jakoby ne, na Hero Hero, protože já si neplatím lidi, srát na lidi, ale viděl jsem, viděl jsem tady právě, uh, jako o tom mluvil, že jo, řešil jsme to právě na herním streamu, vaše chyba, že jste tam nebyli, tam se řešil spousta věcí. Pro ty lidi, co chtějí starý obstru a puste si herní streamy, tam je to občas fakt jako ujede, proto to pod dnu dávám jako neveřejný. A tam jsme právě řešili, že tady až Kubinka, jako tím, jak je vlastně kontroverzní a jak se nebojí, tak tam popisoval, jako jen tak úplně s klidem, úplně s klidem a otevřeným srdcem, tak tam mluvil o tom, jak si, jak si pořídil vlastně latexovou pěst, že jo, nafukovací a že mu to dělalo problém, ne snad velikostí té pěsti, ale vadil mu materiál, jo, takže cháber ukázal, že se toho nebojí, jo, a to respektujem, že jo. A takže když tady vidím tu sbírku těch hůlek, kdybych měl soudit, tak asi číslo 4 je pro Tadáši Kubinku ideální, jo? A možná i pro mě, jako. A ta pětka je taková víc gejská, no. Ale kámo, uh, miluju, psychologický rozbory na báze blikačho. no. Nejvíce kontroverzní věc na Kubinku je jeho románek s knedlíčkem. Oh, Georgi, ty jsi mu teda zapálil kanál, ale jo, je pravda, že když spolu jed, vedli tu debatu, hrozný, to nebo ani debata, ty vole, Uh, tak jo, knědlíček se tam úplně, úplně mu tam se rozzářily oči, když ho viděl, no. Jak když, vole, uh, jak když zjistíš, vole, že Ježíš Ježíšek existuje. Víš, jak ty malé děti, vole, když přijdou ke strmečku a vidí tam ty dárky. Tak takhle nějak to bylo, když spolu volali, no. Jako jo, to máš pravdu. To bylo hodně kontroverzní, no. <laughs> já, no. já ale nechápu, že to jako udělala tady tohle s jako setkání v tváří v tvář. Jako popravdě, co si takhle ty dva lidi, vole, který na sebe nadávají, který se disujou navzájem na co si spolu mají jako říct. Mně to přijde úplně jako sračko jední, ty vole. Jo. Nevím, no. Ale tak fair point. Ježíšek existuje, ano. Tak kdo ti asi dosí dárky, blbečku? Rodiče, vole, se saky prober, to Tom. No mně se nelíbí ani jedna. Vypadají všechny úplně hrozně, a kdybych byl čaroděj, tak nečaruju ani z jednoho, protože bych se stýděl za to, jak ta hulka vypadá, vole. Jediné co je tak štverku bych si vybral, protože mě to připomíná točenou zmrzlinu. Máme záky stejný kus na hulky, jo, Štyřké základ hodovou zvanilkovou. To <laughs> tak všechno, kámo. Já čtyřku dám, no. Se... Marty, dva randomáci se sešli, ale o tom to je, jako popravdě. Dejme tomu, že mi někdo vadí a mám nějaký pointy toho, proč mi vadí. Ale proč bych s ním dělal hodinový video, kde mu budu říkat, co mi na něm vadí a on mi řekne, co mi na, na mě vadí. Za A mě jeho názor nezajímá, když toho člověka nemám rád. Tak mi to přijde prostě úplně, úplně mi to přijde dementní. Ale já chápu, proč se to udělalo, že jo, ta sledovanost, tohle to, ale ta konfrontace tam pak je úplně komická, no. Já vím, že se si býkrát hádá, no. <laughs> s přítelkyní doma. Oh, sorry, <laughs> špatný vtip. Vole. <laughs> no jo, no, jdeme dál. Vybrali číslo čtyři, pak je vaší největší předností pomoc druhým. Aha. pro Počkej. Uh, jaký zákulisí jsi ohledně mě a ve vemoli, ve molice? Já se s vemolou nehejtím, nebo jo? Počkej. Já mám nějaký vole, beef s vemolou, jo? Out of nowhere. Nevím o tom, ty vole. Jakože bych, Hele, he, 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 já jsem ve molu nikdy ani neviděl na živo, brácho. Nevím, kdo jsi to vytáhl, ale... Když tak dej, play point, uh, V nějak to upřesně, ale podle mě říkáš nějakou sračku, pe, Aby abys mě tady klasicky vyvedl ze flow, ale. Ostatní doslova dýcháte a pomáháte neustále a to všem. No často zapomínáte sami na sebe. se že to je chyba, protože jste stejně jako se taky sami na se mysle, že to nikdy neskončí normálně. To jsou hezká slova, Radku Bango, pro člověka, který myslí hlavně sám na sebe. Děkuju, já jsem si myslel, že jsem teda jako pěkná svině, ale nakonec jsem zjistil, že. Ale Georgi, s Pítou to nebylo usmíření. Píta dělal nějaké věci, kterými mi jakožto člověku vadili. Veřejně se na ně upozorňoval. Píta je přestal dělat. Potom jsme si pár věcí vyříkali, protože jsme spolu volali vole na Skypeu, vole tohle. to. Jeli jsme pár reakcí jakoby, na některé věci, že jsme se na něco dávali určitý pointy. A Píta se potom výrazně zlepšil, jakožto tvůrce, protože začal dělat takový ty faux pas, který dělal. A pak mi nevadilo se s takovým člověkem bavit a několikrát, jo, myslím, že to začalo, ta změna zastala v době a já jsem to říkal i v nějakým vlogu nebo v nějakým asku, který na internetu vysí, 45 minutový ask, nebo 60 minutový, tak tady s s tím o, jsem to tam právě zmiňoval, že nějak pak to reakci na nabejrat, tam vyjádřil nějaký postoje a postavil se na správnou stranu a dal jsem, a pak jsem ho začal brát, že jo. Když to přeženu, když to hodně přeženu, tak pokud by knedlíček přestal být prostě vypočítavá pokrytecká krysa, zlepšil by se jako tvůrce, začal by na sobě pracovat a byl by pro mě pak koukatelný a to hodně přeháním, protože to se nestane, tak pak si ten kebab s tím klidně dám, ale budu se by ho zaplatit, jo? Protože já jsem malý youtuber samozřejmě, <laughs> takže, takže jako tak, no. Jo, klasicky 6000 na, šest tisíc na stoleček a kebab, jo? Takže víš, jak to je? Píta prostě byl chcanka kdysi, strašná chcanka. Ale potom ukázal, že je na správné straně, v některých věcích se zlepšil na bázi vlastního uvažování nebo na můj poput a potom pro mě byl jako tvůrce zkousatelný, jo? Takže tak. jo, uh, jo, jo, ne, beru, beru, jdeme dál. Jsem vlastně obětavý člověk, který hlavně myslí na ostatní. To jsem rád, tak odteď budu ještě větší svině, protože Radek Banga mě to doporučil, že jako mám víc myslet na sebe, takže Radku Bango, děkuji za tento, za, za toto otevření ale... očí. Takovej dotaz do chatu. Myslíte si, kdyby Adéla, šopalik Adel dostala góla, ale ne toho jako góla, jak jsme si tady vysvětlili na začátku streamu, ale toho Pablo Escobar góla, jo? Co, co, by dělali ty nímandi jako strážce internetu, celé briketa, tady na O čem by točili? Napište, napište do četu, zajímá mi váš názor, jestli by byli úplně v prdeli, nebo by se to rovnou hodili, protože by vlastně přišli o ten content. Jo, dejme tomu, že ten Sibiřan by se byl až tak schopný přizpůsobit. Jo, přece jenom furt tady máme Kuběnku a Sugar Denny, a Alagi teďka. Jo, vlastně 30 zhodnocení toho, že používá Photoshop, tak je schopný natáhnout na 10 minut. Miluju to to miluju, víš co? Prostě říct, ale no, Borka je hezká, vole, používá Photoshop, aby byla ještě hezčí, aby ty fotky byly propracovanější a pak se obavuje, že ho nepoužívá, i když jasně používá, tady to vidíte, hotovo, tečka. Nic víc k tomu říct nepotřebuješ. Nepotřebuješ na tom plácet 15 to video, brácho. Takže ty nevíš, co je Pablo Escobar Goal. Marty, pak si půjdu začátek streamu, ale uh, abych to Vysvětl, tak frajer si telefonoval a vždycky říkal, hele, tomuhle dáme góla, tomuhle dáme góla a znamenalo to to, že toho člověka prostě odstraní, jo, nepohodlný lidi, novináře, politiky a takhle, takže těm se dávali góly, jo, takže, takže kdyby Adela dostala pravý gól, tak, <laughs> tak by to, ty kluci byli úplně hajzlu, no. Uh, <laughs> jasný, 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 jo, takže tak. Mě. Krátký psychologický test. No to je klidně dlouhý psychologický test, mě to je jedno, já furt čekám, co se o sobě... Sebe... Kolik máme ráční teplotu? Kurba. Ale 23, ale jsem teda zapocený, jak kdyby tady bylo 40. Mě dneska celý den nějaký jakoby vedro, jo? Měl jsem uh, těžkou mikinu z nejtěžšího materiálu včera a bylo mi jakoby vedro při rozvozu. Potom ve fitku mi bylo nějak záhadně vedro, ani mě nebolily ramena, protože tam bylo fakt hit. A dneska v bytosu mi je taky jako horko, no. Takže, takže tak, no. Jdeme dát góly nějaký, jo? Hele, ale jestli někdo... Hele, napište mi, hraje teďka někdo uh, chlastací, chlastací gól hru, jakože jestli už jste nametený, protože zaznít, jako... No, xkrát tady zaznělo, že někomu dáme gól, jo? Jako, neříkám nic, no. Je to relevantního. Představ si, že se nacházíš v hodně staré budově. Jo. Před tebou je schodiště, po kterém musíš jít dolů. Pokud se nacházíš v hodně staré budově, to znám z hororových her a hororových filmů, a vidíš schodiště, které vede dolů, tak to Kámele, znamená, že tam... Hele, mám trošku na, na, na rovinu, vole. Toto video je šrot. A bylo by urážkou mě i mých diváků, aby jsme to tady sledovali. Takže máte prostor pro vaše reakční dotazy a poté zahrajeme šachy, jo, dáme pár gólů a tak dále, tak dále. Ale musím přiznat, že teďka mi šachy přestaly jít, protože já jsem nějak záhadně vyletěl na 1400 vole Elo, out of nowhere, že jo, protože se mi začalo dařit a teď jsem se spadl na 1330, jo, tak nějak se mi zasekáváme že znáte ty klasické výmluvy všech šachistů, co hrajou online šachy. Takže jak říkám, máte teďka prostě nějaké své dotazy. Jo, já tady Hagio odmítám sledovat, protože mi není 8, aby mi to video něco dalo, takže jo. Ale chápete, jak, jak, vole, že diváci rostou spolu s tvůrcem, ne? Tak Hagi byl vyspělejší před 6 lety skrz tvorbu, než tím, co dělá teď, vole. Kámo, že se nestydí ten kluk, ty vole, tady to, to dělat, no. Ale tak včera se asi nikdo nestydí, obecně, no. Ale to je jen takový můj názor a můžete si říct, že jsem jenom starý hater, vole, ale jako darační piškvorky. Ne, to, to, ne, to bych tady neměl samozřejmě konkurenci, znáte to. Já jste se mě ptali, koho teda včera ještě sleduju, vole, tak občas si pustím i Medoeda, jo, když mě něco zajímá od něj. A to je taky kluk, který vlastně se věnuje jenom určitýmu tématu a pokud nebude zvolat točit video o Spidermanovi, Spider vole, nebo nějaký podobné věci, tak tě to nic nezajímá, jo. Canka z Olomouce, myslíš Karlose Terminátora ve molu? Ten je z Olomouce, YouTube mu nepovolil jeho reakční videa, ale prosím tě. Když točí reakce na TikTok. A vy? <kly> nevím. Nebaví mě, vole. Ale to jsou lidi, co mě nezaujali tvorbou. Můžu říct, že třeba v reálu by byli v pohodě, ale nezajímají mě vůbec. Máš trošku proseka v sobě. Aha. Kluci z uh, Viděl jsem od nich asi dvě videa. Není to můj styl humoru. Hele, mě, mě ty, mě, mě ty žebráci z čero fakt moc nezajímají, takže... To se mě radši zeptejte ty vole na, na Joy Rogana. Hagisek je z Olomouce, aha. Hele, tak o, možná se tam přestěhoval, ale vím, že býval od někud, no úplně tuplem na východě, jako jo, už, už lízal hranice Slovenska maličko. Někde je Valašský meziříčí nebo takhle, tam byl původně, no, klasicky. Co holky zavří, že má, z kterých pruží hadička? Hele, <coughs> Ohledně holek za mřížem asi vyjádřím, až tady bude 50k followerů. Tak pak dáme nějaký klasický reakční zhodnocení toho, co se dělo a nedělo, jo, takže. Takže tak, ale hele, u nás tady to jde do prdele, jako víš co, máme tam úplně buzeranty, víš co. Co, Petě na Sten? Tak točej si svoje videa, no. A už nejsme v kontaktu a nevím, možná si ani nebudeme, že? Víš co, jo, Sten se našel v těch jeho věcech ohledně, ohledně těch lidských příběhů, vole, smutných. A Peťan je Peťan, no, hraje furt hororovky, přitom, jakoby, Peťan občas umí udělat výborný videa, oni, vlastně, se stanem, že jo, jakoby, skrz tu filmařinu a pak nápady a koncepty, tak mají, mají hodně, jako, dobrý, no. <laughs> Musíte uznat, že kluci z Prahy zní, jakoby, hrávání na porna, jo, no. A tak, hele, oni, oni budou dobrý, ne, vole, oni oni nejsou to ještě ty Naked Bananas, nebo to jsou podobný, ne, ty dělají nějaký podobný koncept videí, ale, ale tak, no. Tohle to tohle já moc neřeším a nesledujte ty koblihy, jakoby. Víš co, mě, mě to jakoby, mě to nic nedá, jako, jo, když se chci pobavit, tak si pustím, já nevím, radši film. A co Fetty Pillow, uh, byl lepší, kámo, jakoby, ne lepší, víš co, jak má teďka ty uh, životní trable, tak se to prolíná i do jeho tvorby a když si předával nějakou energii a teď předává energii, která není moc pozitivní energie, jo. Já chápu, že ne, každý den musí být v highlightu a každý den to sypat, ale já jsem si pustil teďka pár, jakoby, zpozor, jak jsem přišel na stream, jo, a ty vole, to je v prdeli, ten kluk je v vajzlu, víš co, ten musí na sobě ještě hodně zapracovat, aby se, aby se z toho dostal, jo. takže to je průserno. A jaký máš názor na Hagiho? Hele, jako kluk dobrý, z mý osobní zkušenosti před 6 lety, tak, tak, tak ty lidi se moc nemění tak jako dobrý. A co se týká tvorby, je to ještě větší šrot než to, co tehdy. Že když jsi sice reagoval na děti, což je samozřejmě nejčísa sračka, a jsem tam na něco většího. Ale tady tohle jestli se tím chce prezentovat jako dospělý týpek ty vole, jo, takovouhle tvorbou. tak shit, no. A trapný dotaz, co snídáš. Hele, nejčastěji. Teďka, jakoby, teď už jsem v dietě, takže musím říct, že sníhám, snídám vole klasický polotučný tvaroh, reakční, nedávám ještě otučněný. ale když bych, jakoby, když mám čas, což je o víkendu, tak snídám vajíčka a jinak, když jako si dám anti snídaní, tak si dám dva rohlíčky s vanilkovým pudinkem a špičky máčený v čokoládě, jo? normální reakční snídaně, sladká snídaně, no. Když nějaký buzenat řekne, že si dá sladkou snídaní a pak si dá vole vločky s proteinem, eh, vločky žerou poddaný, jako brácho vole rozpuštěnou oves, ty vole ve vodě, jako to, to nechápu, že to někdo snídá vole. Co audioknížky? Ujíždím v práci na os... No, hele, uh, já neuznávám audioknihy, mně to přijde. Já chápu, že někteří lidi nemají čas si sednout ke knížce, ale skrz zpracování informací, pochopení informací, jak z knihy a obecně prostě uh, vcítění cítění se do příběhu, tak čtením já osobně mám mnohem z toho lepší výsledky, než když bych poslouchal audioknížku, že bych se ztrácel v textu a takhle, jo, a myslím si, že bych to nezvládal ani u věcí, co už jsem přečetl. Takže tak, kolik máš nahrát na, na Strongodu? Hele, dle, dle, dle toho, dle, teďka jakoby z uh, týmu, tak tam budu mít, já nevím, třeba 15-20 hodin, ale když to vezmu jako dohromady, co jsem na tom odehrál, tak to bude, hele, 500, 600, 700 hodin, jako ve Strongodu jsem fakt jako střelec, no. Každý čtyři vejce a chleba. Tak jo, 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 na pohodičku. Ale já právě ráno, jak, jak jdu do práce a, a jako chvátám, tak já nestídám vajíčka. Já to nemám moc rád, víš co? Názor na boom smoke SKO. Neznám, neznám, bracho. se mě ptáš na lidi, co ani neznám, víš co. Takže, takže tak. Že se tvorba youtuber mění jak stárnou. Samozřejmě, no, ale uh, jakoby dejme tomu, že já nevím, kolik bylo Hagimu v té době, 18, 19, točil content pro 19 letý, 20 letý lidi. Teď mu je 25, 26 a točí, lidi, protočí content pro 15 letý lidi. To mi nepřijde jako moc progres, rozumíš? Jo, jakoby, hele, já třeba to z tohohle důvodu, a já jsem to říkal, říkal jsem to i na herním streamu, který jste někteří z vás zameškali, tak jsem říkal, že Čeklauda Lauda cením v tom, že dělá politiku z toho důvodu, že díky tomu, že ji dělá, že ty věci sleduje, že věci sleduje jakoby skrz ty politické dění, sleduje ty debaty, tak já nevím, za měsíc, za dva, za tři bude mít dostatečný přehled, i když bude mít třeba schnilý a špatný názory, ale bude mít dostatečný přehled v tom, aby se v té politice orientoval a vzhledem tomu, že prostě když už mu je 36, 37 let nebo kolik mu je, tak nemůže prostě reagovat na 15 děti, tak ano, nějakým způsobem se posouvá a posouvá se směrem k lepšímu a myslím si, že je to mnohem vyzrálejší z toho, co dělá, než když prostě by reagoval na ty sračky, co doposud, rozumíš? Je to nějaký posun a OK, checkout má prostě pofiderní názory z toho, co mám nakoukaný, ale tady to tom si myslím, že učinil správný krok. A ty lidi to sedou a debatují tam s ním o té politice. Takže jako ty vole. Big up Checkoutovi, víš co? Takže tak by to bylo, no. Slaně na do diety, pohoda, hele když dáš, vole, nevím, dva plátky na čtyři vajíčka nebo na pět vajíček, tak úplně klídeček, jako. Akorát pak musíš ty vole omezit, no, nemůžeš si pak už hovězí. Hele, to, to v dietě je to u mě strašné. Já myslím, že jako, jako v naturální dietě je pruser, že si nemůžeš vole udělat dietu na tom, abys žral denně půl kila hovězí, jo. Ty vole, musíš prostě být i na tom méně tučný mase, no. Aspoň teda já jsem to tak dělal. Možná, když by byl pak extrémně striktní jinde a vyřadil bych další potraviny, tak by to asi šlo, že bys třeba po tréninku dal hovězí, ale, ale je to v prdeli, no. A Johane, ale na ten poslední dotaz bych ti rád odpověděl, ale jakoby víš co, víš co, zelený dolary, zelený dolary, no. E, jasný, ale tak hele, u toho stena je to v pohodě, jako já bych to třeba nedokázal tam poslouchat, jo, jo tu osmiletou holku nebo 12 letou holku, co jí dělá dědeček, vole, takhle jako, v mě by se u toho zvedal kufr, vole, nebo bych prostě, No, já bych to nezvládl, to, co dělá on, jo, ale myslím si, že je to krok, který chce dělat a má to svý diváky, myslím si, že to je mnohem, jakoby, lepší, než to, co dělá předtím, je to vyspělejší, víš co. Takže tak, no. A, hele, Johane, na ten dotaz se zeptej, vole, Veroniky, vole, aspoň zjistíme, jestli Veronika je lesba nebo normální, víš co. <laughs> Klasický dotaz, no. Jinak souhlasíte s tím, ne, že že homosexuál, jako, jako, většinou to se tady, to je dotaz, jako, na kluky. Souhlasíte s tím, že homosexuálo jako muži nám nevadí, protože čím víc homosexuál, tím víc žen pro nás a lesby nás sedou, protože nám omezují vlastně jakoby uh, omezují nám to <laughs> výběr, že jo, tím, že vlastně máš, když máš jednu lesbu, tak se přirozeně najde na druhou lesbu, tím pádem o dvě, ženský na opíchání míň a to je docela průserno. Myslím, že si o tom taky točil nějaký video určitě. Na jeho sekundární kanál. <laughs> hele, Johane, neptej se na takovýhle hovna, na to úplně odmítám odpovědět, jo. Zeptej se jako normální vyspělý člověk, a ne jako když ti je 6 let. 6 let, vole, co si rozluštil, rozluštil, vole, tátu v pornáč slepe víš co. Jako, hele, dotazy úplně na hovno, no. to, uh, uh, různé to myslíš ohledně Čeklauda? Jo, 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 tak já, já, to vidím stejně, že jo. Ale ber to tak, že když něco začneš dělat, tak po určitým stráveným čase se v tom začneš jakoby objektivně, objektivně cítit líp a začneš ty lidi víc chápat, jo. Kdybych já měl řešit nějakou politiku, tak bez podstatného researche bych plácal hovna. I já, jakožto třeba relativně inteligentní kluk, co má přehled a rozhled. Ale když bych si udělal pak podstatný research, mluvil bych o faktech, o informacích, co jsem si nastudoval, tak pak v pohodě. A samozřejmě něco jiného je dělat reakci třeba teďka, jak byl rozhovor vlastně Putina s Karlsem, tak čekal na to taky, dělal reakci asi 6 hodinovou, celá střelec. Tak to je v pohodě. Když děláš takhle dlouhou reakci na to, co slyšíš a reaguješ na to, co někdo říká a jaký má myšlenky, tak na to si schopný se vyjádřit. Ale pokud někdo mluví o nějaký problematice v nějakým určitým, já nevím, ať už třeba situaci na Ukrajině, nebo já nevím, celosvětová ekonomika a tohle, a ty nemáš informace o tom, o čem mluví, a říkáš jenom názor, co si myslíš, tak jsi debil, protože nemáš prostě ty informace. A informace jsou dneska velice důležité, ať už se týká obyčejných videí, nebo tady těch velkých problémů politických. A jo, progres ve fitness je samozřejmě nulový klasicky, jo a, a to a tak no. A názor na jadu smazaný YouTube kanál, a to jsme řešili na předchozím streamu, a no, na předchozím, myslím si, že od YouTube je to klasická, klasická prasárna v tomhle tom, no. Myslím, že na, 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 streamu před 14 dny se to řešilo, takže, takže tak. A Veronika není lesba, výborně, vítej do týmu, jsi seš, seš naše holka, takže, takže spolu s Violou jste normální, normální lesby, lesby teda, teda antilesby, což je <laughs> základ. Ty vole, se tady lesby, mám tady hodně lidí docela, no, takže tak. A Bracho Johane, ty fakt píšeš hovna, no. Jako, měl by se stydět, měl by se nad sebou zamýšlet, a, a být trošku větší střelec, no. Minulý týden, týden, jsme řešili podle mě uh, Sibíka, Bejrose, takže to bylo před minulý týden, protože to jsme rozebírali Vidraila a v té době se koketovalo, koketovalo se i s Banem Čeklauda na jeho sekundární kanál, který vlastně dostal za úplnou hloupost, no, takže tak. Nazvat se ve svém videu, že pokryte celkem krok vedle. Jo, tak to se, to se povedlo k Nedlíčkovi, no. A proč ne Adel? Protože odmítám reagovat na retardy. Jednoduchý point. Jako v tomhle tomto. Názor na Mavara. Ty vole, já jsem si kapouštěl video v, dneska právě v práci od Viliká, jo? Kde bylo Mavarovo vyjádření, že se vrátil k těm kořenům tvrdého tréninku. Ne, vůbec neutekl jenom do Tajska před, <laughs> před nějakým, vole, jakoby, uh, takzvaně soudním řízením, že jo, nebo co tam probíhá skrz toho. Já nevím, co tam teďka bylo, on měl problémy s tím napadením a takhle, že jo. Takže, takže tady v, tomhle v tom vole Cháber prostě zmizel do Tajska, tam trénuje a že se vrátil ke kořenům, že už nechce řešit žádný treštolgy, píčoviny a hele, jako by jo, jak jsme to tady, změnil, jsem to na herním streamu, takže to musím zopakovat. Mavary má, má extrémní problémy, je to kluk, který asi Bych si nedokázal představit, že bych mu řekl, ať mi pohlídá ženskou, ale aby něco neudělal. Ne, nechtěl bych s ním být uh, na nějaký akci, kde se pije alkohol, protože by mohl být nebezpečný. Takhle na mě ten kruh působí. Ale když bych měl mavara za kámoše, tak věřím, že bych mu řekl, hele, mám problém tady a tady, potřeboval bych pomoc tady a tady, tak je to ten typ člověka, co za kámoše bojuje uh, úplně naplno. Hele, Hananezi, nedáv, ne, nedávej mu to stišení na 600 sekund, za prvý jsem tě o to nepožádal, takže jsi tady vlastně udělal něco bez mého svolení a za druhý ten debil by s tím přestal, víš co, to, že je to idiot, vole, a ptá se na hovna, je jeho problém, on ze sebe dělá troubu, ty jsi udělal ze sebe tím, že jsi, ho, že jsi ho klasicky utišil, víš co. Marty zajímavý point, asi bych to taky takhle viděl, že jo, ale uh, u profesionálního zápasníka by se nic takového nemělo ani stát, jo, neměl by se stát ani ten bod, že někoho smáneš na ulici, víš co. Takže, takže tak, do Tajska za bobochlapama. Ale třeba je Mavar na skupině Tajsko bez cenzury, že jo, a, a vybral si tam něco novýho, no, a mrknu se, no, takže, že tak. To musíš sledovat, a ne, co se řekne ří, chat. Jo, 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 jo ohledně čekal, no, přesně to je ten průser, no, takže tak. Hele, moderátoři, já vím, že vám tady koblik vadil, ale mě je úplně uprdele, co tady psal. Já si umím poradit s jedním kriplem. Kdybych si neuměl poradit s jedním kriplem v chatu, jakože nemyslím teďka svého moderátora, tak bych vole se na streamování asi vysral. Kdybych se nebyl schopný poradit s jedním frajerem, co má debilní dotazy. Takže tady vole, když si tady ještě někoho někdy vole, utišíte na 600 sekund vole, tak vám přelámu v obě nohy. Já vím, že Soniku teda by to zra nebolelo, ale tohle to kurva nedělejte tady v mým chatu jste chábři, prostě vole, tady si každý může dělat, co chce. Jo, kdyby se tady mohli posílat nahý videa do toho chatu, tak bych to schvaloval. Jo, takže víš co? To se chovejte vole normálně, vole. Takový příkaz jsem nevydal a vy jste teďka vole porušili můj příkaz, takže dostanete góla. Posílejte adresy a tam pošlu svý lidi, dostanete góla. A web do neznám, Don Mavico, jo, takže, takže tak. Ale obohatí, on nedostal banos, on dostal jenom mute na 600 sekund koblížek, víš co. Takže tak. Hele kluci, reakční šachy, můžete psát dotazy a já si tady potřebuju trošku rozcvičit prsty, protože jsem stuhle klasicky. Pes tady mě bude pozorovat, jo, uvidí moji elo hru. Takže, ale myslím si, že jestli dáme příští týden jen takový gaming stream, tak bych dal třeba na, hodine, na hodinečku na hodinečku bych dal normálně šachando, jo, do mé desetiminutovky, pokecali bychom to, ale neslibuju, jo, protože znáte to, nikdy nevíte, co bude. Takže klasický ráční šachy, aby mi tady spadli diváci, protože nikoho nezajímá šachy. Jaký bude čas dát komblokován? Pse nekňourej. Ty jsem přišel ocený dvě vteřiny reakční. No jo, no. Tak. Asi jít ven, klasicky, no. Tak, pojď Mám nějak to? Tam myš mě nějak šuká, vole. Jsem si ji nepoladil, no. To není úplně nejlepší tak z hlediska led, teorie, ale na, na bullet je to docela době. Ale nějakým týpkem z Čech, ty vole, koblížek reakční, no. Tak. A, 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 a. Pum, pum, když začneš zvažovat full time YouTube bráško, asi to je věc, která není úplně na pořadu dne, že jo. Zase se kámeš. Ne, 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 ale já mám, já mám podložku nějakou vošukanou, vole, i mám od zmrzliny, nebo tak něco, víš co. Brácho. A, ah, to jsem pěkně v piči. To není úplně dobrá situace, klasicky. Stream sniper, ne asi. <laughs> já si myslím, že Borec ani neví, co to stream snipování je, vole. Tyba, to jsem neudělal nejlepší. Jo, udělal jsem dobrý tak, ale ne nejlepší. A, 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 jasný, tak. Ty vole. No jo, no, klasicky prohra na... Azoj Rederixu. Když prohraješ, musíš to svajit na myš. Ale u, u bulletu můžeš, víš co. Ale mohl jsem vyhrát na čas, kdybych nedostal klasicky mat, no. To jsou hráční šachy, vole. Z vlastně neuděláš nic, to je minutovka. Lion Dietu. Uh, no, jo, vím, jakoby, jakou Jordan Peterson drží dietu a jeho dcera, že jo. A myslím si, že to je dobrý, protože právě tím, že jsi na hovězí mase, který má i nějaký obsah tuků, takže má i velký sytící efekt oproti kuřecím, tak si myslím, že to může fungovat jak na dietu, tak na to, aby se cítil líp. Ale já osobně jsem spíš fanda toho, abych, abych dával, uh, i zmrz, <laughs> abych dával i zeleninu, jo, já, já jsem jakoby, no prostě si myslím, že zelenina je určitě důležitá v tomhle stom. Pojď sem. A mu dám gola tady. Out of nowhere. Mhm, mm pojď. Pojď. bate chcípák chytrej. Takže tak, no. Uh, jo, je, žerou jenom maso, no, ale tak ono to, ten sítící efekt má samozřejmě. Píči ty vole. Mm.

<laughs> uh, jo, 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 ale já nevím, jestli to způsobila to jídlo, ale, ale podle, mě, podle mě to ono. Uh, mu to stravování pomohlo i té že jo. A tak maso je základ, že jo. si, že maso je důvod toho, proč tady proběhla nějaká evoluce, víš co? Jako lidský druh, že jo. Jo, no. Georgi, máš pravdu. Sedím, že si takovou věc pamatuješ, víš co? Klasicky ty vole můžu rovnou už tohle vzdát, ale uh, v reáčním streamu se nic nevzdává. Jo, to jsem byl taky blunder klasický. Dobrý, on si toho nevšiml, koblížek. Jako blížek. Sem. Hmm, tu máme pár reáčních vteřin vole, který jsme neproměnili, no. Ty vole, docela to jebu, ale zkusíme třetí hru, vole, a bědák nevyhraju klasicky. A co ty máš v plánu, Je ten YouTube, nebo se budeš někam posouvat dál? Hele, YouTube -ko si myslím, že může otevřít cestu k dalším věcem, že jo? Můžeš třeba dělat nejtěžší merch včera. Tak, takže jakoby, hele, uh, vidím to tak, že mi to otevře cestu k nějakým dalším věcem, určitě do budoucna. Ale aktuálně dělám to, co zvládám, to, co umím a to je prostě dělání YouTube, jakoby nějakým způsobem, že jo, točení videí jako reakce a takhle, no. Zubl si, vole, dvě kila, jo. Ale tak to je, to jsem zubl taky, když jsem měl ty vole střevní potíže, brácho. To se nepočítá, vole, víš co. S tím bych moc neflexil. <laughs> ale jo, no, dvě kila jsou dobrý, no. Kolik, na, jaký máš vlastně cíl v té váze? Kolik chceš udělat? Vím, že si, já si teďka přesně nepamatuju, ale vím, že jsme to spolu řešili skrz jako dietu a takhle. Je, že Beran byl bráško na látkách, takže jestli, jestli to, že přijel k vajíčka k masu. <laughs> Víš co? Ale uh, nasypaný člověk dělá, dělá úplně jinou dietu, má jiné možnosti než, než jako naturálně, že jo. Uh, přemýšlel jsem hodně nad tím, jestli se chci vrátit, jo. Ne, nenapsal jsem si takový ten gejský sezam na papír, že bych si dal ano, ne, tohle pro a proti, ale zvažoval jsem to. Hej, já jsem to de facto brácho zvažoval tři, čtyři roky, že jo. A pak najednou se to zlomilo se vším a úplně jsem si řekl, že buď to budu dělat teď, anebo se na to už vykašlu úplně. A vrátil jsem se do toho s nějakým nasazením a jsem spokojený, jsem spokojený z toho, jak to je. Jak no jsme tady probíhali ty příjmy jako ohledně YouTubeka, tak prostě ty vole. I současný YouTube při malých číslech je schopný ti udělat celkem slušný přívídělek, jo. Takže, hele, teďka, kdyby se moje příjmy na YouTube třeba zdvojnásobily, tak je to hustý, víš co myslím. Jakože, jakože bych si řekl, ty korávo dobrý, jen tak vole prachy bokem, prostě, vlastně, který na zemi nenajdeš, jo, za relativně malou snahu, protože já připravím stream, jo, koukám na hodně videí, koukám třeba, hele, já mám na, na vlastně to YouTube Premium ti napíše, kolik hodin sleduješ vlastně YouTube a já sleduju YouTube -ko nějakých 6 hodin mě týdně, což není tak špatný, jo, tak, nebo, 6 hodin jsem to měl teďka, takže dejme tomu, že třeba 8-9 hodin ty vole týdně, abych připravil jakoby stream, tak to, to není tak špatný, víš, co myslím. Jo, a to vlastně sleduju hodně věci, aby byl jako v nějakém obraze, takže je to taková jako součástí práce a do budoucna se to vyplatí, no. Z 96 na 72, takže teďka už máš jako 72, nebo, nebo, nebo máš 94, vole, víš co. Já jsem dal 18 kg, no jo, tady jsme všichni zubili v rámochu, celý chat zubil byl klasicky, no. Jdeme na další partios. Jo, za to jsme mohli vyhrát, že jo. Já jsem ztratil tu reakční rychlost a hlavně dělám tahy, které nejsou úplně dobrý jako pre-moves, víš co čemž je jakoby celý bullet dvopremus, no. Aha aha, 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 klasicky. Ani nechci dělat to jako rošádos. Hmm. A píču, to se zbavil středového pěšce, to nebylo z mé strany úplně moudrý. Hmm, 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 hmm. Tak musím dát frajerovi góla, jo. Teď dá tady střelca. To pro... ne? A. Ah. Hmm, to není moc dobré. To není moc dobrý, no, klasicky, ale jo, musíme to udělat takhle. Ty je vůl. Takže klasický pravidlo Grandmasteru a to je, když máš materiální převahu, tak všechno, vole, vystřílej. Počkej, chtělo by toto. Počkej, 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 počkej. A, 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 a. To by neměl jak zastavit, to by neměl jak zastavit ten mat. Klasicky, takže máme reakční vítězství. No, no, tak hele, máme vítěznou vlnu, jdeme dál. Dal jsem si kebab, ty dvě ale jsem spíš nabral. A jo, z kebabu to je hned, tak to je, vel, to je, velký jídlo. Jo, máš 94, no. Tak to jsi neudělal zase takovou práci od Vánoc, takže seš chcanka, měl bys si na tohleto máknout a, a být jako větší střelec. To já si tím nedatku vybal jsem moderátor u Bejra. Počkej, Bejr potřebuje moderátora. Jakoby, on, na, on, má na streamu moderátora, jo. Já, já jsem nikdy neviděl i o streamy live a neviděl, neviděl jsem, že by, jako viděl, neviděl jsem, neviděl jsem je live a nevšiml jsem si v četu, že by tam někdo s modrým jménem psal, klasicky. Johane, vítej zpátky po deseti minutách, omlouvám se ti za mém moderátory, že zůstal tady ty vole nula chyb, jo, tu se mi dej ty vole reakční, klasicky. Takže tak, jdeme dál. Jak se jmenuje tvůj dogo? Kalo, což znamená údajně cigánsky černá, takže, anebo to znamená, je to nějaký synonymum pro slovo heroin, jo, takže, takže úplně v pohodě. Klasický reakční šachy, to je základní content, ty vole, úplně na pohodu. Aha, tak. si chcanko jako já? Souhlasím. Ale já budu asi pravděpodobně o něco lepší než ty, jako. Nechci flexit. Mhm. Mm Aha. Oh -oh -oh. Ale tady Borec podle mě přišel v střelce. Teď mu ho zablokuju chcankovi. Jop. Tech chcípák, ty vole. Hm. Tech ty vole. A jsem? No, jak to reakčně vyřešit ty vole? Myslím, že jsem to zahrál, vole nejlíp, jak jsem mohl. A to taky není moudré, takhle. To bude brát takhle. A, oh, to nevím. To jsou debil, vole, no. A tak, ne, vždy se zahraje nejlepší možný tak. hm, mm, Kurva. Teďka budeme, vole, klasicky honit čas, vole, jako správná hráční chcanka. No. A ah. tak. Jap. Klasicky jsme ho uhráli na časos, vole. A náš party se měl samozřejmě prohnout. A to je výhoda toho buletu, no. Jako jo, no, moc se nepoučil klasicky po deseti minutech, vole. Petře, on si založil TikTok a dělá už dlouho. Jo, ty mu moderátora na, na TikToku. Aha, hele, tak jako to je v pohodě, no. já nevím, jaký má příjmy vole bed na TikToku, ale myslím si, že tam má možná teďka i z těch streamů daleko víc než, než na tom YouTubeku, no. Takže, takže tak, no. Jako věřím, že tam, že tam prostě jako ta interakce s těma lidma jede a ty lidi to tam posílají, no. Takže jako, já chápu, proč ty lidi jsou někteří z týmu na TikToku. Za prý se tam nemusíš snažit dělat něco kvalitního, můžeš tam sebe dělat jenom šaška a funguje to stejně. No. Jako, zkuste mi říct, jestli někdo na TikToku streamuje a streamuje tam jakoby nějakou pohodu, že tam lidem něco předává. Pochybu, že někdo takový včera je. Jako, to, to, vole, to se možná budu jádat, tam myslím, že takový někdo určitě není. No. Můj pes se jmenuje Nero a jsou nekrol. <laughs> Hele, a, a, ten Nero, vole, to máš po vzoru, po vzoru toho císaře, jo, co se zbláznil, vole, nebo, nebo to máš z nějakého jiného důvodu. Klasický ráční šachy na závěr. A teďka máme streak, no, Out of Nowhere, jo, takže to působí jako, že ty her šachy umím, když to hraju úplně na piču. Jo, jak to ber je jako takový, že pro ten TikTok je dělaný určitě, no. jo. Na piču, ale neuděláš s tím nic. Anketos, jaký máme, nemáme teďka žádnou anketu, si myslím. tehcanka je hmm. to z mé strany úplně best move, ale neuděláš nic. Počkej, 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 počkej. Oh, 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 oh. Jap. No. Hmm. Kurva. Ne, to se piča, ty vole. Ty vasu debil, vole. No. Kurva, to hraju, ty vole. To jsou ty reakční chyby, ale teď to uhraju na, na čas, vole, klasicky. Ty vás jsem cípák, vole. Ty pičo. No ale kluci, hele, tak to by bylo všechno. Podívám se ještě na poslední dotazáky a viděl jsi na. Poloval. Film Napoleon jsem neviděl, je to dobrý brácho, napiš na kolik půdu z ti to udáváš. A prohráváš jako proti Indiano. Ale Indie je aktuálně šachová velmoc, takže prohrát s Indem není vůbec žádná ostuda, jo, takže... Asi ještě pejde na bezdě. A, a takhle. A hraješ to na mody? Nehraju to na mody. Hraju to na sebe, že jo? Protože to je moje zodpovědnost, že moji modi si tady chovají, vole, jak kdyby jsme tady měli nějakou demokracii. Tady neexistuje v mým chatu nějaká, vole, moderátorská demokracie. Jo, tady, vole, je jasný moje velení, jo, takže... Takže tak. A... A to... Že si, jo, já vím, že mají bytost v Egyptosu, no, klasicky, takže tak. Hele, kluci! Můžete si tady ještě pošukat, vole, v chatu, napsat si, co chcete. Já vám děkuji za dnešní účast a... Uvidíme se možná v týdnu u herního streamu, možná u videa, jo, nebudu nic slibovat, znáte to, prostě dělám, dělám absolutně pomalu, ale dobře. A při nejhorším pátek na streamu klasicky a tak dále. Snad se něco stane, snad někdo někomu jako, někoho pobodá, nebo někdo někomu dá góla, aby jsme si na to mohli zareagovat. Takže si mi hezky a zatím čus.